Dnešním hostem u kulatého stolu je kreativní ředitel Warhor Studios, tvůrce legendární mafie a Kingdom Come Deliverance, možný kandidát na prezidenta a také, jak má uvedeno na svém Facebooku a Twitteru, složitý primitiv Dan Vávra. Čau. Ahoj. Ahoj, Dané. <laughs> Než se dostaneme k ten tém tématům, co jsem tady vymenoval, kandidatura na prezidenta a další, tak musíme začít nejaktuálnějším tématem a to je nová mafie. Už je pár dní po vydání, ty si měl možnost jí zahrát, tak jaké jsou tvoje dojmy? My jsme včera měli ten stream, nebo včera, před čeleškem, A no, rozporuplný, no. <laughs> ale, ale, prostě to je... V dnešní době to je jako fascinující, že jako lidi nesnášejí, nejme si to tím, jako, že ty mileniálové nebo něco, že já cokoliv jako řeknu, tak všichni začnou jako plakat, že jsem jako nekolegiální, neprofesionální, ne blá, blá, blá. A mě třeba osobně vždycky jako sralo, když jako vždycky říkají všichni ty PR bullshit, jakože velmi se mi to líbí, výborná práce, s panem režisérem se mi spolupracovalo nejlíp, jak to šlo, a pak za 20 let jako jsou dokumenty making of, a tam jako všichni se měli režiséra zabít, byl celou dobu světovaný, tyho nechodil na natáčení a my jsme si to vlastně točili sami. Jo, nebo jako takové jako věci. Na no a teď jako prostě, já jsem jako 18 let držel basu, a teď jako je po, po, zajímavý sledovat i pro mě vlastně, když někdo vezme moji věc, něco s ní jako udělá, a můžu ještě posuzovat, co dělal v minulosti ten člověk, takže jako podle toho už můžu dopředu usuzovat, jak to asi dopadne, protože jako ne, nevěřím na to, že když člověk udělal pět špatných věcí, že najednou udělá nějakou geniální, jakože to úplně životní zkušenost říká, že to tak nebývá <laughs> většinou. <laughs> takže prostě já bych byl úplně nejradši, kdyby to bylo super a já jsem si to mohl zahrát a bylo to prostě vlastně to samý jako lepší prostě. A ono to vypadá strašně hezky. Hmm. Má to dobrý dubbing, určitě lepší než ten originál. Ale vlastně mě strašně překvapilo, že ta věc, u které jsem vůbec nečekal, to jsem se právě říkal, no a ono to určitě bylo lepší, protože to nová doba, tak prostě spousta jako věcí se jako změnilo, ovládání a něco se jako dneska posunulo někam jinam, než to bylo tenkrát. Já jsem si v obě ty hry, já jsem tu, starou hru jsem jako ty 15 let nehrál. Prostě já nejsem žádný, jako, že bych z nostalgie doma seděl, říkal jsem si, jak jsem dobrý, že to si, dneska si zahraju své veledívo. Jako to vůbec nedělám. No a teď jsem si to jako zahrál a říkal, ty to vlastně není ani po těch letech zase tak hrozný ve zkušenosti. Hmm. No zahrál jsem si to nový a spousta věcí mi tam fakt jako vadilo víc než tom starým. Jako, že jsou fakt podle mě hratelně hůř udělaný. Že, to, že třeba kamera, já, já nemám rád systémy ve hrách, takže to mě prostě vadí, když jako do jistý míry, třeba ve, dvojce, jako ve dvojce třeba cover byl, a prostě jako, že kdybych dneska dělal střílečku, tak si s cover systémem budu dost jako opatrný, nutno říct teda prostě. A jako kamera mě prostě tam vadili, pak jako školácký chyby tam třeba jsou, že prostě člověk zamíří, pustí, přehodí si kameru na pustí to a kamera je pak napravo. Jo, nebo není vidět kurzor, když člověk nemíří, a pokaždý, když jako zamíří, tak ten kurzor se mu dá trošku někam jinam. Jako, že, že, se nedá hmm, se prostě naslepo zamířit. No když prostě jsem v kavru, tak je to cover shooter, vole, A nejde tam střílec z kavru. Já se vždycky postavím a všichni okamžitě zabijou. Za věci prostě, nebo ma, uloží se mi safe, kde, kde nikdo kolem mě není, nahraje se mi safe a jsou kolem mě borci a zabijou mě. Prostě jako se tam objevili nějaký důvodu. Nebo prostě uloží se mi safe ve chvíli, kdy je potom nějaký minutový dialog. Takže, a, já, a pak je střílečka, takže mě v hmm. zabijou a, a 50krát poslouchám jako minutový dialog. A prostě a jako opravdu ty cvičky jsou docela těžké, hmm. takže prostě to a říkám, to, to je bude školácká chyba dělat savey před předtím, než někdo něco řekne. To se vždycky dělá potom, pro, právě proto, aby to nemuseli lidi poslouchat. To je prostě úplně jako basic, jako shit, mně přijde. Hmm. Jo, prostě. Takže to mě úplně šokovalo, že tam jsou takovýhle jakoby herní. Vlast... Jako, jestli se mi něco člověk, co bude líb hrát a hraje se to vlastně, podle mě se to nehraje líp. vypadá to, vypadá to líp. Jako samozřejmě spousta jako i ty herecký výkony a všechno to je prostě lepší, protože je prostě rozhodně větší rozpočet a tenkrát jako prostě jsme to flikovali dost jako na koloně, se dá říct, a spousta těch věcí. A, a tak to mě jako překvapilo, no, nemilé. A pak samozřejmě nejhorší pro mě je, když se jako mění ten obsah, že když to jako má člověk nějakou pointu, kterou tím chtěl jako sdělit a u té mafie jsem i fakt jako nějakou měl a přišlo mi, že to lidi docela chápou, a teď někdo, kdo to jako přepisuje, tu pointu zjevně nepochopí a udělá z toho něco jiného. Hmm, hmm. A to jako člověka jako kroutí, protože to je fakt jako nepříjemný. A není to vo ego, ale je to spíš taková srdíčková záležitost. To že prostě jako něco si udělal, nějaké poselství druhé budoucím generacím. Tyhle. Myslíš, že to je ten konec? No, no, a to není jenom konec, to je celé to uchopení toho. Je tam spoustu přepsaných, jako v zásadě se dá říct, jako, jako, jich, jako hlášek, ale to byly prostě jako. Jsi říkal, věty, které no, no a to jsou si jako věty, které scenaristicky měly nějaký význam. Možná pro lidi to je úplně jako bezvýznamná věc, ale prostě, aby jako podvědomě to na ty lidi nějak působí a má to nějaký vliv a prostě najednou zjistí, že to jako je pryč a že teda ty, ty významy těch, to, toho, co, co, to jako mělo být, jako ztrácej. Takže mě v tom primárně třeba záleží, jako já opravdu jsem se o to tenkrát zajímal, proč někdo je gangster a proč jako zabíjí lidi a nevadí mu to hmm. a proč něco. A v týře to jako je. A končí to tím, že jako přátelství je na hovno, jako ta věta a to tam není, <laughs> nevím proč prostě, protože prostě všichni furt jeli takový to prostě rodina, vlá vlá vlá, že prostě jako jo, držíme spolu, nejlepší je, nikoho, jako my se nezradíme nikdy, a to tam přesně teďka na místo to narvali. A celá ta pointa hry je, <laughs> že to jsou kurvy a nakonec se stejně všichni postřílej, že? A teď tam je prostě, jo, rodina drží pohromadě, nikdy nezapomíná. To je pravý opak vlastně toho, co já jsem chtěl sdělit, to. Takže plus ten spoustu takových jako jiných jako věcí, které měly nějaký význam, pro mě minimálně, a, a teď tam jako nejsou. A teď je otázka samozřejmě, teď jsou všichni nadšený, protože vlastně mají jako tu nostalgii a třeba tu starou hru jako dlouho nehráli, takže vlastně zapomněli, jak to vypadá. Takže jsou jako z toho nadšený, jak to hezky vypadá, jak vlastně si to připomenout tu nostalgii. Ale a teď, teď jsem rád no, jestli tohle to jako přebije ten originál a už potom po těchto původních věcech jako pes neštěkne. A nebo jestli jako teda vlastně pak jako vyprchá nějaký hype a najednou zase, zase třeba s lidi hrát ten originál. To jsem jako fakt vlastně vězvědavý. Teď to moc teda nevypadá, vypadá to spíš, že ta, ten, ta, ta stará hra je prostě jako mrtvá, tím mě přijde. A, a mně že, že, i hratelně je to strašná škoda, že ta hra byla ve spoustě věcech úplně jiná než ostatní. A není to o tom, že se to posunulo, to vždycky někdo řekne, dneska už je jiná doba, dneska se musí sejovat všude. To je tenkrát se sejovalo všude, prostě Dnes, úplně stejně jako dneska, jo. Prostě ta hra byla prostě jiná než, než, ty hry. A to platí prostě do teďka. a, spousta těch jako dobrých věcí tam zmizelo ve, ve hratelnosti, které z toho podle mě dělají lep, jako lepší hru a právě tak, takovou jako kultov, kultovku, se dá říct. A spousta si tam jako je místo nich takový úplně v že každá druhá hra taková, takže to vlastně není ničím z pohledu jako je to, to téma je zajímavý, možná ten příběh je zajímavý a je to hezky, to vypadá, ale jako ne, ne, nemá to žádný vlastní jakoby nic, jo, že nic hmm. nového to nepřineslo. Nic, je, nic. revolučního no, jako ten krácová prostě, mafie. Je to prostě third person shooter, jakých je dneska milion, no. My jsme se tady zrovna včera bavili na live streamu, že kdybychom si za pět let měli jako zahrát Mafii, tak jestli bychom hráli právě ten, ten, remake nebo tu originální. A řekli jsme si jasně, že originální, na tom jsme se shodli. No jasně. Ne, jako, měc, ale jako, te, te, jako a teď jako prostě, a teď všichni začnou říkat, že, jo, že bych, jako, že, prostě moje ego a blá, blá. Musí ne, jako mě to zase je oprdele. to, po penízích to, to taky fakt jako není. a, a je jako fakt jde o to, že prostě já jsem si zahrál ten, tu starou hru a já, já třeba jsem ani nedohrál Kingdom kam. Prostě hmm. jako že to není o tom, že já mám někde prostě něco, co prostě tam někde furt jako valím a jsem, jsem s hotové hotový a, honím si na, sám nad sebou jako triko. Prostě vůbec ne. A je to čistě jenom o tom, že teďka to zahrál. Po 15 letech si myslím, že opravdu nestraným pohledem, jakože opra spíš jako velmi kritickým řekl. A mě fakt jako překvapilo, jak je vlastně spousta těch věcí v té hře furt jako dobrých, lepších než někde jinde a bohužel lepších jako v tom remakeu. a podle mě teda. Jako. Což mě fakt jako překvapilo, jsem jako nečekal ani. Je něco v tom příběhu, co ti přišlo naopak dobrý? Třeba ta část, tak, já nevím, se Sárou nebo... Já bych to samozřejmě, jako, kdybych to přepisoval já, tak to přepíšu ještě víc. Jako. To hmm. prostě jasně, že to potřebovalo přepsat jako někdy ty momenty v tom jsou fakt jako bídný, anebo minimálně jsou bídný, protože jsou špatně zahraný, a není tak chybou těch herců, jako chybou mě, co jsem to režíroval, nebo někoho, jo? protože tam jsou nebo i jako stylem, jak jsme to dělali, jo? teď třeba ten Damink je výborný, ale oni to dabovali na obraz, že měli udělanou kacenu, dobře zahranou, hmm. a teď prostě někdo to jako nadaboval na, na, obraz, takže viděl, jak ty herci se tvářejí, co jako prostě viděl kontext té scény, to se to samozřejmě dabuje líp, než když jsme se seděli prostě v buce, tam byl sám Marek Vašut a já jsem mu říkal, jak se má tvářit. Takže to, je, a to, to, fakt bylo jako úplně, jako, co se pak dělá úplně řádově jinak. A, a navíc, a předtím to někdo jiný, jako teda captureval ty pohyby a byl to ještě nějaký prostě ochotník, takže prostě i ty pohyby jsou, že tam vlastně, sedí a nic nedělá. A ty tam něco jako asi mechanicky odříká, no, vlastně to na smrnu capture nebylo, tam třeba něco mechanicky odříkával. Takže jako určitě to je prostě vo, vo level jinde, samozřejmě je to dobře, ale já bych to přepsal zásadně, to, že přidali Sáru, super. To, že jako, ale zase, když jsem se o tom bavili včera, tom streamu, jak se nebudu opakovat, jako v ale zase jako, uh, já jsem o docela dost přemýšlel, jak, jak, jak bych, to jako hmm. udělal. Jo? A já jsem, když jsem se to teďka zahrál, tak jsem zjistil, že ono to není vůbec, že, že, to, že, jsem jako nebyl zase tak blbej, jo? že ona tady z ní udělali jako emancipovanou ženskou vlastně, takovou jako desnou, která vlastně tam jako i jak trošku jako za jak něč, nějaký práva, že jo, že na tohle. Ale tam je prostě potom ten strašný konflikt toho, že ona jako je strašně emancipovaná a správná a pak jako si vezme za manžela masového vraha a ví to. Hmm. A to je jako blbost prostě. Takový lidi podle mě neexistují. Nebo jsou to totální sociopati. Nebo, nebo jako musí být fakt hodně zamilovaný. Jakože já, on má nějaký, před, má, má nějaký nevýhody, ale jinak je skvělý, takže to jako přetrpím, že teda chodí každý obden někoho zabít. Jako. Protože jinak je fakt skvělý prostě. A tohle tam jako nebylo, prostě ona to jako věděla, viděla, měla tu krev na rukách jako jeho a teď prostě ho řekla, že, že si ho vezme. Proč? Jako. Jo? V té jednice to je tak, že ona je jako naivní, že ona prostě říká, no pan Salieri takový hodnej strejda a to ty gangstři dělali zbleky hodný strejdové a vlastně i v té době byli slavní, chodili do televize, kamarádili se s hercema. A vlastně si všichni tak trochu mysleli, že ty, ty vraždy dělá někdo jiný, to dělají ty jiný gangstři. A tenhle ten gangster jako i do pohody, ten už, nebo dřív někoho možná zabíjel, dneska už ne, nebo, a nebo vlastně pomáhá lidem takže, a zabíjí ty špatný lidi. Jo? Takže jako, a to tam jako v té jedničce jako je explicitně řečený. Ozvlášť ta Sára, to, jako, a ta Sára je ještě teda naivně, že si myslí, že žádný lidi nezabíjí. Ale jako říká tam, jo, ty jsi hodný nebo zlý muž a tak nějaký, mm -hmm. jaký, jak jako což je teda dost jako hrozná scéna, ale. Ale prostě jako zazní to tam. ten psychologický profil její je třeba špatně napsaný ty věty, nebo je to blbě zahraný, nebo něco, ale jako logiku to podle mě dává větší. Že, jako to, proč ona je s ním. Ale samozřejmě by se to zasloužilo rozvíst, protože kvůli ní on pak něco dělá a ona tam skoro není, ale to je prostě tím, že já jsem, to byla první, co jsem v životě psal, a druhá věc je, že teda by mě tam žádný psychologický scény, prostě, kde se nestřílí, neprošly ani. Jo? Prostě to, co v té době bylo úplně jako nemyslitelné. A už to, co tam je, je úplně totálně přes čáru na tu dobu. Takže, takže, prostě ano, já bych to i tenkrát, možná jsem měl větší ambice to napsat nějak jinak, ale rozhodně by mi tam nikdo neod, Odmítli dělat kacenu, která nepředchází tomu, že pak je nějaká řezačka. Prostě. Mně to přišlo dobrý, ale nevím, z jaký je to nostalgie, nebo, nebo spíš, že je to opravdu dobrá hra, protože já si myslím, že třeba hlavní silná stránka originální mafie byl ten příběh. A tady mě už to nemohlo překvapit. Já už jsem prostě věděl, jak to dopadne, znal jsem ty postavy a najednou prostě jsem věděl, co bude dál. Ale to je dobrý, já, já, mám... já, si to fakt ani nepamatuju. Hm. Ta... Já třeba ze dvojky nevím jména, posta... já třeba jsem vč... něco říkal teďka, jako jak to, jsem někdo jak to měl dopadnout, a říkám, ty vole, Falcone to byl ten, co to měl všechno jako hmm, na hmm. Asi Falcone? A ty a teď jsem přemýšlel, jak se jmenuje. Pak jsem se předtím, pak jsem šel radši podívat na YouTube, tyjo, jako, jak, to vlastně, jak to vlastně bylo. Já si to prostě vlastně nepamatuju. Já, já si jsi říkal, že jsi to dlouho nehrál, že? No, ne? to... já si nepamatuju ani věci s Kingdom Come už. hmm. To je prostě tolik, tam je toho tolik, že prostě, a já mám fakt blbou paměť, takže jako já jsem úplně, já opravdu jsem nestraný divák, když se pak po ruce se podívám na to, co jsem udělal. Jako když článek, na to, když se teďka podívám na svůj YouTube video, co jsem dělal před měsícem, tak já jsem překvapený, co tam říkám. <laughs> jako opravdu. Jakože, takže si říkám, to jsem řekl pěkně, jako jsem to, A vůbec jako, netuším. Prostě já, já, Teď, když se třeba někdo se, se mnou chce bavit o něčem, co já jsem říkal v tom videu, já jsem to video musím podělat, co jsem tam říkal, já to si nepamatuju. No a jak se ti závodilo fair play? No, Teď v této ty nové verzi. No jako hůř, nebo jako hůř, jako bylo to snaší a byla to podle mě jako menší zábava, bylo to víc taková jako prostě strkačka, no. no hodně klouzalo jak sáňky a vlastně to takový Takový nějaký, no, vlastně bych řekl. Jakože to není ani realistický, je to těžký, ale není to realistický a je to nepředvídatelný, protože to je tak jako nějak jako takový nějaký sáňky. No, že jsem furt jako boural, ale furt jsem vyhrál, stejně jsem vyhrál. Tak jako, hmm. Když jsem si pak zahrál ten originál, který teda chápu, že pro některé lidi je nekousnutelný, protože to je fakt jako docela těžký, tak jako dal jsem to na potřetí a začal jsem mi fakt nervózní, že to nedám a že se na to vykašlu. Ale na jsem to úplně v pohodě a ty dva, ty dva okamžiky předtím byly fakt jako zapamatovatelný. Že, jako, že si, jako, budu pamatovat, jak jsem ten závod jako jel, hmm. což u toho remakeu prostě jsem to tam nějak odšudlal. Jako No, jsem to jako narazil a dobrý, a prostě tam jsem viděl, že jsem jako narazil, že to v prdeli a že to skoro už začí hrát znova, že jo. Já, že ty máš, sorry, na, na YouTube video, kde na svém kanále no. máš video, kde vlastně jedeš ten závod a tam hned v první zatáčce, já jsem čekal, že, ty jsem si to pouštěl, tak jsem čekal, že to bude prostě nějaký úplně jako ukázkový závod a vlastně v první zatáčce to otočíš a všichni ti ujedu a ty no, se tam na trávě. Já jsem to byl poprvý a to jsem to dal úplně excelentně, ale pak jsem ve čtvrtém kole urval přední kolo. <laughs> A což je tak jako a... boží, ve který hře se dá urva kolo, že? Pak jsem to dal po druhý jako hůř a teďka po třetí jsem to trošku zariskoval na začátku, takže to jsem hodil směra a pak už jsem to zase bez chyby, no, jako že, že už hmm. jsem to měl na etí, no. a, v tom originále ty jsi to teda určitě už někde říkal, jak byla ta možnost jet s tou zkratkou a pak zmáčnou, já nevím, F11 a hodil tě to na začátek, mm. což hodně lidí používala, než byl ten patch. <laughs> to bylo schválně tam daný? Hele, nebo F11 to disprojel pak. Když jsi projel touto... Podle mě nulu si měl. Nebo nulu, nebo, na, nebo na něco takový. No, že, se, nulu. že to házelo zpátky na trať. Jo, no. na trať a byl si první. Já jsem tohle to nikdy ani nepoužil, tak já ani vlastně nevím, jak to funguje ve zkušenosti. No to, já jsem, to nejako, já jsem jako, pamatuju, že ten, jsem třeba jako, měsíc... Č, podle mě to bylo, jako rozhodně to nebylo podle mě záměrně, to jako bylo hmm. jako omyl. Hmm. A to, že vlastně šlo... Ono stačí i přes ten trávníček a člověk si to jako zrychlí, že jo? Vlastně no to jo. A tam, když jsi v tu kontrolní obo, 10 se ti objevil, tak si zmáčkal nulu a ono ti to hodilo před cíl vlastně. a ty jsi pak jako jim ujel, že ho půlkoval. No. no a tak to, to, asi nebyl plán. Ne? takže, to, takže ne, to, nebyl žádný jako čít, který tam někdo jako schoval ne, ne. pro ty, co to nebudou moc Tím dát. Myslím si jako... A pak vyšel teda nějaký patch, kde už tohle to nebylo, ta možnost zkratky a byla tam nastavitelná obtížnost. Já jsem si koupil no, originálku, no, no, tenkrát no. měl jsem ty tři CD a neměl jsem to, internet, tak jsem nemohl aby to. Ne, si to házení zpátky na tady jsme tam taky nepřidali, ale nějakým patchi. Ale nevím. <coughs> no, já jsem měl normálně krabicovou verzi a tak předpokládám, že to byla A tam už to bylo. Ty jsi zmiňoval, že jsi měl námět nebo přímo i scénář na Mafii Trojku. Máš ho pořád někde doma a můžeš o tom aspoň něco říct? No, to právě nevím. Mám ho pořád někde doma. A, a, a jako bylo to úplně něco jiného, no, než co udělali. Jako... Třeba, z jaký to bylo doby no, nebo něco? Pokračovalo to v takovém tom trendu, že bylo to ze stejné doby. Teda. Mm -hmm. To vlastně to je jediná věc, kterou si oni nechali z toho, z tý, že tu dobu. A, hmm, Kdo byl třeba hlavní hrdina, nebo jestli nějak navazoval na ten příběh? Bylo to úplně geniální, ty Bylo to tak geniální, až to neprošlo. <laughs> hral jsi tam za policajt, měl jsem tam hrát i za policajta třeba hmm. a vyšetřoval si to sám sebe, jako toho gangstera se vyšetřoval jako policajt. Hmm. A, což je úplně boží, ale nešlo to vyšet a bylo to napsané tak, že se jako, i když si jako vlastně věděl, co se stalo, tak, tak to jako bylo furt stejně, těžký, stejně těžké to jako vyřešit. Takže to bylo fakt jako dobrý. A to bylo jako fakt extrémně mě sere, že se to neudělalo, protože to bylo fakt dobrý. A to, že a... to nemůžeš říct, jsou důvody, že máš nějaký. smlouvy, to jako měl nebo to nějaký někdy? smlouvy, teď už to jako asi neplatí a teď jako je otázka, co je prostě že tak ty NDAčka jsou jako vypršelý, mm. ale fot máš takový, že bys neměl říkat nějaké mm. věci jako, že do konce života, takže prostě tohle to do toho asi nespadá, možná jsem zbytečně opatrný. právník mi říkal, že to do toho nespadá, tak ale, ale jako vlastně nemám chuť se s někým pak handrkovat. Jako. <laughs> takže no. není šance, že bychom to viděli, ne třeba jako hru, ale že bys to vydal jako ten scénář. To si myslím, že vůbec ne. To si myslím, že není šance, protože to, to jako pravděpodobně je jedno, teď jsem teda tady prozradil, že to je, třeba ani nevědí, jak to bylo, tak kdybych to udělal, tak vlastně si to ani třeba. Hmm. ale, ale jako ne, není no, není to moje. Je ještě něco… Jako ne? není to tvoje, jakože na to nemáš práva. No nemohl bych asi teďka hmm. udělat jo, jo. to samý. Hmm. Tohle mě jako strašně zaujalo, jak jsi říkal, že tam můžeš hrát za policajta hmm. a takhle. Je ještě něco, co můžeš prozradit? Her, čas, Ať ne. víme, čeho litovat. <laughs> A ne, My jsme strašně řešili třeba JFK, že jo, jako atentát, mm -hmm. Bylo z této doby prostě to bylo je, je, je. A, a docela jsme to tam A nebylo to jako, že tam někde budeš ale, prezidenta, ale jako ten samotný koncept, že, prostě, že máš dvě hlavní postavy tak v té době bylo podle mě vrcholně originální. Pak jsou do okolností to měly GTA, ne, ne, nedlouho potom. <laughs> jako... Měl to i Vietkong uh... No jako, ale tohle bylo fakt jako takový, že ty dvě hlavní postavy byly vlastně proti sobě, tak jo, jako, to jo. je jako podle mě jako velmi dobře. To je právě přesně to, já jsem to říkal zase, jsem to včera říkal tom týmu. Michal Rybka, on dá udělá radost, který tam taky pracoval, takže ty věci zná, a ten říkal, já si Dana nevážím kvůli za to, co udělal, ale za to, co neudělal. <laughs> Jakože ty věci, co, co, co se měly dělat a ne, nedopadly, hmm. takže byly mnohem lepší, než ty věci, co dopadly, což jako bych tak skoro i možná řekl, že je pravda, no. Kromě a bylo Kingdom to, Kamu. a byl, ten, byl ten scénář kompletně dokončený, nebo to bylo nějak jako rozpracovaný. Dali jsme tam fakt dlouho. To nebylo jako žádný prototyp. Mm -hmm. Jakože, nebo to... nebyl to prototyp scénáře. Já jsem na tom fakt strávil hodně času. No a, a ne já. Jako, ta spolupráce jenom... teda pak skončila, že ty jsi to prezentoval. A odešel, protože prostě to nedopadlo. Tak a ty, ty jsi to prezentoval, oni řekli prostě ne, tak si odešel. A nebo to bylo tak, že uh, se odešel. Jsi odešel když a protože jsem nežil. jako, že jsem jakože. A prostě přeci, ve středu a řekli, to vypadalo, to že tam budu dělat dalších pět let a, a ve čtvrtek už jsem nepřišel. <laughs> to je to pro mě když jako když ti takhle někdo sáhne že jo, na, na tvoje to dítě. Bylo, tak… To, to bylo i jako celkově, jak vůbec k té situaci dospělo. Jako, hmm. že prostě jsem si řekl, že jako opravdu tímhle stylem to nejde dělat. Jako, že, že bych se zbláznil. Už před začátkem jsme tady probírali stream u Agrela. Jak jsi se tam cítil? A neplánuješ třeba kromě YouTube začít i na Twitchi vysílat? <laughs> to peníze se tím dají vydělat slušní. To, tak jako <laughs> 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 Ne, dobrý to bylo. Já jsem trošku jsem se bál, jakože, jako jak to dopadne. Mě tady to... Jakože ta kultura... Uh, aby se o tom tam i bavili, takže to hmm. než ne, bych ho tady teďka pomlouval, Ale jakože to, že prostě někteří lidi fakt jsou schopní koukat každý den čtyři hodiny na to, jak někdo hraje hru, tak mi přijde jako fakt jako trošku ztráta času, teda, jo. Jakože mi to přijde jako trošku ujetý, ale, ale, on to podle mě dělá fakt docela dobře. Je to jako je docela fajn, že to takový chlapík, který přestože má jako fakt vlastně v raném věku obrovské hmm. obrovský peníze, vlastně, tak je v pohodě. Zatím mu z toho jako nehráblo, tak doufám, že mu to vydrží a vypadalo to, že v celku jo, a což jako není vůbec jako snadný, že jako spousta lidí, který jako takováhle jako popularita a, a a s peníze jim prostě jako vlezou do hlavy dost jako nepříjemně, takže takže to, to a jako vlastně to bylo na, jako v pohodě, jakože byl jsem zvědavej, co tam vypotíme, myslel jsem, že tam budeme tak dvě hodiny a byli jsme tam přes hodinu. no tak asi dobrý. Takže ty ho, třeba nesleduješ normálně, když vysíláš. Ne, občas jako, hele, já sleduju takové věci pouze, pokud se chci podívat na nějakou hru, tak potom v tom případě, jakože že mě něco zajímá, tak se podívám, vím, že nějaký lidi to prostě dělají, nějaký už jsem viděl a přišlo mi to dobrý, tak se pak podívám jako na něj, nebo na Mazyho, nebo na někoho, jakože, nebo když jsme vydali hru, tak jsme koukali, co o tom ty YouTube říkají, takže známe tady z toho, že třeba. Ale, ale jako, že bych jako chodil každý den na stream a koukal se, jak někdo 4 hodiny hraje, to jako fakt nedělá. A oni to nedělají ani ty lidi dost často. Oni koukají třeba hodinu, že jako, hmm. jako že za chvíli se koukají, jestli si tu hru mají koupit třeba nebo něco a tak. Ale, ale jako, co mě jako překvapilo v bylo, jak je velký kulturní rozdíl už. Že jako jsem docela všeobecně známý, že bych řekl i ty jeho fanoušci mě samozřejmě znají, on tam o mě furt mluví, furt jako tam je pan Vávra, že jo, tak pan Verich, už tam jedou, jako pan Vávra, pan Vávra, tohle, jako to. A, a, mají tam i jako, že jo, animovaný, uh, me, ty, jak emotikony, emotikon, emotikon, jako se mnou, jako že tam vyrobili a tak, u něj vyloženě. Hmm. Takže jako ne, ne že bych tě, mě tam nikdo neznal, ale překvapivý bylo, jak ty jeho fanoušci z toho byli hotoví, že tam jako přijdu. Přitom jsem člověk, který jako chodí různě, dělá rozhovory. Není to tak, že pět let jsem nepromluvil a teď se někde objevím. Jako běž, zrovna teďka půl roku poslední jsem furt někde. A oni jsou byli hotoví, že jako přijdu k tomu agrarolu zrovna. To mi jako přišlo jako zvláštní docela. Jakože to je úplně jiná skupina lidí, kteří pravděpodobně vůbec nekoukají na ty věci, kam já chodím. Takže jako jim to přišlo jako, že opravdu ty zjevení. Zjev, způsobilo to tak na mě. Jako, že fakt, proto, a taky ta sledovanost tomu odpovídala. Teda. Jako, není to teda dojem, ale to... nechci se to tady nějak honit triko, ale jako přece jenom to tady byl nejsledovanější stream ever. Takže jako, asi, asi, teda to jako <laughs> nějak, nějaký, jako, ně, něco na bude. No. Ale tak to mě jako fakt překvapilo, jak, to, jak jako vlastně ten generační rozdíl, jako jsem jako starý, že vlastně ty, ty, tyhle lidi mě jako vlastně znají spíš jako takového jakého jak, staříčka v dálce a on mezi nás přišel, ty a on má docela joky, ty vole, že, to zná, že jako, on zná youtubery, ty vole, prostě jako, že to byl hotový, to mě jako, přišlo jako docela zvláštní, no. Tak já jsem si taky zrovna dneska třeba říkal, že protože já, když jsem vlastně že ho, někde studoval, byl jsem, ne, už co bylo asi na střední, třeba když jsem hrál mafii, tak uh, už tenkrát, že asi byla, už si byla osobnost, prostě byla, byla se nějaká postava, uh, tak uh, to mi přijde. Že taky jsem si říkal, jako, tak to je on přijde prostě k nám, jako ten člověk, ke kterému já jsem zhlížel, když tenkrát jsem pařil tu jeho mafii, tak... A vy jste ještě tu furt jako o, generaci starší než on, že to jako, jako pravda, že jste, vám, vám, bude 30 a aspoň bude, ne už. Mě bude 30, no. 28. Jsme, no jsme no jsme tak jako to jste tak o pět let. No, pár let, no. O, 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 jako. no. no a když a jsme se zajímavý třeba, a to je úplně ze stejného soudku, ale o někom jiném mm. než o mě teda, tak teďka se udělali v pátek Česká Hra roku ceny, tak byla by se mm. má akce v divadle a to, no a dostal tam cenu Andrea Anastazov, což víte, kdo je, vy? Já nevím. No a, nám no, a někdo... tak to je přesně, to je přesně jo. tak neříkej, kdo to je. No mm -hmm. tak prostě Andrea Anastazov dostal cenu za přínos českých herních scén, mm. prostě jako nej, největší odsedění tady u nás. No a teď jako my všichni tam jako, jo, ty Andrej přišel mezi lidi zase, protože on opravdu nikde dlouho nebyl a on dělá nějaký sexuální seznamky a takovýhle <laughs> věci místo toho, co dělal předtím. A, a teď tam jako přišel a byl jako strašně vtipný a všichni se smáli celý divadlo a pak jsme někde byli jako... Potom jsme se nějak tam bavili a byli tam nějaký mlad, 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 a tam byli vývojáři při, při, při. A byli tam prostě kluci z té hry mladší a říkali, kdo to vlastně je ten Anastasov? A úplně, to nevíš? To je borec, který tady založil vlastně dva herní časáky jako úplně legenda, nejoblíbenější šéf redaktor časopisu Ever, měli úplně uchylné recenze prostě. Dělali úplně neuvěřitelné věci. On třeba to tam zrovna říkal na tom předávání, že, že oni vydali v jednom, ještě v Excalibru snad, udělali fakeovou recenzi na hru, si jako vymysleli hru, poslepovali screenshoty, že to vypadalo úplně fantasticky. Prostě. Dali to na obálku, prostě, jako, že ty vole vychází prostě nejlepší hra, na kterou úplně nejvíc těšíme udělali na to regulární recenzi prostě, tří stránku. nebo něco. So. No a pak, pak lidi stály fronty před krámama, ten den se to mělo vít a poprali se tam a rozbili výlohu v ERC, protože prostě to nebylo a borci jim řekli, že to neexistuje, že si dělají prdel z nich. Jako. A tak oni dělali takovéhle věci, že jo, prostě a, no a nikdo ho nezná dneska. Hmm. jako vy ho neznáte, no. Hmm. Ale tady, my jsme tady měli nedávno Mikuláše Tučka a podle mě třeba spousta mladých lidí nezná už skore nebo level. Spíš hmm. znají, já nevím, Vortex, no, Indiana no, no. a tady ty recenze, prostě že to koukají na YouTube, no. no. Že už prostě ty a to na ten magazín... Mikuláš taky, ale že, že on, už taky jako prostě někdo říkal, že on jako už ho chtěli nahradit, protože je moc starý a tak hmm. říkám, to je jako starý, tak OK, jako je starý, jako není, ale řekněme, že je starší, a, ale tak jako prostě... Uh, furt jede, jakože ty mladí furt na ně koukají, hmm. je v těch pořadech, na který se ty lidi koukají, tak přece jako nevadí, že ti je 40, jako, že něco děláš dobře a všichni na to koukají, tak proč by mělo vadit, kolik je. mě, hmm. mě já, já jsem tohle osobně teda nikdy neřešil, že prostě, jo, na tohle proces se koukat nebudu, ten je o deset let starší než já. Tak u mě přijde fakt jako trošku bizar. A... Tak je to o tom obsahu, no, pokud dělá obsah zajímavý, tak, si, tak, je to úplně jedno, že kolik tomu člověku je. Aspoň tak já to No, nemazím. ale jako přišlo mi, že ne? Jako z těch, z těch indicí, co teďka mm. kolem sebe vidím, tak jako to už jako vlastně jedno není. Já jsem se ptal na ten live streaming, kdyby jsme podklonili se o to, že by si vysílal hraní her, ale nějaký klasický live streaming, teď si rozhodl no. YouTube, láká tě to? Tyhle ty živý přenosy. Ale moc... Moc jako... jako je vlastně... Na jednu stranu je to mnohem pohodlnější, že? protože jako já to videa, co dělám, to mě úplně vždycky drtí, když mě někdo napíše, že to nemám ozdrojovaný. Ty vole. Já to jako čtyři dny zdrojuju, abych jako tam neplácal blbosti. Všechno, hmm. a ještě to zdrojuju ze zdrojů, který nemám rád ale vím, že ty borci, co mě budou kritizovat, ty, jako, když tam dám zdroje, které já jako, považuji za dobrý, tak, tak mě budou hejtovat, tak tam schválně dávám jako BBC, Guardian, ty, ty, jako levičácký weby, který právě ty borci mě nemají rádi. Pak tam dávám screeny, že jo, na obrazovku vytíplí prostě z toho webu, aby se to každý mohl pauznout a přečíst si to, když mě nevěří a prostě pak někdo napíše, že to nám ozdrojovaný. Ale, to zdru, ale že jo, zase já si, já si, to fakt připravím, abych tam nemlel úplný blbosti, což a pak mi stejně někdo říká, že mlel blbosti, ale nikdy mi pak napíšou, který to jsou přesně. A, a teď to tam jako takhle oskládám a jako. Takže to dá fakt hodně práce. To jedno video mi trvá jako, tý, jako, pět dní času třeba jo, to hmm. udělat. To není jako prdel, zásadně to si sednu a žvaním, ale mám jako opravdu napsaný zase scénář a a jedu sice z patra, ale podle bodového scénáře, který tam před sebou vidím a, a je to docela jako... Už mě to přestalo bavit, protože to je moc práce no. <laughs> na to, když ještě jako teda máš jinou práci a to je mnohem důležitější ty jo, a, a, a vydělává ti ty peníze, takže jako... Tak jako, ale kdybych měl dělat live stream, tak to bude strašně snadno, jako... obzlášně budu pak všichni hejtovat, že jsem tam tady co řekl blbě, tady něco jsem se splet a to. Hmm. myslím, že jako, ne to. Ale tak jako jasně, udělat... Tohle, co jsme dělali včera, je vlastně dobrý. To, je, jako, to, to, to je celkou zábava, že jo? Ale jako. Hmm. Že by se tam jako dalo živě interagovat s těma lidma, kteří na tebe koukají. U, u, u a to zrovna úplně jako extra nejde, když tam ten chat lítá. A mě tohle zase a... tak moc jako nebaví ve zkušenosti ani. Jo, prostě... Neděje se mi moc často, že by někdo položil tak zajímavou otázku, že bych kvůli tomu by měl chuť dělat jako live streamy, abych mohl jako interagovat. Jsou lidi, kteří to fakt jako baví, ta zpětná vazba mě to nějak jako vlastně neturuje. Jakože... Podle mě to je dobrý probudování té komunity. My jsme vlastně začali live streamy dělat, protože chceme být s těma našimi jako sledujícíma fanouškama blíž, aby, aby prostě byli součástí toho, vlastně, co tady jako tvoříme. Ale já jsem člověk, že kdybych měl kapelu, tak mě baví nahrávat desky a nebaví mě koncerty. Jo? A většinu borců baví ty koncerty. napak. Hmm. Naopak. A já jsem koncertu, jako já bych byl z koncertu nervózní a tak. Takhle jo, ale na druhou stranu, dělám přednášky, dělám fakt hodně a, a jako docela si myslím, že Zase jako nechci se to honit, ale jako honit triku, ale je to, jako vždycky, když něco jako je, tak mi tam přijde hodně lidí a je to jako dobrý. A líbí se jim to většinou. A, a, takže, a vlastně ani nemám moc už teďka trému, nebo jako, že prostě jako jsem v zásadě jako většinou, a zase to nechci zakřiknout, dále. Že většinou jako to docela jako si to připravím, dám si s tím nějakou práci, ale pak jako když už tam jsem, tak se jako nějak, nějaký jako prostě psychotrému nebo tak, že mě to bylo nějak nepříjemný to dělat není. Ne, ne, jako jsou lidi, kteří mají fakt extrémní trému, a kvůli tomu to ne, jim to nepříjemný dělat, mě to jako nevadí. A vlastně to jako baví, ale jako třeba koncertivně nebavili. Já ne, nedělám, nesnáším dělat dvakrát stejnou věc třeba, takže mě by to začalo hmm. jako zašlo nudit za chvíli. Když to jako jednou za rok, jednou dvakrát za rok mám nějakou akci a tam něco řeknu, tak je to fajn ale prostě v oběd celou republiku s 50 vystoupením, aby mě asi fakt sralo. No a ty si u Lili v Realtalku docela kritizoval jako tyhle ty dnešní trendy a youtubery. A ty jsi se vlastně youtuberem i stál, že tím, že jsi si vytvořil na YouTube pořád, tak se <laughs> stal tak YouTuber. já jsem kritizoval některý youtubery, že v skutečnosti. Jako kritizoval jsem takový ty fakt jako takový ty šmíry, no, strašný. Prostě jako, že... <laughs> šmíry, co to, co to znamená? No tak jako... A ještě před tím rokem to bylo mnohem horší než teďka, že jo? Kdybyste začali třeba my jsme začali Tak před rokem, rokem a půl no, jsme začínali. No, no. Jakože prostě. Mně přijde fakt jako takový strašný. A ono, co samozřejmě trvá, teď řekneme, že jsme teďka asi v nějaké fázi divokého západu toho internetu, že? že se jako zkouší, co funguje, co nefunguje, a nějak se to vyvrbuje, že tak postupně a hledají se, jak se na čem dá vydělat a tak. Takže spousta lidí něco zkouší, když pak zjistí, že na tom nejsou se s ním uživit, tak to skončí a tak. Takže asi jako, to je furt takový divoký západ, no, ale mě nejvíc jako srali, ale úplně to mě úplně maximálně sralo. Takový ty jako fake tak ty jako opravdu, že okrádali děti v zásadě, že prostě, Unboxing, jo. No, ale ne, ale jako, že prostě i nám někdo nabízel, že prostě jako udělá video, jak něco a celý to je úplně fake, že prostě a že mu za to dáme jenom 200 tisíc a prostě. A já jsem je fakt jako vyfakoval úplně, já to nesnáším, tohle jako, to bylo to jako klamavou reklamu. A je to nelegální, podle asi třech různých zákonů, jako dvou českých a jednoho evropského. Pokud to nepřiznáš. No jasně, a oni to všichni hmm. jako takhle dělali, hmm. že jo? všechno to bylo skrytá reklama prostě a byli úplně v pohodě, protože nikdo to neměl, jako neměli, já jsem měl chuť je udat ještě, hmm. jako, že jakože opravdu mě to tak iritovalo, jak je to podvod, jsem měl fakt je chuť udat, ty, jakože a teď prostě ještě přišlo, že máme všichni jak, že fake followery, a že prostě to, a že to je vlastně, a ještě navíc je to strašná šmíra, jo. že prostě i kdybych tam teda jako s tím souhlasil, že tady jim dám nějaký prachy a oni tam budou propagovat, tak prostě ty jejich jako diváci, to byli prostě pětiletí děti, co mají rádi prdící humor, jo, nebo něco. Takže ty by si fakt jako nemají jako dva litry, aby si ode mě něco koupili ani ve skutečnosti. Takže jsem říkal, to prostě vůbec mě nezajímá takovýhle jako, jako biznis. No. Oni jako, že na tom rejžou, že jim prodají pak trička nebo, nebo prostě product placement na Coca-Colu, že dělají prostě nebo něco. Tak zase jako, asi ty děti mají ty rodiče, který to pak třeba koupí, že no, ale... Jako jo, ale prostě fakt mi to přišlo jako hrozný. A, a, a dneska mi jako zase úplně jebe ze všech těch Instagramových jako... Já hlavně mě, jako na tom frustruje to, že to je úspěšný. Jako, že, že jako, že jsou spousta skvělých věcí, které úplně zkomírají. A pak se všichni koukají na nějakou dementa, který se fotí prostě jako takový to dnes je krásně a, on se ani nefotí, že to, já si jako fakt dělám selfiečka, prostě, ale teď vidíš, že borec jako všechny ty, jakoby, tak jsem byl posnídat, nebo medituji v parku, že tam má jako štáb, ty vole, že jako jde někam a podle mě celý den fotějí dopředu na ten měsíc jako fotky, protože to jsou profi fotky ze zrcadlovky, že prostě on nemá ruku na to, dopředu, takže zjevně ho někdo fotí, fotí ho s kvalitním jako matrošem, a teď jako to se ti jako tak nestane, že jdeš náhodou do parku s fotografem a tam si vyhodíš náhodou selfiečku, jak jsi byl dneska ráno meditovat. Jako, jo. Prostě nebo jak je to skvělý, že něco. A teď jsou ještě všichni do toho píšou ty motivační citáty. Prostě jo, buď sám sebou, prostě snaž se něco ty vole. Bych blil z těch keců, prostě jako hrozných, debilních. Prostě. A teď to jsou lidi úplně zmagořený. Žádný hovno, buď sám, prostě jsou všechno keci, ty vole, prostě. Šance, no. že člověk bude úspěšný, jako ty lidi, co se tam fotí, je prostě nula. Jako pro, 99,9% populace. Nula prostě. Děláš autobilce, ty jo, budeš dál dělat v prostě, i když budeš se tady všechny ty sračky od těch blbců číst. Prostě, prostě vyser, se na ně, se na ně prostě, jako nic ti to nedá, ty lidi keci většinou. Jako, mě to fakt jako irituje. Já vím, že zrovna ty se nebudeš bát říct jméno, tak máš někoho konkrétního, kdo ti vyloženě štve. Ne, a ne. <laughs> nechci ani říkám, a to jsou všichni to dělají, ty, jako vše, všechny top český Instagrameři tohle dělají, nic jiného nedělají, že prostě je to všechno product placement za A. Já prostě nechápu, proč jako milion lidí sleduje člověka, který jeho, jeho, to, co tam ukazuje, je za A všechno fake a za B to je všechno product placement. Co jako máš to, že sleduješ nějakou jako zpěvačku, která tak říká, tady jsem si koupila hodinky a nekoupila se je dostala a tady mám nový telefon a ozajistně oza se mi z něj dobré telefonuje. Prostě a, a pak vidíš, že má iPhone na, na druhý fotce, že jo? Prostě, že ani nevydrží to předstírat týden, prostě, jakože jednu fotku dá s tím telefonem, co jako dostala jako PR a druhý den už tam jako veselé fotí prostě s iPhoneem, prostě. Takže jako jsou úplně jako proč to někdo sleduje, takový lidi. To byly nějaký ty případy, jak pak na Twitteru to bylo ukázané, z jakého telefonu si to postnul. No, no, ještě taky, oh, no, no, druhá věc. Ale, ne, prostě, ne, ale ne. Jako proč to někdo, prostě proč sleduješ takovýhle, a je, je to navíc strašná nuda. Já prostě sleduju lidi, lidi kteří jsou vtipný, nebo nějaký hezký ženský, nebo <laughs> něco, ale prostě to jsou prostě nudný Nezábavní, hloupí lidi, který prostě jako reklamní panáci na který ty korporace takhle věšej ty věci. A to jsou ty nejsledovanější věci na, na, na Instagramu i na YouTube. A ty si jako říkáš, proč? No a tak když je to nejsledovanější, tak to očividně jako baví. Jako já chápu, že třeba tebe ne. Jako, já taky asi nesleduju úplně tolik lidí třeba na Instagramu, jako, jako nějaký průměrný tak baví, jsou v tom taky obrovský Ale... peníze, že, jo? Jako, že si prostě, jako, že do toho investují, do toho, aby oni prostě si reklamu. Já, všechno, co mám kde na všech svých kanálech, tak mám čistě jako bez jakýkoliv výdaje finančního. Prostě mám na YouTube z nuly na 24 tisíc hmm. lidí, teďka mám za tři půl roku jako vlastně bez ničeho. Čistě, jasný, jasný. čistě jako přírodní růst. Vlastně. Prostě, no. No a to by přišla někdy nějaká nabídka na spolupráci, ať už na YouTube, Ne, protože o politice, já jsem z jo, takže jako prostě uh, nepřišla. Jako já si myslím, že jsem pro tady ty borce úplně, a tak navíc, že říkám, takovýhle věci teďka říkám, že jo. <laughs> no a jak by to mělo vypadat uh, v tom uh, vlastně ideálním případě? Je takže bych měl propagovat jenom to, co fakt reálně používám. Takže pokud, se, tady mám mobil tenhle, tak, tak ne, propagovat tak jako, jenom hele, tenhle mobil. Tak já koukám na americký podcasty třeba. Hmm. Nebo jako vůbec jako vlog, vlogy, nebo jako nějaký se streamy, tak, tak jako já nevím. Crowder, Walter with Crowder, tak ten prostě dělá že, ty svý humory a toho prostě sponzoruje Walter. A on prostě řekne, sponzoruje mě Walter, tady mám Walter a Walter je super a vchodí v tričku Walter prostě, ale jako, jako víš to, že ho sponzoruje Walter a já mám rád Walter, že, sponzoruje že mají koule na to sponzorovat někoho jako je Crowder, který je prostě totálně nekorektní že prostě, a vlastně jako je to pro ně obrovský IPR rizik, nebo pro zrovna hmm. pro zbrojovku, ne, protože zbrovka ani nikde jinde inzerovat nemůže v dnešní době už, Prostě vlastně, to, je, to, to je úplně to, ani nemůžeme učit v bance dneska už, zbrojovky. Takže, takže jako prostě, to je jako sympatický, spousta, spousta, lidí zase má dneska, že se říká, že si mluví, mluví a najednou řeknou, jo, a nejlepší polštáře prostě v prostředku toho svého prostě tématu najednou začnou mluvit o polštářích, A, ty, a jako, když jsem to udělal poprvé, říkám, co to je. A pak mě jako došlo, že tohle je jediný způsob pro ně, aby mohl existovat, že? Tak, jako, tak jako to beru. Ale není to tak, že prostě by tam jako začal stream tím, že leží na polštáři a říká, že to jsem se dneska skvěle vyspal, to je fakt nejlepší polštář. Jo, vlastně točíme. Aha, no, tak jo, tak začínáme, jo. jo. Prostě ne. A, teď, teď, a jo, hlavně prostě tady máš postavenou. Já nevím, někdy by někdo dal no, recenzenti zbraní, třeba jo, teďka koukám na jednotýpka a ten prostě, to říká, prostě říká, hele, tady teďka budu recenzovat daleko hled, no pušku, hled ta firma mi ho dala, dali mi 5000 nábojů s tím, abych jako otestoval, jak to, jestli se to prostě nerozbije. Já platí mi tady za inzerci, takže prostě takhle to je. On řekne, kolik od nich dostal, co od nich dostal, prostě a říká, a prostě a tak jako, a věřte mi, nevěřte mi, jestli jsem teda objektivní nebo ne, posuďte sami z té recenze. To beru, že je naprosto fair. Jo, prostě jakože vždycky řekne, teď, teď, tam měl nějakou pistoli, říkal, s touhle firmou nemám nic společného, akorát mi dali tu pistoli a tři tisíce nábojů, abych to otestoval. Moji náboje jsou drahý, takže recenzovat hmm. pistole se docela prodraží, když ti to nedají, jo. Hmm. <laughs> ale, ale, a to mě přijde jako fér, ale prostě, prostě v obklopit se prostě věc má, přestírat, že jsou tvoje a přitom si je všechny dostal zadarmo a teď ještě jako tam vždycky říkáš, no, nápoj, ty, vole, ty vole. <laughs> Jako... Co ty se došlo? Zmínil jsi recenze zbraní, dřív si říkal recenze aut. Se doš i nějaký třeba český tvůrce? No, právě, že není moc co. Občas se kouknu na nějaký lidi u vás. Uh... Teď že koukám na Xavera, mě všichni to říkat, prostě jako, že proto, že ukaz, to je přesně takový to nálepkování, že to, jo, v se jako, jako vidí, ale ne, ne, jako není to, prostě vlastně jako občas tam někdo je, když tam nebyl, tam byl Sopor, nebo Šopor, sopor, jo, Michal Šupor, tak jsme jo. to v autě poslouchali třeba prostě, hmm. ale jako vlastně ten způsob, jako, jakým on to vede, mně přijde takový jako nudnej trošku, takže jako mě to trošku irituje, ale jako prostě, kdo ještě, ta Lily to dělá dobře docela. Hmm. Ale já si hlavně koukám na ty lidi, co tam jsou, že vlastně hmm. mě nezajímá ten, kdo jasne, to dělá, nezajímá jasne. ten, kdo tam je. A tak jako když vím, že se něco dozvím, že ten, kdo to dělá, to nedělá úplně nejhůř na světě, tak, tak se na to kouknu a je mi vlastně jedno, kdo to, kdo to jako dělá. Ale těch lidí, co to dělají, takže jestli tam jsou dobrý lidi, ty strašně málo. A i je vidět, že. A to je přesně to zlatokopectví, podle mě, nebo taky, ne, tak ten, ten divoký západ ještě, že každý zkouší, kdo mu přinese největší sledovanost. Jo? Takže i vy, i všichni mají vždycky takový různý, že je vidět, jak všichni mají ty stejný lidi. Jo? Všude hmm. byl Petr Mára, všude byl Petr Ludvík, všude byl prostě někdo, všude jsem byl já, už teďka prostě. <laughs> protože prostě to jsou takový ty lidi, co jakoby na tom internetu jsou, jsou hodně vidět, tak si je každý zkouší zvát. Ale třeba pak se podívá člověk na Joea Rogana, který se tam zve úplně obskurní lidi. Hmm nebo obskurní, super, jako ono to je super, že tam Neznámý prostě. Ale prostě, prostě vezme si tam borce, jako nějakého konspirátora o pyramidách. A ty se prostě řeší prostě ancient civilizace prostě čtyři hodiny, to a, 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 je to prostě jako, když už nic jiného, tak to nebo jako, zaj, jako zajímavý. Hmm. Taková, taková, pohádka veselá. Prostě, a podle mě důležité je to namixovat, že vlastně tyhle ty známí lidi přitáhnou ty lidi na ten kanál a pak si můžeš pozvat i ty méně známí. Takže nevím, ty jsme tady měli etického hekra, který si myslím, že není tolik známý, nebo jsme měli kluka, co chce být kosmonaut, taky není není tolik známý. A díky tomu, že už je tam nějaká základna, tak se dostane ta pozornost i tenhle lidem, který pak můžou být. A mě trochu jako. Na té staré době mě trochu jako. jako a, to připadá éru, kdy bylo na nově Ačko. Hmm. A jestli si pamatujete to? Pamatuju si. A nebo, a nebo, a nebo, ta, ten, ten ta budka, že, jak tam měl a to, tabu, no a ty, ty věci. To mi přijde ten YouTube, že v této fázi, že se zkoušejí různé věci, a, a tý, a, ale na té české televizi mezi tím ale jeli rozhovory třeba s lidmi jako starýma. Jo? Prostě já teďka mám domluvený, doufám, že se nakonec to uděláme s Bartou, s egyptologem, což ten je teda stejně starý, jak já v zásadě, ale, ale jakože to není týpek, kterýho by si někdo jen tak jako pozval do takového streamu často, jo? nebo mám i domluvený s nějakými opravdu starými historikama, že my jsme 80 a jsou to prostě vlastně legendy v tom tom. A já z toho mám trochu strach se s nimi jako bavit, protože já vlastně tomu nerozumím. A takže to... přijdou k tobě? No jakože, že, bych já třeba přijel za nimi, nebo tak už má asi dva nebo tři lidi, bylo by zajímavé dá dát dohromady, jo, v zkušenosti hmm. třeba, ale fakt jeden je třeba fakt jako extrémně starý a já ještě, že ještě já nemám furt čas, takže to je takový, že se to trochu bojím, ale vlastně přijde mi, že normální člověk by se je nepozval a já vlastně nevím, kolik se na to lidí bude dívat a tak, ale je to, je to dost, na to jsem dost vlastně protože jsem udělal o něčem video, protože mi, že to bude pecka a bylo to prostě nejhorší. Jo, že hmm. co se chytne ve To je jako zajímavé, no, že vlastně něco se může chytit a je to vlastně úplně netušíš jako proč. No. no a nedostali jsme se k tomu, teda, proč si začal dělat ty, ty svoje videa, no, já mu pekel, tvůj pořád. No na přesně YouTube. z tohle důvodu, protože jsem si jako říkal, že že je divný, že to tady stojí za hovno, že tady jako nic není moc jako na co koukat. A teď mě všichni říkali, že na to lidi nechtějí koukat. Že to je pro... Kdyby na to někdo chtěl koukat, tak to jako bude. A mně přijde, že ne, že Češi jsou fakt strašní záprci a neumějí využívat jako příležitost, že to je náš jako nej... esenciální problém téhle země je, že tady lidi nejsou ochotní riskovat a, dělat jakoby nové věci. To třeba Poláci si myslím, jsou mnohem lepší jak my. Hmm. Jako, že, že, my jsme opravdu taky jako my kopírujeme ty trendy. konzervy a kopírujeme trendy. Tady všichni všechno, tady kdokoliv, kdo něco dělá, tak někoho kopíruje. A mají třeba něco a... Plácat, co můžeš vypíchnout, jako takhle super. na, na YouTube, na YouTubeu nevím, ale tak jako, hele, Polsko je teďka jde strašně nahoru. Hmm. Jako prostě, oni byli vždycky, že na nás koukali, že my jsme ty lepší, a teďka ve skutečnosti se pěláš ve Varšavě, jak to tam vypadá, tak tam prostě jedou mrakodrapy nahoru a hmm. spoustu polských firm je to. A i, i vidím ty herní vývojáře, jo, že prostě, se, kterých znám mraky v Polsku. A tam je úplně jiný, jakoby, opravdu úplně jiný mindset. že, já, do Polska fakt jsem teďka jezdil posledních pár let strašně často. Já jsem tam měl, že tam mají velké konference, větší než u nás. A je prostě i vidět, jako je to trošku větší země, ale prostě vidíš, jak je konference dělaná u nás, náma, a já jsem toho aktivní součástí, takže jako říká, nikoho nekritizuju, prostě já jsem součástí problému třeba. A jak to udělají v tom Polsku? To je prostě vo level vejš jako profesionalitou, tím prachama, jak to prostě se jí dokážou zorganizovat, koho tam pozvou. Ty jo, prostě tady, tady, prostě, když, když, když borci v Brně sehnali nějakého velkého zahraničního speakera, tak jsme tady říkali, ty vole, do Prahy přijel, ty vole, John Romero. A prostě v Polsku takhle lidi jsou úplně jako běžně. jakože prostě, je, a protože ty Poláci jsou prostě lepší biznesmeni a tolik se to nebojí. No? Prostě do, jako, jako jdou do toho prostě a a třeba my jsme možná v něčem talentovanější a disciplinovanější, takže když prostě vyrábíme auta nebo něco, je to vlastně to, v Polsku, jsem tady říkal, žádná vlka není třeba, že, ale to prostě vlastně jako složitá technologie, tady prostě jsme schopni sehnat dost jako fakt jako chytrých lidí, kteří to dokážou poskládat hmm. kupy, a potom dost jako disciplinovaných, pečlivých lidí, kteří to vyrobí, takže to nerozpadne v zápětí. Jo? To, no, na to třeba jsou někdy, v jiných zemích jsou větší lajdáci, třeba, neříkám zrovna, že Poláci, ale je to tak, jako že prostě některé země, tam jsou ty lidi strašně jako jsem uh, expresivní nebo jako, prostě vlastně jako divoký, prostě vášní vít, ale, A, zase jim některé věci mají, jako jsou slabší. Že? Tak jako, my jsme v tom dobrý, ale jsme zase v té jako vášní jsme strašně slabí, jo, že neumíme prostě ty věci jako protlačit nebo se natchnout pro něco nového. A prostě i na tom YouTube všichni všechno kopírují, prostě, i, i, prostě všechny české startupy jsou kopírky něčeho na západě. Mně teďka chodí nějaký i nabídky, že se prostě znám nějaký investory, tak mě občas pošlou nějaký nápad a to vždycky uděláme něco, Prostě, co je jako, že jo, dáme jídlo, to je prostě podle mě mm. nějaký kopírka z Ameriky, že jo. co je prostě slevomat, to je no, prostě kopírka z Ameriky. To je prostě všechno jsou kopírky něčeho z Ameriky, je strašně málo jako věcí, co, co, by byly jako, že tady někdo dostal ten nápad, což je jako škoda. A je to prostě, podle mě už jako to není, je se to tak často, že mi přijde, že to není náhoda, že to prostě tak je, že jsme prostě málo inovativní. Takže já já pekel je tvoje takové no denovo okénko. <laughs> Takže všichni mi říkali, že nikdo se nechce koukat hmm. na nějaké prostě seriózní dlouhé streamy nebo videa, kdyby někdo jako se bavil o nějaký vážné věci. Tada, není to pravda. Tak jsem to jako zkusil a hned první video ukázalo, že to prostě není pravda. Hmm. Že prostě kdyby to někdo dělal, já to dělat ze nemůžu jako nějak pravidelně a často, to, to, ale prostě kdyby to někdo dělal, že se to jako vyplatí tak já si to dělám, když jako se mi na, přijde nějaký zajímavý téma, který mě fakt jako baví, že si prostě udělám video, ale, ale jako vlastně se ukázalo, že kdybych to jako dělal profi, tak se tím můžu To hmm. je v pohodě. Jako, to je že... jo, tak já jsem koukal jako 100 000 zhlédnutí, že jo? No, to je, to je jako, mám nejvíc zhlédnutí, než většina lidí, co to dělá prostě tři roky, jo, nebo něco. Hmm. Možná víc než česká televize, když dá něco na YouTube. <laughs> Další to téma je kandidatura na prezidenta. Ty máš i profilovou fotku, kde Daniel Vávra, prezident 2023. Tak je to nadsázka, nebo reálně chceš kandidovat na prezidenta? je to, to A to je přesně zase další jako bizár toho. A zase je to přesně to přizdí tady. Že tady není jediný dobrý kandidát na prezidenta. To není žádná osobnost. Já nevím o nikom, koho bych jako si řekl, že jako bych ho strašně rád volil. Nebo no, to možná... mám další otázku, koho by si ty rád no, no, viděl no, jako toho těch, co dát. se o to teď hlásí nikoho. Jako prostě Ani absolutně... někdo, kdo se nehlásí. <laughs> no a je ale tady prostě nikdo jako, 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 jako fakt není. Jako, no když se mýjdo... v politice vůbec, no. to, je, to je prostě bída, že? to je jako jeden je horší než druhý ve skutečnosti. A když se nikdo neobjeví ani podle tvých představ, vylučuješ tu kandidaturu? A jako, to mi přesně to všichni říkají. No když seš jediný, kdo může, tak musíš. A to už to, to, fakt neříkají, jako lidi říkají. Já říkám, ty vlastně jsi dělal srandu. Jako lidi. To, prostě, to vzniklo tak, že na parlamentních listech neustále přebírají mi Facebookové příspěvky a ještě tam vždycky nějaký příšerný titulek, abych jako, aby, aby, aby to jako to, a teď jako spousta těch jako borců, kteří furt říkají, že já jsem nezdělaný jako extremista a pitomec a já nevím, a furt ohání pitomiama. tak většina z těch týpků jako nechápe, že já to na ty parlamentní listy nepíšu, ani jsem jim neřekl, že to tam můžou dávat, že to přebírají z mého Facebooku a ještě to jako tak různě přepisují, aby to jako bylo co nej, největší clickbait, že? A takže jako to jako bezvadný, když ti někdo píše, že, se jsi debil a on ani nepochopil, co si přečetl vlastně. No a teď a ještě oni k tomu dávali moji fotku, kde jsem byl na chalupě u kamaráda a vyfotil jsem se z prdele u záchoda s AR-15 v kulichu a ve vaťáku. A, a jakože <coughs> zabiju vás. A, no a, teď, a, to jsem jako mám na Facebooku jakože haha fotka, že jo, prostě s nějakým vtipným komentářem to tam určitě bylo. No, no, a, tam to začali dávat jako známý Čech řekl Kalousku ty kreténe. A tu to, to je fotka. Zabiju tě. A teď jako, A teď na Twitteru pak jako říkáš, že já jsem jako nahnědlý extremista, protože si tohle to viděli. A co znamená v překladu jako nahnědlý extremista? No, jako, že jsi fašon, že? Jako, ale prostě jako, je to na základě toho, že já jsem napsal nějaký dlouhý Facebookový příspěvek, ve kterém se vyskytlo, celý byl na naprosto vážně, bylo v něm jedno z slovo, ze kterého udělali titulek, k tomu dali tuhle fotku, teď to celý přepsali, že jo? A teď jako já jsem jim k tomu v životě nedal slovení, jestli něco Facebook jako Facebooková žurnalistika, to znamená, že se přebírají Facebook, já beru jako, že Facebook je něco jako hospoda, že jako to není, když jako chceš napsat něco vážně, tak to bude teda fakt napíšeš dlouhý a dáš si s tím práci, ale jako, že napíšeš někde tři řádky. Oni píšou, že 500 let sucho, ty se vyhodíš kaluži a napíšeš, no to žádný sucho není, tak to je jako haha, -ha, že prostě. To jako, není jako, že analyzuju ty globální změnu klimatu, ty vole, a myslím to vážně a takhle to je a nijak jinak. Prostě to je joke, jako jo. A pak se to někdo udělá příspěvek do novin. A začne ti říkat, že jsi popírač klimatický změny. Prostě a ty říkáš, že ty, říká, ty vám jako jebe, ne? Kdybych jako chtěl řešit klima nějak vážně, tak, o, tak jako o tom udělám video nebo napíšu článek. No prostě ten příspěvek bude mít víc než dvě věty. Ty vole, prostě tohle je prostě jako takový hospodský plácnutí do vody. Prostě. Hmm. No a teď jako to tohle jako dělali, já jsem říkal, ty vole, mě s tím fakt userou s tou fotkou, protože to fakt jako je, to mě fakt jako vlastně poškozuje. tak jsem jednou ráno si udělal, že si udělám teda jako v kvádru fotku se samopalem, abych jim udělal náhradní, aby mohli použít tu lepší. <laughs> tak jsem se jako vyfotil jako James Bond se samopalem, vohol jsem se, učil, jsem se prostě a to. A vypadalo to fakt jako, je, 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 jako měl jsem v a trenky teda, to jsem mohl říct, jo. A, to tam nebylo a, vždy. No, no, a měl jsem <laughs> jako dobrý foták, které mám, tak, tak, jsem to tak jako přesně, samo jsem si to ze stativu, jsem si tam aranžoval prostě asi hodinu. A pak jako pěkná fotka z toho vznikla, jak v ateliéru, na no to jsem to fotil v, v pracovně prostě u uzdi. a, a pak jsem to šoupnul na, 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 Facebook, jakože tady mají parlamentní list, listy fotku, pro místo tam ty hnusný starý. No a někdo říká, hele, jak je na tebou ta bílá zeď tam vzadu, tam, tam to úplně nějaký volební heslo tak jsem říkal, ty jo, tak jo, tak jsem udělal jako volební plagát ze srandy, že jo, hmm. tak jako stojíš tam se samopalem, no, s útočnou puškou, teda, dáš tam heslo, všechno bude, ty a, a, Vávra prezidentem, tak jako, a ještě jsou to že kde byl. Jako určitě seriózní kampaň, no, druhý den, tyjo, to bylo na, na, někde, jako že Vávra kandiduje na prezidenta v nějakým v E15 nebo v něčem takovém, jo. No, aha. No, je to, oficiál, to mělo, oficiálně že na Wikipedii no, v těch hlav, kandidátech. Hlavně, hlavně to a... mělo asi tři tisíce lajků okamžitě, nebo co hmm. si úplně prostě, a ty si říkáš, ty vole, tady ty lidi fakt jsou ale už. Jestli, jestli tohle to stačí k tomu, aby to se vzedmula vlastně docela velká, to bylo úplně na standard, jako to byl můj nejúspěšnější příspěvek ever na jednou. Mm -hmm. A říkám, a teď mě všichni začali psát, ať teda do toho jdu. A já říkám, jste se jako zbáznili ty vole. Já jsem jako tady, já dělám hry, píšu nebo jako vymýšlím věci a poslední věc, co bych chtěl dělat, je jako jít do politiky, že tam budu celý život se, svůj nejproduktivnější věk strávím tím, že se budu scházet s lidmi, který nesnáším a řešit s nimi neřešitelné věci. Prostě jako to je úplně Podívejte se na Schwarzeneggera, Negražu, jak dopad. Deset let byl v politice, nic nezměnil a výsledek je, že, že, že vlastně teďka už po něm pes neštěkne a, a už točí jenom debilní filmy. Jako vlastně, vlastně to... se s ním lidi v Gold Gymu no. na Venice Beach. Jo, že prostě, kdyby těch deset let točil filmy a šel do politiky, když mu je 65, tak by udělal líp, než když to udělal obráceně, v No takže tak, no, to je, ale teď jako ve zkušenosti všichni mi začali říkat, já už mám fakt borce, co mi zaregistroval domény, sám od sebe. Borce, co mi jako říkal, že mi manažera volební kampaně, Borce, co mi říkal, že se že prostě investory do kampaně. prostě to všichni se mi sami ohlásili. Já říkám, já nechci být prezidentem. A oni, no tak to uděláme jenom z prdele, jako takový trolling, jakože že sebereme, ty hlasy, že jo, tu petici, a pak budeš chodit do těch diskuzí, a budeš tam z nich prdel. A já říkám, a co když to vyhrajou? Co když to do vyhrajou, ty vole? Ono to není nereální. Jakože tam je taková bída těch kandidátů, to jsou taky lůzři prostě všechno, bezcharakterní hadry na podlahu prostě. Že prostě, že prostě, si je namazat na chleba není vlastně zase takový velký problém, když někdo jako přijde a bude tam jako dobře trolit. Jako, to, že, já si myslím, ty, jako, že ten, by si, no. ten Franz, že, to má, jako byl, asi... Já, já, si myslím, že třeba pro tebe by nebylo těžký se sbírat těch 50 tisíc podpisů. To si myslím, to, jako, no. že, že, by si zvládnul. A z těch myslím starších si, že by si nikdo nezná. Jako, ale, ale, otázka no. je, a, t, a t, já si nechci foukat, jo, prostě vůbec, jako, já vůbec netuším, jak by to bylo, ale otázka je, co by se prostě stalo, já na to koukám z pohledu člověka, který se jako částečně živí vystupováním. Jo? Jako, že součástí mé hmm. práce je, že mluvím o tom, co dělám. Dělám to prostě 20 let a nějak to jako funguje. Jo? prostě jako když někde vystupuji, tak se to jako lidem v zásadě většinou tuk, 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 jako líbí. Hmm. Takže jako mám jako dokážu se na někoho koukat, i když přesto jak vypadám a přesto jak jako vlastně koktám často a vlastně nejsem žádný jako super speaker. To vůbec jako ne ale nějaká prostě něco někde snad je, že prostě to funguje jako nějakým způsobem, na některý lidi aspoň. A teď se jako koukáš prostě na ty, na ty české politiky, to jsou prostě totální, to je bí, naprostá bída. Jak když byly poslední volby do, do parlamentu, tak tam stálo, já nevím, těch 12 kandidátů nebo kolik tím. a teď 10 z nich říkalo všichni to samé, stáli tam prostě nagelovaný panáci prostě, a říkali všichni to samý. A teď prostě nejhorší bylo, že ani oni nemají ty, oni všichni cílili ještě na jednu cílovku prostě. Že jako vlastně to, co oni říkali, tady funguje na 20% lidí třeba v této zemi. Hmm. A jediný, kdo se odlišoval, byl borec komunista a z SPD. Tyho, to byli jediný dva borci, kteří jako říkali něco jiného než těch deset. Říkali, tak to, to mohli tam být tři lidi, mohli si vybrat, vylosovat zástupce tady těch deset a mohli tam hádat se s tím komunistou. Tyho. To je jako smutný, ne? že se celá ta politika jako jako schrne do toho, že tam je deset lidí a všichni mají stejný názor. To prostě, vlastně, jako já jsem na to koukal, říkám, ty ho, to je prostě vlastně bída. A navíc všichni, jako, musím říct, jako nemám rád Piráty, rozhodně volit jako nebudu, ale musím teda uznat, že Bartoš je nejlepší rétor jako z, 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 těch, drům. lidí, co tam byli. Prostě to je týpek, se na něco zeptáš a on jako smysluplně dokáže odpovědět. Jako, to já mu to nevěřím, <laughs> jo, jako, že to, co říká, ale umí to říct opravdu jako dobře. Jo, jako je to fakt dobrý rétor, co si myslím. A tím to tak jako končí. Těch politických stran. No a teď musíš říct teda, protože už minule tady jeden host upřesňoval jméno svého syna a pak to hned upravil na Wikipedii, tak jestli tě mají odednat nad toho seznamu těch možných kandidátů nebo ne? No, jako Ještě... asi mají, jako, ale teda jsou to horší, je, že na jsou sázky ve fortuně, ty vole. Mě, by se vyplatilo si na sebe vsadit a pak vyhrát, ty jako. No, já jsem si říkal, kdyby tam byly sázky, jestli vůbec budeš kandidovat, tak by si nám tady třeba řekl, jako, že jo, na 100% budu kandidovat. A než bychom to vydali, jak bychom šli. Ale jako nikdy neříkej nikdy, protože ta, ta, ta trolicí varianta, tibole, není úplně jako jako, tím to se z... je lákavý, no, to je jako lákavý, ale, že? ale zase tím zase budeš ubírat hlasy někomu, kdo třeba by byl lepší než jako hmm. to, co, hmm. jako, ale vlastně je to, ale rozhodně to byl joke, jako. tohle je přesně na titulek kandidaturu na prezidenta nevylučuju, přesně tohle to, je... <laughs> my jsme říkali, že heslo budu mít, nechci být váš prezident, jo. <laughs> to bylo moje volební heslo, hmm. A pak jako vlastně vyhraju a řeknu, já nechci být, já to dávám. <laughs> já to, jako, říkám. Nový volby, To je jako dobrý trolling. No. Takže nevidíš žádného. Říkal si z těch kandidátů, že určitě ne, ale nikoho, kdo třeba ještě ani o tom neuvažoval, koho by si Ale tam ještě co nejhorší, byděl. že pak se objeví prostě je Pe Petr Pavel a jenom protože hezky vypadá a moc nemluví, tak je to najednou strašně jako favorit. Nebo jako někdo, kdo připadá v úvahu. Ale jako já tam hodně vojáků a myslím, že většina těch, co znám, ho nebude volit. Jako. To je jedna věc. A druhá věc je, jako, že co on jako reprezentuje. Jo? Kde, kde se jako máš podívat na, na to, jakože, co si jako myslí, co bude dělat. A já, když koukám z toho, co on jako říká, tak už úplně vidím, jak zase vysílá ty vějíčky těm stejným lidem jako těch deset borců v těch eurovolbách. On říká stejný floskule prostě přesně vidět, jako na, že to zase jede na tu stejnou cílovku. Jo? Prostě, že to není jako týpek, který by tady jako někoho sjednocoval. Ten prostě ten vyhraje a pojede prostě tu notu, co prostě jedou ty, ty vlastně. A teď jako jasně někomu se to strašně bude líbit a ty ho budou volit, že prostě jako ten de, Dem demblok nebo jak to, že? tak jako já nejsem úplně, a já, já teda nemám českou politiku jako nikoho vlastně hmm, moc rád, hmm. jo? Prostě to, jako, to není, že bych si jako já vybral ně, někoho. Ale volit chodíš. Chodím, no, vždycky jsem byl svobodný, který nikdy nevyhráli. Takže... <laughs> A v prezidentské volbě byl si volit? Hele, to nebyl, no. A to bylo jako prostě volba menšího zla, takže hmm. tam prostě to ani jako nemá cenu komentovat. <laughs> Když nebudeme říkat ty přímo jednotlivé osobnosti, tak jaký vlastnosti by podle tebe měl mít dobrý prezident? Nebo je třeba z historického hlediska, jako který, kdo si myslí, že byl dobrý prezident, ať už, ať už u nás, nebo třeba i v jiných zemích? Hele, já si myslím, že Masaryk byl dobrý By the way, a to je taková zajímavá věc. To je taková ta klasická odpověď. No jo, hmm. Ale já si to myslím z úplně důvodů než všichni ostatní. On to nebyl žádný tatíček, to, to byl makiavelista jak prase. To je jako, že, nebo minimálně podle těch konspiračních teorií, co já jsem jako čet. To jako, <laughs> Já jsem čet a to přišlo mi, že to je jako dobrý, dobrý zdroje, že to podle mě ani není nějaký tajemství, že on prostě fakt byl jako docela uplatkář že třeba jako když potřeboval protlačit nějaký zákon a věděl, že nějaký předseda agrárníků je ve dluhách, tak mu zaplatil, má mu dal z nějakých jako fondů, mu prostě za svých jako černých fondů, mu zaplatil, zaplatil, mu dluhy a on pak hlasoval, jak mu potřeboval a věci, že dělal. Jako, že byl fakt jako ostrý. Ta, ten imič jako, toho prostě stařečka na obláčku, teď, který dělal všechno správně kon a nemá se nekrást. Je. Myslím, že takhle tam u toho vesla nebyl kvůli tomu, že se těma věcma řídil. – říct. No. – A budeš tohle jako ty konspirační teorie, nebo kde si to četl? – Hele, já jsem četl... To už je docela dlouho, takže já právě nechci tady zase mě někdo tady začne okamžitě napadat, ale já jsem fakt jako četl několik jako článků od proutky. <laughs> ale ne, že... že, že... Otajto, no, jako jak, jak prostě, jak za té první republiky, jak to probíhalo. A co teda určitě je pravda, což co, co, jako, co, teda je, co si pán, že jsem slyšel v českém rozhlase, tak Masaryk, když ho naposledy volili, tak jako zeman je proti němu sportovec v nejlepších letech. Jako. Jako ten borec, byl už tak, oni se nedokázali dohodnout, koho teda nominují, takže zase zase teda jako řekli, že on, je on. Teď to jako strašně zjednodušuju, protože to pamatuju, že fakt mám blbou paměť, ale, ale jako ta pointa je, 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 je správná. No a tak on byl v takovém stavu, že neviděl, neslyšel, neměl žádnou paměť, takže on ani nedokázal přečíst už tu přísahu. A tam dokonce pouštěli záznam toho, jak tomu, jako oni jako to za něj přečetli, pak do něj někdo jako asi šťuchnul a on řekl, to přísahu. <laughs> Jakože to byl fakt, že to hmm. nemohl číst, protože už neviděl. Hmm. Nemohl se to naučit na smaně, protože to prostě nebyl schopný zapamatovat. A už tam prostě jenom něco zahuhlal a pak jako ho odvedli někam. Jakože tohle byl jako Masaryk ve svým posledním a volní, ho pak období? Bylo, období. A Já nevím, on umřel ve funkci, ne, myslím, že to bylo třeba roka, a to teďka nevím, to si tady můžeš někde googlit, tak to zkusím. Mm -hmm. mít, já bych se musel je, připojit Já myslím, že to jako ne, ne, nedosloužil, no, že, že, ale ale že to tak, že ani za té první republiky to nebyla žádná jako sláva tady. Tady se to jako mezi sebou řezalo, že bylo to strašně rozstříštěné a, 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 ty jako žabomyší války tady úplně stejné, jako jsou dneska, nebo možná horší v zkušenosti. To mě by zajímalo, jestli a, si myslíš, že ne, že ty jsi kontroverzní osoba, ale jestli tě veřejnost bere jako kontroverzní, kontroverzní dneska, osobu. tom streamu jsem dneska psali dva velký jako časáky a ve obou napsali jsem kontroverzní. A všechny komentáře byly, nebo jako, bylo spoustu komentářů, co je kurva na vávoru, kontroverzního. Ale jako jasně, že na mě jsou někde, třeba jsem teďka řekl, kurva, tak to je kontroverzní. Neberu to klo, tak, ale, že máš skupinu ale... lidí, které tě má jako hodně ráda a pak skupinu, která tě fakt nemůže vystát. No ale, a to je něco, co já zase mám takovou jako písničku dlouhodobou, že ten strašnej, obří, hrozivý nepoměr mezi tím, co píšou novináři a co si myslej, a píšou to, protože to fakt myslej, a tím, jak to vnímá veřejnost. Jo? Já třeba teďka mám ty videa a mám tam 98% pozitivních hodnocení. A jakože ne, že tam 10 lidí to volajkovalo. Že to tam prostě 5000 lidí volajkuje a má to 98%, to znamená prostě 4900 prostě pozitivních hodnocení a prostě 100 negativních. A já jsem říkal na Facebooku a na Facebooku mi furt lezou nějaký borci, který mi tam už mě nadávají a prostě urážejí mě tam a to. A já jim říkám, hele borci, prosím vás, běžte pod to video. Všichni, co mě nesnášíte, běžte tam a dejte mi dislike. Protože podle toho videa který tady hejtujete, to byl třeba příspěvek tomu videu, tak jako vás je 100 pěti tisíci lidem se to líbilo a vás, co tady řvete, a má většina v, tom, v, tom, v té tom, diskuzi, že jsem jako kretén a jsou to blbosti a tak, tak tam běžte a teda tam dejte ten dislike. Já chci vidět, kolik vás je. No tak přibylo mi 500 lajků a 5 dislikeů. Hmm. Po tady tomu. Takže jako zdá se, že se mnou věť, a, a, to video zase, není to žádný můj fanklub, ty, co na to koukají, protože já mám na Facebooku mnohem méně lidí, než, než se kouká na to na YouTube, takže ty lidi na to koukají, protože jim to YouTube sám nabídne. Jasně, třeba to nabízí podle nějakých preferencí toho člověka tak, ale ohlasy na ty věci jsem měl opravdu odevšat. Jako třeba, když, jsem, když, jsem, dělal to s tím Muny, ten, ten spor můj tam, tak to opravdu má skoro 100, 200 tisíc lidí už. A to opravdu teda obletilo jako to mě psali lidi z jiných univerzit, jako profesoři a tak, a někteří se mě omlouvali, někteří psali, že jsem kretén a tak, ale jakože to opravdu teda viděl skoro každý, mně přijde, kdo, ko, koho by to mohlo zajímat. A zase to má 97% jako pozitivní hodnocení. Hmm. Ale vyšlo o tom tři články a všechny byly <laughs> jsem kretén. A ještě jsem... lhali, ještě lhali, jo, prostě, že úplně ignorovali ty věci, co tam říkám, a dělali ze mě kreténa. A ten poslední ten už to ani neskoušel přes nějaký argumenty a už jenom jakože že mý fanoušci jsou debilové. Takže já jsem debil, protože takovýhle lidi přece normálně člověka nebudou jako mít rádi. Jo, prostě totálně nefér. Jako, já jsem prostě dvě hodiny argumentoval, proč je něco špatně. Výsledek je, že prostě všechny články, které o tom vyšly, nebo skoro, nebo se snažili ty kamarádi, třeba ty osoby, se kterou jsem ve ten spor, nebo nějaký prostě lidi na její straně, ty se snažili mě jako očernit, ale tím, že budou zase ignorovat to, co prostě to. A teď mediální obraz, když si přečteš noviny, je, že já jsem prostě nějaký kontroverzní magor, když se podíváš na to, co si potom teda myslí lidi, co to viděli, tak jako všichni prakticky jsou jako vlastně si myslí, že to je pravdu, jako, že tohle to je pravda, jako, že mám pravdu. A to je prostě smutný. No. Dneska podle mě není opravdu na té konzervativní straně, není prostě jako, to, to, ty, jako není tady ta konzervativní strana, jako mediálně je, prakt, jako neexistuje. A, a ne, a konzervativní strana není Aeronet a parlamentní listy a jako ne, to, to je asi tak všechno. Já se, be, myslím tak, že by to byl nějaký seriózní, jako konzervativní, nebo nějaký pravicový, nebo co noviny, to hmm. jako v zásadě neexistuje. Ty Já jenom jsem chtěl, protože jsem ti trochu předtím ukradl vlastně odpověď na tu otázku s tím prezidentem, tak ty, ty jsi se vlastně ptal na to, jaký by měl být ten prezident. Já jsem pak tam řekl, že od historického hlediska, když jsi říkal Masaryka, tak teď, když se podíváš, jaký vlastnosti by měl mít prezident, ideální kandidát na prezidenta? Ale problém dnešní doby je velký. Já jako mám teorii, proč se děje to, co se děje. Ale to jako, a nemám si myslím jako moc řešení. Jo? Uh, tak problém dnešní doby je, že se staly nějaké věci, to je moje teorie, který ta společnost jako vlastně se měla dobře. By the way, my jsme dělali uh, odskok zase. Jo? Dělali jsme jedna z těch zrušených her, na kterých jsem dělal, byla jako sci-fi hra prostě z roku 2025. My jsme ji dělali někdy v roce 2005, takže za 20 let. Uh, a to bylo se zdálo jako strašně zdálená doba. Že? A teď jsem jako já fakt reálně řešil, co v tom roce 2020 se bude za technologie. Docela jsme se trefovali, teda musím říct, když se to tak, blíží to datum. No a tam moto té hry bylo, uh, myslím, že Steinbeck to řek. Já znám tu anglickou verzi, tak se pokusím nějak jako, tak jako z hlavy tady jako vypotit nějaký ekvivalent češtiny. jako že po, to, nebo jako našel jsem jako z houbu národů dostatek štěstí a bezpečí. Nebo něco v tomhle duchu, to jako, hmm. a myslím, že to napsal Steinbeck. A to je přesně ono. Když se máš dobře, nic tě netrápí, nemusíš riskovat, ne, nezažil si vlastně žádnou jako krizi pořádně, tak jako strašně spohodlníš. A, a vlastně za A. Přestaneš si vážit toho, co máš, víceméně, protože to považuješ za samozřejmost. Přestaneš umět, jako ztratíš schopnost reagovat na ty krize, protože prostě jako, jako vlastně z, z, stloustneš, jako že prostě a to jak jako fyzicky, tak možná prostě jo, prostě najednou nemáš lidi v armádě, protože nikdo nechce přece jako riskovat život, ne, prostě za co přece, jako když tady vlastně nic jako to bys jako tady chtěl položit zilo život za tady tu zemi, no jako jo. Jako kdybych měl vybrat, v který zemi budu na světě žít, tak jako bych si hmm. asi vybral tuhle možná teda v skutečnosti. A jako jestli to je teda ta země, kterou bych si vybral, tak možná jediná na světě, tak jako možná stojí za to za ním v skutečnosti položit život, jako když by jako jiná už nebyla potom, jako kdyby tady ta skončila. Hmm. Že? A, ale prostě dneska se vlastně říká, že no, se obalil život, tak bych se někam bych emigroval. Jako to, to, to jsem se měl rozhovor s, s lidmi a říkám, no hele, když budeme jako všichni jako neochotní pokládat za tu zemi život, tak jako co budeme dělat? No, vlastně se někam jinam. A říkám, no ale ty borci, který, ty jako agresoři, že, když zjistí, že se jim nikdo nebrání, tak jako půjdou dál. Prostě to ne, to, někdo se jim někdy musí postavit, jinak teda zvítězejí. Tam mě jako koukali ty lidi, že jako vlastně takhle daleko ty jejich logika už nesahala, že, jo? Že, že, je to jednou do žene vlastně, tady ta jakoby zbabilost nebo, nebo jako neochota jako nějak se postavit nějakýmu nebezpečí. A další věc je, že prostě pak máš jako v té této době máš tak nějak jako světonázory, že prostě jako si řekneš prostě, že všechno se musí řešit prostě jako humanisticky nebo něco. Na ty nějaký problém, který nejde řešit humanisticky. Máš prostě možnost A, kdy někdo umře, a možnost B, kdy někdo umře. A teď to, to nás jako potkalo ve skutečnosti docela jako, že a několikrát, že jako Brexit, uprchlická krize, teď prostě tady COVID, prostě, a, a takovýhle prostě jako věci, které nemají správný morální řešení. Jako, že chceš někomu pomoct a zároveň víš, že tím, že mu pomůžeš, tak uškodíš někomu jinému. A teď prostě ty lidi jim z toho fakt jako hrabe. Obzvláště těm, který mají ty jako ušlechtilý jako vize, jako, jako, to všechno prostě sluníčkově řešíme, tak oni nemají řešení. Oni nevědí, co s tím, podle mě. Oni jsou úplně, ale kdyby jako přiznali, že to řešení nemají a že prostě vlastně se to musí řešit nějak jako, jako nehezky nebo jako ne, ne, nepříjemně. Jo, že prostě, OK, my musím, opravdu nemůžeme připustit, aby se stalo tohle, protože jestli se to stane, tak za, za rok se stane něco dalšího, což jako bude ještě horší vlastně. A tak oni jako podle mě dělají ta ra a jako Kdyby to nedělali, tak si musí přiznat, že jejich životní filozofie je špatná. A z toho podle mě vychází celý ten problém, jak jsou jako všichni agresivní. Že to je prostě, že nevědí, co s tím, na jednu stranu, ale odmítají si to sami sobě přiznat, protože prostě, kdyby to přiznali, tak jako musí si říct, že posledních 30 let jsem byl debil. A teď jako co s tím? <laughs> jako, tyhle lidi vlastně nejde jako skoro ani přesvědčit. Jo. A teď jako to může být na obou stranách. Jo. Teď jako já ne, ani nebudu, nechci říkat, jako, že za všechno můžou jedný nebo druhý. Hmm. Jo. Prostě to je, to je teďka, vůbec nechci být jako konkrétní. Ale, ale prostě podle mě to je jako neřešitelná situace, protože uh, to je prostě problém, jako tady tyhle ty lidi přesvědčit o, o, tom, jakože že nějak jako, protože oni se ani nechtějí bavit, jako to vidíš, my jsme se tady bavili předtím, než jsme začali točit, že, jo, že prostě jsou lidi, kteří ti řeknou, ty jsi byl tohle, no tak to, ty se s už nekámošim, protože to je prostě špatný člověk. A ty říkáš, no tak ty vole, tak jako, já jsem se s ním jenom bavil. To, že jsem u něj byl, přece neznamená, že schvaluju všechno, co když o tě udělal. Hmm. Jako, já ani nevím, co když o udělal ve zkušenosti. Já nevím, co ty, co, co, ty, ty, ty střelín, co udělal, já se s říká bavím a vlastně tím pádem jsem taky vinej, nebo jako, to super No a, a teď jako jsme v této tý situaci, podle mě, kdyby tady někdo přišel jako takový rozumný, a, a ještě se to jako hrotí, že to, co se mi strašně často děje, takže ty chceš střílet lidi na hranicích, niž takový to jako, že ty řekneš, že si myslíš, že Není úplně dobrý, když se ty hranice nehlídají a hmm. odpověď je, jo takže ty chceš střílet lidi na hranicích a ty jako ne, nechci, jako fakt ne prostě. Ale myslím si, že by se to mělo líp jako kontrolovat a líp vybírat kdo a prostě, teď jako je milion věcí, co se dají dělat a pro ně jediný jako alternativa k tomu nedělat nic je střílet lidi na hranicích. A ty když teda chceš něco dělat, to znamená, že chceš střílet lidi na hranicích, nechceš, je to blbost, že jo, prostě mezi tím milion jako levelů toho, jak to jde prostě odstupňovat, jako že to bude buď to jako teda opravdu zaved, uděláme osnatý dráty a prostě budeme tam i kulometní jízda, nebo naopak prostě teda uděláme slavobrány, budeme všechny vítat a mezi tím jsou jako různé alternativy, jak to udělat jinak. A to prostě dneska nikdo nehledá tu alternativu, že prostě to je, to je jako smutný. A když se tváří, že ji hledá, tak dost často teda ve skutečnosti to je takový nějaký jako trojský kůň, že vlastně se snaží udělat tu extrémní variantu, akorát se tváří, že ne. Jako, což, což jako prostě... Takže kdyby přišel někdo, kdo to myslí vážně a dělá docela rozumné věci a těch témat, které jako nejsou tyhle ty extrémní témata a který jako je potřeba řešit a co ty lidi jako trápí, jako mraky ve skutečnosti, že A vůbec to ani nejsou často tyhle ty, tyhle ty co se nejvíc řeší, že jo? Prostě tady je mraky lidí v exekucích, prostě zdravotnictví je na hovno. Já myslím, že největší problém téhle země ve skutečnosti je jako justice, jako že prostě soudy, to je prostě trága, nejvě, prostě, jako tak, že tady trvá soudní řízení něco. Hm. To je strašně moc věcí, které byste dělat, jako, které jsou jako téma. A, a, a všichni to nějak blbě, nebo prostě to tady nějak zahnívá. A, a nikdo to jako nezvedá a neumí to zvednout. Prostě a třeba to nikoho nezajímá. Ty se často na Facebooku vyjadřuješ k vážným tématům, jako je třeba konflikt v Bělorusku nebo teďka Arménie s Azerbajdžánem. Ale občas tam jsou i takový, jak to říct, osobní popíchnutí, a nemyslím třeba ten býv nebo ta, ten spor s daným přibáním. To mi přijde, že oba berete tak jako s nadsázkou, že to neberete no myslím, nějak jako vážně. to nebereme s ne, nebereš to s nadsázkou? Já to myslím, jako, že to je takový a jako... A jako já, jako fakt ho nemám rád. Jako. To, tak to věřím, že se navzájem nemáte rádi, ale jako, že nejste z toho nějaký, já nevím, špatný, nebo prostě, že to je, že máte no ka každý nevím, jako, jako, jiný názor. A, ale já jsem to, o tom se ani nechci jako zbavit, O tom jako... se taky nechci bavit, ale druhý, co je, tak to byl ten status, kde, abych to přečetl přesně, dostane za recenzi nebo vyzkoušení nějaký produkt, dostane za to zaplaceno 100 000 korun, jsem slyšel od svých zdrojů. Samozřejmě nikde neřekne, že to je zaplacená reklama, čímž porušuje nejen pravidla YouTube, ale asi dva české a jeden evropský zákon. A především je to tedy zcela amor a trapné. Ty tam nikoho nemenuješ, ale spousta lidí do komentářů psala, je to Petr Mára, je to Petr Mára. Ty jsi tam odpověděl jenom s Majvíkem na ten jeden dotaz a pak se tam ptal přímo Petr Mára, jsem to já. A ty si tam jako, že si nechtěl jmenovat a takhle, ale vlastně si to všichni mysleli. Tak můžeš říct, koho si myslel? Nebo na koho to Nemůžu, protože to nejde, jako ten spor nejde vyhrát, bohužel. Já bych to jako řekl, ale prostě ten člověk by mě zažaloval a vyhrál by to, protože mu to nejde dokázat. Prostě já už teďka znám asi tři lidi, co tu smlouvu viděli, jako. Hmm. ale nemají. Takže, to byla to smlouva nebo faktura? No fakturu, no, asi. Takže prostě jako podle mě to se to stalo, protože prostě všem tě, jako vlastně tomu, jako těm lidem jako věřím, ale prostě já nemám v ruce žádný důkaz, proto jsem taky nikoho nemenoval. A to, že, prostě, jako to, že všichni začali si myslet, že je to někdo, Já jsem jako říkal, že to není problém toho někoho, jako, že, je jako napad. Jo? Prostě jako, že si to myslej, že to je on, protože prostě jako ty věci jako dělá tak, že to tak třeba působí na ně. Jo? Prostě já jsem se fakt snažil, já jsem se snažil i vyhnout tomu, že řeknu, co to je za, tu, za produkt. Jo. Jako, zkušenosti, to si neřekl. No, to, jako, že prostě, já jsem se fakt snažil co nejvíc kryptické, protože jako, mě to fakt jako vadí, že se tohle děje a rozhodně se to děje. No, kdyby hmm. tohle nebyla pravda, tak se to prostě děje a mě to jako sere. A teď mě se prostě několik lidí řeklo, že se to stalo zrovna ten, tenkrát, se prostě zrovna nějaký konkrétní případ stal a že oni jako vědí, jak to jako bylo. Tak já jsem, já jsem, a teď jako, už jsem byl taky rozjetý, že to jako napíšu a říkám, ty nemůžu, prostě jako, nemůžu nikoho načer, jako obvinit, jakoby, když nemám jistotu za A, za B jako ani nechci se s ním pak soudit a prohrát to, jako, to jako, samozřejmě taky. Ale prostě vlastně přišlo podstatný, jako vlast... ta pointa toho je, že se to jako děje a, ne, a o to, kdo to je, vlastně ani dost tak jako moc nešlo. Jako, jako, prostě děje se to. bylo to, to takový hodně jako... konkretizovaný, že ať už to bylo jako tím no, produktem. jako mě, mě to bylo. jako docela stalo, že se takhle vyhrotilo a... A to je všechno, no, já se prostě nechci, jako, jako, a teď jako, pak ne jako, prostě zbabělec a prostě, jako to nejde vyhrát. Prostě já pokud nebudu mít tu smlouvu v ruce, hmm. což nemám, a není jako, a i kdyby, ten, i kdyby byl soud, tak ten soud neřekne, Ukažte nám ty faktury. Ne, to je na mě, že? Abych já dokazoval, že ty faktury existují, nebo něco. A je, já, já nemůžu prostě udělat tomu člověku razí doma, prostě, prostě najít tam prostě ty blbost. Že? Takže prostě to je jako nevyhratelný problém, a proto jsem se jako snažil, a to jsem, se jako, jsem jako věděl, že jsem se jako snažil to extrémně vyhnout tomu, aby, aby, aby jako šlo identifikovat, kdo to je, protože jsem tady tyhle věci nechtěl řešit. No a ty se to takhle vyvrbilo, takhle, no tak jako, ale zase. Já nechci říkat ani, kdo to teda není, protože to už jako pak začne hmm. jako ta cesta k někomu, kdo to jako je. Že to vylučovací no, přesně tak. Jako to je prostě na hovno. Pak teda možná se jako objevuje myšlenka, jestli něco takového třeba psát, když nemáš ten konkrétní úkaz. No, Jakože vlastně, pokud teda jsem to pochopil správně, tak, tak ty jsi jako věděl, že nějaký takovýhle problém je. A pak se k tobě dostalo od nějakých jako třetí stran, že jo, prostě, kde někdo řekl, já jsem to viděl a ty jako na základě toho si jako vytvořil status, tak Možná, kdybych já měl třeba ten důkaz, tak to třeba jako napíšu, ale asi ne takový to, jako, no, že nemám, na paní no. povídala. No, no. no. jako, nemám, ale věřím tomu člověku, který ho viděl, že nekecá. Jako, prostě, a není jeden teda. No, jako, hmm. že... no a teď je, teď je právě je. ta otázka, že to ani nemusí být třeba to ten, ten si Petr znova, Mára. teď se to znova rozčourá, ty vole, jako, <laughs> není to Petr Mára, vole, prostě, a je, a, je, to, ty vole, prostě, no, jako, že... No, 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 neptejte se mě na to už prostě. Tak nový, to... titul, není to Petr Máry. <laughs> Vstě... No, my jsme, se ho tak, my jsme se ho na to ale ne, ale do Petra Máry zrovna se, možná, že jsem se jako někdy předtím možná taky jako to prostě, že a on jako a to takhle jo. Já si myslím, že to se dělá, dělá dobře. Mě spíš jako irituje, <laughs> Hmm. že to jako funguje třeba. Jako, že, a já si myslím, že je to chytrý chlap. Jo. Prostě to jako zas, o tom řád. Prostě já jsem třeba, když byla, když byla korona, on měl nějaký video, kde on prostě říkal, jako, jak se s tím... To, a to bylo fakt jako chytrý. Jako, hmm. to, jako, opravdu vlastně jsem říkal, ty vole, jo, s tím se nedá nesouhlasit to má to jako vymyšlený. Prostě jako, a je to do, jako, přistupuje k tomu dobře. Jo, takže prostě to není, jako, že bych ho nějak bytostně nenáviděl a strašně jsem ho řešilo. Prostě jako opravdu cajk, ale... On zase dělá zrovna třeba ty recenze, jakože prostě to nejsou recenze, že prostě něco, jako někdo něco má a řekne, to je ale super a to je vlastně všechno. A prostě, a to jako... Že to neříká ty minusy. a, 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 při, a mě jako trošku přijde, no ale jako vůbec, jako, že vlastně se nedozvíš nic, že to prostě jako, jako, jako leták prostě reklamní. No, jako, takže to. to prostě tak, jako, že ti vlastně přečte z letáčku, co to je to to jako zvládnu sám, že? Mě, to jako fascinuje, že no to jako vlastně zase, proč na to jako lidi koukají? To se můžu podívat na to původní video od Apple a tam to jako bude, že, že ten iPhone je super. <laughs> to prostě jako... No podle mě, tak jako YouTube funguje na té osobnosti hlavně. Takže prostě jim se líbí, jak třeba Petr mluví, jak je to natočený, další věci, ale hlavně prostě to, jak se vyjadřuje no, a tak jako, jako... Když se koukáš na, ale když se jako koukáš na něco, co jsou primárně hodnocení nějakých produktů, tak jako

podstatný na tom je to hodnocení těch produktů. Že jako, že jako proč bych se jako, jako to... rozumíš, jako, kdyby říkal vtipy, tak jako super, no ale jasně. prostě on jako hodnotí věc. Hmm. Ale já se vlastně stejně o té věci musím pak podívat někam jinam. Když bych si ji opravdu chtěl koupit, tak jako vlastně to, co mi řekne, jako, mě nestačí k tomu, co. co, to co to já třeba co na něj nekoukám a myslím si, že to je většina z důvodů, jako, že bych se nějak rozhodoval o koupy, že protože on třeba z telefonů tam má podle mě jenom od Apple, iPhony, že tam nemá žádný Android nebo takhle, takže tam je to prostě jenom, když už si rozhodli, že chceš nový iPhone, tak mě jenom zajímá, co ten nový má. A vlastně už jenom z toho, jako že jasně, my... byla diskovka Apple, tak prostě pak když Petro i Máro, když to v 10 no. minutách ti to jako schrne. OK. Ale jako víš, že z toho uživatelského že já jako fakt jako mě tak podvědomě iritují lidi s Teslama. A ne, protože bych neměl jako, a zase. A to je zase ta dnešní doba. Já si z toho dělám prdel, ale já, kdyby byl dobrý elektromobil, tak si ho hnedka běžím koupit. Mám na něj hmm. peníze a vlastně je to super. Jo, prostě Porč jako... tě neváká, No ale to není dobrý elektromobil. <laughs> Myslíš si, že ne? Ty to má kurva dojezd 200-300 km, ty je to úplně na hovno. Jo, takže jako až prostě by je jako já prostě nechci dojezd. auto, co má dojezd 300 hmm. km. Hmm. Prostě. A, vážíš váží 4 tuny, protože tam má prostě jako dvě tuny baterek, který hořej, ty vole, když se vybouráš, ty vole. Jo, prostě <laughs> jako, jako prostě to auto ani zvenku je krásný, určitě, jako řekněme, že má super vlastnosti, hmm. to, jako, to v celku věřím, že jo, ale prostě jako nedojedeš s ním do Brna zpátky. Jo, cesta do Brna zpátky, když bys teda byl v Německu, tak ti bude trvat dvě hodiny, a tady s tím autem ti bude trvat tři prostě. Protože prostě musíš hmm. tři čtvrtě hodiny stát na nabíječce prostě a to ještě nesmíš přejet ty vole, když přejedeš, to jsi v prdeli a můžeš si volat jo. Prostě, jo a teď jako, a teď máš recenzi od nějakých borců, kteří jako o tom mluví. A teď, jako já, jsem si, a teď jsem jako s toho dělal nějak někde prdel a všichni tam začali nadávat, že prostě je to strašně skvělý a že to jsou keci. Tak já si říkal, OK, tak já si teda o té Tesla něco fakt zjistím. Tak jsem jako dva dny čet o Teslách. A teď jako jsem začal nacházet věci, které v žádný z těch recenzí nikdy nebyly. Jo. Zas najdeš video borce, který teda jel Teslou v Německu 240 km, kam to dá. Tyhle asi 30 kiláků. Protože jedna věc je ta jako spotřeba, jako když jedeš nějak normálně, 130, hmm. a jedna věc je, když jedeš 240, prostě tak to auto se vyběhne hned. Prostě. Hmm. To má obrovskou, jako, a teď ty novější třeba trošku méně. ale pa, a pak jako ze sborci, jako ti vždycky bude s tím ujel 550 km, ale se podíváš na to video, s si ujel 550 km a to ujel takže jako foukal mu vítr dozad, roztáhnul plachtu, <laughs> nadnášel to balónkama bylo ideální teplota prostě a jel celou dobu z kopce. Jo? Prostě ně, jako, hmm, jako, hmm. prostě, a, a, teď prostě se to jako začne všude uvádět, že to jako je vlastně, že to má dojezd 550 km, to ti každý Tesla fan řekne. No a pak najednou zjistíš, že prostě, vždycky se jezdí na okruhách, to vždycky jsou takový, že dělají drag -race, že prostě vyhrajou závod na čtvrt míle, Tesla vždycky vyhraje. A už se pak jako nikdy neukázalo, že to dokáže ta Tesla jenom dvakrát po sobě, protože pak jako se jí baterky a, prostě, a, a nevoděla by domů nebo něco. Nebo, a teď jako ty nový Tesly jsou tam třeba o líp, jo, ten, a, hmm. Ale tohle to platí už několik let, tyhle ty keci se vrnou několik let a prostě takhle to je. A to mě zajímá, když si čtu tu recenzi. Jo. A jsou prostě lidi, prostě Rasto Chvala, hmm. to je bezvadný youtuber, když jsme se bavili o tom, <laughs> tak to je přesně ten typ, který si to auto vezme a fakt když má SUV, tak ho dorasí opravdu v terénu a je vidět, že to umí, že je to dobrý řidič, že jezdil rally prostě a že prostě s tím nesere, že to fakt jako dělá dobře. A taky se podle mě musí hlídat, protože by mu ty auta přestali dávat, kdyby to tam jako, nějak hejtoval. A to je, to největší problém toho automobilového průmyslu. jako, nebo těch automobilových recenzentů, že prostě to auto si jen tak nekoupíš. Ale to, to nejsou jen auta, to je elektronika. Že? jo? si budeš hejtovat tady věci od Sony a najednou už nemáš do, docela velký dodavatele. No. A třeba dělá to Doug DeMure, že? to je docela dobré. jako to. A ten, ten si ty auto půjčuje. Má, má a půjčte mi svý auto. Ale lidi mu půjčují prostě za 50 míčů. Takže jako to jde. Když se chce, jak to jde. Hmm. No, už má to jméno, tak jakože no. mu za ty lidi půjčujou, no, tak to, to Ten je má má jako... tolik peněz z toho, že se je může kupovat. Ale on to taky je. začal tím, že stejně recenzoval, jako je ty auta třeba hmm? starý a hmm? tak, takže vlastně jako to nebylo. Podle mě on nezačínal tím, že by mu půjčovali jako auta. Asi ne, tak jako začne s tou svojí flotilou, že pak to jako nějak postupně rozšiřuje. Nějaký, nějaký, jsem tam nějaký bazar, že jsem mu tam objeví něco zajímavého, tak mu to třeba propůjčili za to, že tam bylo, já na konci logo nebo něco. No, ale... no, no takovýhle věci. Takže to jako jde, no, a nemusíš být prostě prodejná. Jako... A za třeba Petr Mára, si myslím, když jsme se o něm bavili, tak tak tak, <laughs> tak, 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 ten, tak, ten tu zhe, jako tu svoji a řekl, že už by si nekoupil. Jo, tak no, no, on, on to on, to, jo, teďka mě, to mě furt nabízí. Po několika, YouTube, po několika letech. Tež... Si znovu no, tak on tam vlastně říká, že to je to říká, že jo. no tak vidíš. On to říká, že to je jako, že technologicky jako super, prostě, že tam kraviny, že tam můžeš hrát prostě hru fakt jako na tom volantu, že prostě taky ty blbosti, které by reálně jako v autě vůbec nemuseli být, ale z toho zábavního hlediska jako super, technologicky jaký, ale reálně jako auto to stojí fakt zaovno. Ale je to jako bizar, naprosto, přesně ten problém ty dnešní doby, že já si pamatuju, když Tesla fakt začínal, když měl ten Roadster. Hmm. Nevím, kolik měl ten Roadster, ale už to bylo jako víc než 50 km tenkrát. A, my jsme, a to, jsme, to jsme zrovna psali tu Mafii 3. Mafii 3 v kanclu. A, a opravdu, to bylo v kanclu. Hmm. protože jsme, a ty koukali jsme s kámošem, který dělá dělá se mnou ve Warhorsu. ty jsme koukali, že jsme rozjížděli první prototypy těch elektronických cigár. Já jsem úplně elektronický, to mobility a tak. A tak jsme koukali, říkali jsme, ty vole, nějaký týpek udělal ty konečně elektromobil, který vypadá cool a prostě valí to a zároveň to má dojezd víc než prostě do práce a zpátky. A byli jsme s tou úplně hotoví, říkali jsme, ty vole, to byla pecka. A jsem říkal, až budu mít prach, jak si to koupím. To fakt se mi to jako líbilo. A On mezi tím z toho udělal, to nepři... nepři... to tenkrát to byl nějaký předělaný Lotus Elise nebo něco, že si úplně mm. taková samodomo píčovina. Jemu bylo asi 20, ty vole, v té době, že úplně <sík> jako fakt neuvěřitelný, jako kam to dotáh. Mm. Prostě to je neskutečný. Ale, a i ten týpek mně přijde jako, že je docela cool a že vlastně je proti větru a docela teďka hlásí nějaký politicky nekorektní věci, že jo? prostě. Takže jako já ho mám vlastně rád maska, jako, mě... mm. jako vlastně je to docela zajímavý týpek. Ale prostě ty auta jsou furt na hovno. Jako, že on, jako, mají super zrychlení, jsou šerední, ve se mi nelíbí vůbec, jako venku se mi taky nelíbí. Jako prostě a, ale zase mě strašně irituje, jak, že mám prostě ty vole, mám nejdražší auto, co se dá koupit, prostě se A prostě má takový různý jako kraviny, co ta Tesla hmm. má vyřešený. Říkáš, za tyhle prachy, takováhle automobilka, jak kráva, nedokáže udělat dobrou navigaci. Víš, jakože na to, aby se ti sama updateovala po internetu, když to prostě tady Franta v 30 letech dokázal ty vole nakoleně vlastně rozjet hmm. a dělá to líp. To je prostě, jako, takže jasně, kdyby, kdyby Tesla Roadster se dal koupit, já si ho klidně koupím, jo, prostě tu vypadá to jako zajímavý auto a prostě i si myslím, že ta první série bude prostě super časem hodnocená, takže to je vlastně hmm. docela dobrá investice možná. Ale, prostě on nejde koupit, protože prostě maskuje už to slibuje několik let prostě a, prostě kde, kde není z tu nic. Že jo? Navíc už je teda asi před, vyprodaný, takže už teďka jsem si vzpomněl pozdě. Říkal Petr, když přišel k nám na rozhovor, že no, prostě jak to stojí za Tesla, já fakt jako si mám problémy. Třeba teď, když jsem jako parkoval, tak jsem jako restartoval systém. Prostě, jo. Že on říkal, prostě to není auto, jo. to je prostě počítač. <laughs> prostě, jako. A teď to se ti jako normálně auto nestane. Já chci odej, ale u, řega, u se mi to stalo taky. Normálně jsem na podálnici a najednou, bup, zasli cifrníky. auto teda jelo dál. <laughs>

si jsi a, a ty, prostě, ty, ty, ty. ty si říkáš, ty vole, kolik ušetřili, ty to umí každý mobil za litr, kdyby tam dali prostě nějakou totální plečku, ty vole, tak to prostě má lepší výkon než tohleto a oni za to chtějí 60 tisíc za tu věc, že jo prostě. Ty si říkáš, ty, ty jako, co to je, jako, prostě proč a on s těm, to, v tomhle to mi vypaluje rybník samozřejmě, to je úplně neuřilný, ne. ale nadu se na důslednou to, to auto je prostě jako... Nedo, jako prostě, jak nedojdeš do Brna zpátky, jak je to prostě na hovno. Hmm. Jak ty to máš teďka s automa? Vždycky jsi měl Jaguary, teď jsem viděl nějaké fotky na Instagramu Bentley. No mám Jaguary <laughs> <Bentley. laughs> a Bentley. No, a to no, máš jak dlouho to Bentley? To už díl? Teď, teď, jsem si nový koupil. No. Jakože a co to je za model? GTC, ten Continental. Jak jsi s tím spokojený? Lepší než Jaguar? Jak se no, to spí? No dobře, A já jsem v tom a tak třikrát už. A, a, <laughs> a, <laughs> ta, na houby se, se, v tom jezdí dobře. A všechno to má v zemotek, <laughs> a, parko, a, vlastně jako na no, příjezdové cestě. No, jsem byl, byl, jsem s tím u táboráku tuhle. A byl tam nějaký ožralý traktorista, co velmi do, jako, a, trošku to provokovalo. Tak jako říkal, já byl úplně na, na káry. A fakt měl tak tři promilé. A ještě to byl nějaký bodec v exekucích, prostě úplně jako tam měl rozpadlý barák, vedle a říká, já mám z traktoru, ve. A on mi putně. A ty zmizel. A najednou se po poli začalo ozývat hluk traktoru, blížící se k mýmu Bentley. A bodec normálně hodil s tím hodiny, se skočil z takového převisu a nacoval 15 centáků pod mě, bez souvacích světel, i jako úplně pod tmě. <laughs> při světle ohně, který byl asi 30 metrů daleko. 15 centáků od, od nárazníku mě zastavil a pak jako vypadnul z toho to a šel zase chvíli, jo, jíž, To už byl nějaký vtip od Izera. A to kdyby to jako nedal, tak to by mě vyšlo fakt draho, protože ten borec jako ten ne, neměl povinný růčení nice. na tom traktoru. No. Jedno z aktuálních témat, které ty na internetu řešíš, je cenzura, cenzura internetu. No společně se svými kolegama si spoluautor vlastně petice Stop cenzury. No. Stop cenzuře. No. Stop, stop cenzuře. No. Co je cílem té ty petice, když to někdo podepíše? No, řekněme, co je no, první řekni ideální ten ideální cíl a, a, a reálný cíl. Jo? Prostě to jsou jako dvě věci. Prostě Problém je, že si, že a, to, je prostě, když to v kostce řeknu, tak jako opravdu každý zažil to, že, prostě, že se tak různě jako mažou věci, eventuálně to jsme se, čem se bavili, že různí lidi někoho nesnášejí, tak se ho snaží jako nějak jako říct, aby k němu nikdo nechodil, a, nebo ho nějak prostě různě udávají, aby ho někde vyhodili od někoho. Teď už to nabírá takový, takový level, že v Americe se vyhazují lidi za, za názory z práce, včetně jako univerzitních profesorů a tak, tam to fakt jako ostrý už teďka. U nás už takové náznaky jsou taky, už tady taky páre jako na, na, výšce, jako, že, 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 se do některých lidí jako šije, že prostě, a, a zatím se na to jde přes nějaké jako jiné věci, ale a taky to není úplně do pohody. A teď vlastně si to teda docela od, taky od, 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 od odsral, ten, jak se vlastně řekl, že, že, co on řekl, že marxista nebo něco, tak ten to dostal vlastně jako z, levičák, což nebejvá úplně zvykem, tak vlastně to tady dostal přesně taky, že ho chtěli vyhodit, že byly taky hlasy, že ho mají vyhodit, protože prostě levičák a tohle. A, takže vlastně i tohle je součástí toho problému. Není to jenom jako, že my jsme se snažili, aby to bylo co nejvíce jako multisplatformní, multistranový, aby to nebylo, že jako jedna strana na pravo hmm. to dělá proti jedné straně na levo, ale aby jsme získali co největší podporu od všech hmm. možných lidí, aby se jakože, protože v tomhle tom jsem se ochotný spojit vlastně jako s kýmkoliv, i když jinak s ním v ničem nesouhlasím, protože si myslím, že to je fakt velký problém. No a tak ten problém se tohle děje a děje se to. A teď jako druhý problém je, že jako vlastně se strašně jako nemám na slovo globalizace, a globalizace je, že prostě máš jednu korporaci, která dělá po celém světě prostě jednu věc a všichni to používají. To znamená Facebook třeba. A ten Facebook má v obrovskou, naprosto nekontrolovatelnou jako vlastně vliv, moc, řekněme. A už se jako v minulosti ukázalo, a, teď, a zase je to takový problém, že ty, co demokrati objevňují republikány, že to zneužili, a republikáni objevňují demokraty, že to zneužili. A každopádně věci tak, že mi to fakt můžou zneužít. Jako, je to reálná prostě hrozba. Když si prostě Facebook nebo nějaká korporace prostě řekne, že se všem lidem zítra objeví ve vyhledávání, když zadají prostě, já nevím, Topolánek, tak se jim tam objeví Topolánek je nejlepší politik na světě, všichni ho zítra byste ve volbách volit, nebo nějaký pozitivní články, hmm. že by se nějako, vyberou se jenom pozitivní se články o něm a tím se dají ovlivňovat volební výsledky třeba o řádech procent a ono, jak je ta společnost rozdělená dost často 50-50, tak vlastně už to stačí. Uh, plus samozřejmě se dá udělat to, a to, já jsem si říkal, koupil telefon bez Google aplikací, hmm. to je Huawei prostě ten novej, jo, který je zabáno, jako zabánovaný, že nesmí ho Google jako podporovat, že Na to je nepoužitelný. Nebo jako takhle. Když je člověk jako uh, anarchista, který vlastně chce se odstřihnout od, od, toho dění a od všeho, tak je to v pohodě. Jo? Ale je tam několik věcí, které vlastně nemůžeš bez toho Google dělat a opravdu ti jako bráněj v tom, aby se zapojil do společnosti. Jakože... Konkrétně. Vlastně, jako, jako, no, nejde s tím platit. <laughs> Uh, nemáš tam mapy, nemá a teď jako, když tam nemáš mapy, ale to znamená, že nemáš spoustu aplikací, které jsou závislé na mapách od Google. Uh, samozřejmě nemáš tam jako Gmail, to tam jde jako tak jako po straně jako na našroubovat, ale prostě nemáš tam jako všechny tyhle aplikace. A teď jako třeba u Facebooku, že jo, 85% dospělé populace v České republice používá Facebook. Nevím, jak přesně to je třeba s Messengerem, ale WhatsApp a Messenger patří Facebooku. Takže předpokládám, že to bude taky obrovským procento, hmm. jako víc než 50%, že bude prostě komunikace probíhat prostě přes Messenger třeba. A teď si jako představ, že ti zruší účet, protože jsi napsal, že Churchill je super a, oni, a za to se pár lidem jako minimálně na měsíc třeba dostali manána. A teď jako přijdeš o 3000 kontaktů třeba. A teď na ty lidi nemáš jiný kontakty prostě. A teď máš prostě stránku, jsi prostě politik nebo umělec nebo něco prostě tam jako šíříš nějaký si věci, které jsou zase úplně legální, ne, ne nejseš prostě nějaký extremista, který tam něco hejtuje, ale prostě jenom budeš o něčem, co je u nás v Čechách legální říkat, si řek to, co je legální, ale Facebook zrovna má nějaký regule, že prostě to legální, jakože oni to nechtějí, tak tě smažou No a teď jako a samozřejmě na tom Facebooku těm 89% lidí začne se valit do hlavy jenom ten názor, který ten Facebook jako schvaluje. A ten druhý názor může absolutně potlačit, že jo. A to je strašně nebezpečný. Je to fakt hrozně nebezpečný. Jako když se tohle toho chopí nějaký prostě diktátor, tak je to jako v prdeli. A tohle to dělali komunisti, že jo. Prostě jako, že prostě vytlačíš totálně do kotelny, vytlačíš nějakého borce, řekni můžete dělat v kotelně, tak jako co je? No a teď jako samozřejmě ten argument je to soukromá firma. No, ne. za máme tady nějaký zákon o párky hospodářské soutěži, nebo něco, který, jako má, jako operuje s termínem prostě dominantní postavení na trhu. Dominantní postavení na trhu, pokud se neplatí, na 40 a už to ten, jako se považuje u jiných oborů, jako, že je to problém. Jo? Prostě, protože ten takovýhle hráč už může prostě vlastně třeba šikanovat ty ostatní. Jako, prostě, nastaví nějaký dumpingové ceny, začne prostě vyvíjet nátlak na, jejich na, na partnery, prostě, začne prostě začne ovlivňovat ten trh nezdravým způsobem a celý to, jako, ovládne, jako celý to ovládne a potom musí dát, co chce. A to je přesně ta situace, ve které jako u těch, u těch jako sociálních sítí vyhledávačů, a tak se teďka nacházíme. Takže to opravdu je něco, co může ovlivňovat volby, a když někdo řekne, tak si založ vlastní Facebook nebo něco, tak to píš e-mailem. Já třeba vidím, jaký, jaký mají věci dosah. Jo? Že když něco uděláš na YouTube, a když to dáš prostě na nějaký jiný server, je jako je 99,5 a 0,5. prostě, jako ano, fakticky se můžeš vyjadřovat, ale ne, je to úplně k ničemu a je to, jako kdybys byl zavřený ve sklepě a mluvil tam do zdi. Prostě. Takže, takže volba je, Jestli prostě pro nás, a je to samozřejmě jako, je to nějaký jako, je to volba, která samozřejmě z nějakého anarchokapitalistického nebo libertariánského, extrémně libertariánského hlediska, je to jako volba menšího zla, prostě je. Že si musí říct, že se pro je proto důležitější jako demokracie a to, že prostě nemůže někdo ovládat prostě jako společnost, dost jako ještě má cestama. To je podstatný říct, že ty, že prostě to, co ty nesmíš jako vlastně psát, se neustále mění podle aktuální politické situace. Nikde to není explicitně řečený, jakože o tomhle člověku se nesmí prostě mluvit. Ale někde je nějaký seznam, že když to jako napíšeš, tak za to dostaneš ten postih. A ještě se vůči tomu prakticky nejde odvolat. Jo? Prostě ne, ne, nedovoláš se konkrétnímu živýmu člověku, mm. se kterým jsi mohl, jako, já jsem to tak nemyslel, nebo vysvětlíš mu pointu svého vtipu, nebo, nebo to, že prostě jsi dělal z nějaký skupiny legraci, není nenávist, protože ty, k té skupině patříš a jako byla to sebe kritika. Jo? Nebo něco prostě. Jo? prostě to, to není odvolání prakticky. A vlastně často to je i, bych řekl, proti našemu právu, že prostě se třeba retroaktivně něco změní a, a nebo prostě jako vlastně ti bezvarová, ty, ty s ním máš nějakou smlouvu, že prostě jako třeba, ne, ne, někdo jim platí za reklamu, někdo to má prostě, jako, poměrně jako to není jako, že prokazuješ nadnárodní korporaci nějakou službu, že ji používáš jejich jako sociální síť. To prostě oni, ty seš produkt jejich a máš s nimi smlouvu, že oni budou dodržovat nějaké pravidla a oni tě to nenozrušejí. Hmm. A ty když uvíš, který data třeba. A nemů, ani ti neumožně si ty data třeba stáhnout. To je prostě vlastně zruší účet a čau, běž do Takže to jsou prostě vlastně věci, které si myslím, že nejsou pořádku, které se strašně snadno zneužít. A to je pointa té petice. Ta petice teda v této tý části bojuje proti tomu, co dělá Facebook třeba. Proč, když to člověk může podepsat, tak tam máte možnost přes Facebook. Se tam to mi přišlo hrozně vtipný. Hele, ale to je prostě přesně, že jo, a píšem o tom na Facebooku, no, jako prostě, ale protože kdyby jsme o tom psali někde jinde, tak to je totálně jako neto. To je, prostě, jak kdyby mi řekl, tebe vadí D1 do Brna, si vlastní dálnici. No jako jo, za 50 let se mi to možná povede, jo, prostě už bude pozdě, že jo. No, kolem, prostě, no, prostě, jako, jako, se nedá si ale, ale, jako nemáme, jako zrovna tu petici teda nemáme umístěnou na Facebooku. Teda, jako, a píšeme o tom i jinde. Jo? Třeba, třeba, Marian Kechlibar, který je jeden z těch jako, z nás tří, co jsme to jako rozjeli, tak ten na Facebooku není. Ten jako se, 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 se kudešel. A ten si jede teda jako opravdu alternativu, že má svůj blog a tam prostě a e a, a, tam jako, tak se s tím komunikuje. Jako, ten teda je radikální a opravdu ten krok udělal. No. A, jako deto, ale dře to, no. Prostě jako lepší by bylo. A my ve skutečnosti ještě druhá věc je, my, to další strašně častý argument, jako že my jako chceme tlačit soukromí firmy, aby něco museli dělat. My naopak tlačíme, aby to nedělali. <laughs> jo, prostě ve skutečnosti ty státy na ně tlačí a různé jako vlastně organizace na ně tlačejí, aby cenzurovali. My naopak tlačíme na to, aby nemuseli cenzurovat. Takže kdyby hmm. bylo po našem, tak těm firmám se v zkušenosti jako určitě finančně uleví, protože to pro ně bude znamenat mnohem méně práce, než, než to, co teďka musí dělat. Že jo? Tedy o tohle třeba v jejich zájmu. No, jestli... Hele, další argument k tomuhle je, že jedu jak už to mám na IT, protože hádám <laughs> se o tom furt s někým, že? Tak, tak další argument k tomuhle je, že jakoby, uh... To je nějaký nebezpečí pro společnost, když někdo někde prostě tam, že, jako, že vlastně, no a to ti jako, ne, to mě vždycky někdo, to tě jako nevadí, že tam někdo zle píše? Ano, ne, nevadí. Jako prostě pokud píše opravdu něco extrémně přes čáru, tak ho normálně údej policajtům a ty ho hmm. seberou se berou a prostě a jako má problém. Jo? Prostě, to, tak to je, to, ty zákony prostě dneska už jsou jako naprosto nastavený, takže to jako mělo fungovat. Ale pokud někdo tvrdí, že země je placatá, no a co? Jako, no a co? si to tvrdí? Je to jako jedno? Ty lidi, jako a myslí si, že když jako mu to zakáže psát na Facebooku, že on si to přestane myslet a nebude to tvrdit. Jako, jako mi přijde, že třeba zrovna, když se během bavit o nějaký nepolitickým tématu, který je fake news nebo blbost, jako lež, prostě. Oh, mi zrovna přijde jako úplná blbost. No, třeba no to, ale, no, ale, ale... ale, jsou pak vážnější věci, kde to může někomu jako uškodit. Ale jako... Tak v rámci dobrý příklad bylo to, co se říkal, že v té politické kampani, prostě, jo, že třeba já, republikáni prostě nařknou, že Facebook nadržuje -jako, demokratům. Když se ale na to díváš, prostě v té politice vlastně zložou úplně všichni. Já hmm. mám teďka pocit, teda, že víc že je jedna strana jako, a, a, a jako chci zůstat, jako nerejpat ne, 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 ne se v tom, ale prostě mám pocit, že teda teďka mnohem víc prochází, teda, jedné straně ty lži a, a naopak, jako, že ta druhá je Dost jako v nevýhodě, ale whatever, jo? To je prostě v zásadě jako jedno. To není podstata toho, co podstata toho nám jde. Mně prostě přijde, že těm lžím se nedá vyhnout. Spousta lží je vlastně ne, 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 neprokazatelná. Jo? Prostě já bych lež opravdu považoval za něco, co se dá soudně prokázat, že to jako není pravda a myslíš to a, jako a záměrně to tvrdil, že je to lež. Když někdo prostě tvrdí, že si myslí, že něco, ty vole, ať si to tvrdí. A když někdo debil a věří mu to, Ať mu to věří. A když prostě takových lidí je hodně a budou mít zastoupení v politice, no jo, no. Jako prostě to se, jako ta, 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 demokracie je o tom, že ta druhá strana jim to jako vyargumentuje. Že prostě jako přesvědčí většinu, že tamhle ty borci jsou idioti a lžou. A ne, že prostě policajti přijdou a zruší jim Facebook. Jo, prostě to je opravdu jako ekvivalentem tohohle v minulosti by bylo, že ten borcům opravdu zašiješ hubu. Hmm. Protože ten Facebook je dneska hospoda, to je prostě, to je prostě, to je jak kdybys mluvil na ulici, jo, prostě dneska prostě lidi místo toho, aby chodili do hospody nebo na nějaké prostě meetingy, tak se baví na Facebooku prostě. A jako, a já si navíc prostě opravdu nemyslím, že by to bylo tak špatný, jo, prostě já vidím, když o mě napíšou, a děje se to, udělám video prostě o něčem a napíšou to, už to psali i na Sputniku jednou, jo, a vidím kolik lidí od toho Sputniku přijde, nikdo. Prostě já mám 100 000 lidnutí a přijde tam 90 lidí ze Sputniku. Je to 0,1 nebo kolik. Prostě to je jako nebezpečí, to, to, to jako je prostě tím, tím ovlivňují demokracii. Mně přijde, že prostě ve zkušenosti se tím naopak prokazuje ty jako popírači fake news, že ve zkušenosti jako zesilujou dosah těch věcí. Jo, že prostě já bych v oborcích, co věřit, že země placetá, v životě neslyšel, Kdyby se furt neřešilo, že borci, co země placatá, jsou fake news a že jsou to blázni a že by se to mělo nějak zastavit. Jako. Prostě opravdu bych o nich, že možná ten Borec, jak teďka spadnu s tou raketou, tak to byla taková zpráva, která by se dostala do novin i jako bez toho, ale na druhou stranu, aby mě zrovna nepřesvědčila o tom, že země placatá, protože si Borec kurva zabil. Jo, prostě, a že spadnou na konci právě. Jo, a, a, teď jako, a když zase vezmeme apolitický téma, tak je to prostě covid. Jo? To je zrovna něco, kde se by se cenzurovalo jak svině. Hmm. A zase, jo. se říkalo, že roušky jsou na hovno. Pak se zase říkalo, že roušky jsou potřeba. Pak se říkalo, že ale není pravda, že by byla souvislost mezi používáním roušek prostě a, a, a potlačováním nákazy, že to je složitější pak se říkalo, že tenhle lék funguje, pak zase, že nefunguje, pak se ukázaly ty studie, co tvrdili, že, že nefunguje a co obletěli celý svět a je takhle, to, to je pravda a Trump, a Trump je debil, tak se ukázalo, že ty studie stáhly, protože byly jako špatný, pak se ukázali na studie zase, že ten lék funguje. Prostě a, a, celý, a celou dobu se to všechno cenzurovalo. Ka každý kdo zrovna psal ten opak, to, co se zrovna tvrdilo, tak tak mu to jako mazali. Dokonce Google odstranil aplikace, které třeba dělali statistiky o covidu z, z App Storeu. Hmm. Takže já jsem si chtěl, prostě já měl nějakou stránku, kde chodím jako na statistiky se koukat, tak se to vyvíjí. Chtěl jsem si teda, myslel jsem si, že bude v App Store nějaká aplikace, tam bylo ne, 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 tady je jenom aplikace od VHO, protože všichni ostatní dělají nějaký tady fake news, mm. ale nechceme šířit hoaxy prostě. Říkám, ty tak to je bezvadný, tak, já, tak, si tam dám webovku, no, tak jste mi jako rád zkomplikovali život, ale stejně se na ty data budu dívat tam, kde, tam, kde já chci a prostě seru na vás. Te, te, a, to, to, prostě, a tam je to krásně vidět. Jo, pak ta duška někde že ho smazali a to byla by the way opravdu cenzura, jak se, ještě opravdu státní cenzura, protože podle všeho nějaký ministerstvo nebo někdo prostě zavolal do YouTube, a to smažou. A to ten stát nesmí dělat. A to se k tobě dostalo, jak, že tohle to bylo, že udělal? To, bylo veřej, to někde bylo veřejně řečený, že, že, jako, že opravdu tohle to bylo na žád, to, My jsme se o to tom s nějakým právníkem a ten, psal, ten nám psal, že pokud teda, pokud má správné informace, takže hmm. tohle bylo na poput, že to YouTube udělal na poput prostě nějakých tady představitelů státních, a že to opravdu teda splňuje jako tu protiústavní cenzuru. Že stát nemůže delegovat, že jo, Stát jinýho. prostě nemůže cenzurovat. No. Hmm. Takže jako když že stát jako někomu napsal tohle, tohle, smažte, tak jako vlastně porušil. Oni pravděpodobně by ho mohli sebrat a říct mu, ať to smaže on, protože prostě tím ohrožuje veřejný zdraví, ale tím způsobem, jak to udělali, jako vlastně to... to... A on by se pak s mohl samozřejmě soudit, že, jo, že... Oni by to zasmazali no, nebo on by to smazal, aby ho teda pustili, že a pak by se s ním mohl soudit, jestli to teda je nebo není pravda, to jsem tvrdil, a možná by třeba u toho soudu taky vyhrál, jestli to třeba pravda je. Protože mezi tím on tam zase tak jako úplně. Já jsem to neviděl, protože ho smazali, ale někdo mi říkal, že oni tam propagovali nějaký lék, o kterém reálně vyšla nějaká studie, že to funguje. Sice jenom jedna, ale prostě nebylo to úplně jako, že nasypte si do huby 20 kg leštiče na okna a, budete zdraví. Jo? Bylo to jako, že tady je nějaká věc, která asi funguje, je na to hmm. nějaká studie a nějak, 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 tam jako, sice to bylo takový EZO, ale, ale prostě jako nějaký základ v reálu to jako mělo pravděpodobně. A to je prostě krásný příklad toho, že jo, jak, jak, prostě to, je to odezdi kezdí, ke zdi, a ta pravda se každý den vlastně měnila. I dneska prostě každý prostě tadyhle ředitel nemocnice, epidemiolog, nebo někdo říká, že to je v pohodě, tamhle druhý říká, že za chvíli všichni umřeme. Jo, prostě že jako není žádná jedna pravda, protože nevíme. A teď jako, koho budeme cenzurovat, když nevíme? Je pravda, že tenkrát my jsme s tím docela bojovali, udělali jsme nějaký video, kdy jsme se bavili o covidu, když byla úplně ta první vlna a hned automaticky YouTube nám to demonetizoval, že prostě o tom se nesmí bavit. Druhý týden to bylo úplně jinak, že vlastně naopak zase se Mě to změnilo. To na to. A pořád, pořád jsme to vlastně... Se to měnil. pořád no, se to měnilo, no, no. že vlastně nikdo nevěděl, tak můžu, o tom, můžu to tam zmínit nebo ne. A teď nám včera jsme se bavili v live streamu zase o, o covidu chvíli, prostě, ať už je to teda jako nejvíc jako trapný téma, který už nechceme řešit. Ale Uh, a taky někdo mi psal na Instagramu, hmm, zajímalo by mě jako ten váš live stream, jestli vám to tam dá důle ten štítek, že... protože tady, když se bavíš na YouTube o, o covidu, tak automaticky ti tam YouTube napíše ten, ten štítek, že si máš dohledat uh, reálné informace a nemáš jako, brát úplně v potaz to, co je řečeno v tomto videu. Že by si měl jako, hlídat a, no, jako, nějaký ale jako informace. Zrovna ještě navíc ten arbiter to WHO je prostě totálně podle mě zdiskreditovaná jako organizace v tuhle chvíli prostě na základě toho, co dělali předtím, že a ten jejich předseda, to je úplně tragédie. to je nějaká komunistická vojenská chunta ho prostě nominovala jako a platila, aby se tam dostal, To, je, prostě opravdu jako úplně bizarní postava, která by tam fakt podle mě neměla být a je to totálně neschopný. No, jo, to opravdu nez nějaký, já nevím, co to je přesně, za, z no, nějaký že, jo, africký země, kde byla prostě občanská válka, prostě vyhrála tam nějaká vojenská junta, prostě on byl za ně ministrem či co a pak ta vojenská junta, která tam teďka furt vládne a vládne tam dost jako drsně, pokud se nepletu, tak jako ty ho vlastně nominovali do, do toho VHO, takže prostě to je úplně jako, a teď ho ještě podporuje Čína, že jo, takže, takže na jednu stranu Čínu nenávidíme, na druhou stranu tady věříme Borcovi, který ho tam ta Čína nominovala. Jo, prostě a ty to máš osobně třeba na svém Facebooku blokuješ někoho nebo máš nějaký komentář? No a to je do třetíce nej, nejčastější prostě hláška, že ty sám bánuješ, takže prostě hmm. A děláš to? Uh, hele, mám Facebook 11 let. Mám tam teďka 25 tisíc lidí, že mě sleduje. Hmm. Zabánoval jsem 100. A teď jako, jo. A co byly ty důvody třeba? Velká drtivá většina toho je, že jako měl jsem tam třeba paní, která tam dá pa tak jako 50 letou, která tam dávala svý jako nahý fotky a fotky svý občanky. Co se ti nelíbilo? No, bylo fotky. mě jako líto, protože zjevně jako trpěla nějakou, jako, nějakou nemocí prostě a, a, jako tak jsem jako teda zabánoval toto. Pak tam jsou borci, kteří přijdou, napíšou, že jsi kretén. Je to účet, který není tam fake jméno, bez fotky, hmm. bez, bez příspěvků a prostě tam chodí a píše, že jsi kretén, tak to prostě mažeš. <kým> Pak tam byl týpek, který opravdu spamoval. A teda z těch 100 lidí, třeba 20 lidí, jeden člověk, který si vytvářel furt nový a nový účty. Jo, prostě, tak jako, a furt tam jako prostě něco napsal a on tam napsal, ten tam příběh a napsal, že jsi kreten. Tak to zabánoval, protože prostě už věděl, kdo to je, tak a on si udal nový účet a zase dělal, že jsi kreten. Tak a on furt si dělal účet, jako, že to mělo vlastně stejné jméno. Takže hmm. jako to bylo, jako, že si věděl opravdu 100%, hmm. že to je on. A aspoň teda byl fair v tom. <laughs> Ale a teď, a teď jako, a, teď, a potom jako teda, a, teď jako, a pak ty lidi ještě jako chodí a říkají, že to bylo bezdůvodný. Kam ne, jako nebylo. Napsal jsi mi něco fakt hnusného, Teď, teď jako, a, teď, a, teď jsem ještě viděl, že co jako různě, tak jako, teď se jako podíváš, co to za člověka, jestli teda, a teď vidíš, jako, že ještě lajkoval dalším takovým podobným exotům prostě ty jejich věci, takže jako opravdu bylo vidět, že ten mě jako fakt objektivně nenávidí, a teď tady jako prudí, a, a, a ty diskuze pak jsou jako úplně ohovně, jako a všichni jako říkají tam nějaký ovce, který prostě tam pochlebují, to jako nemyslím, když tam někdo přijde a slušně se baví, tak jako, já ho třeba poslu do prdele, jako, že mu řeknu, třeba, že je debil nebo něco, hmm. ale a když mě opravdu vytočí teda, ale většinou se tam jako bavíme slušně, dokonce si tam vykáme po většinou, občas teda, když někdo nahodí, tak jako žoviání to, tak mu aký ale jakože prostě... Není třeba jako nejlepší obrana proti tady těm idiotům, kteří tam přijdu spamovat, nebo se prostě jako kompenzovat nějakým mindrák, třeba jako absolutní ignor? Hele, ale víš co, ono to je pak na hovno. Ty tam ty si týpek, kdo jsem něčím nasral, a on pod každý, úplně jakýkoliv, co vůči čemkoliv, tam přijde a napíše, že jsem starý. To jsem ještě nesmazal, jako, ale jako, třeba... jako mně přijde, jako, já jenom čekám, kdy ho to přestane bavit. Jako opravdu to jako fascinující sledovat, jako jak si myslí, že je vtipný a fakt to jako, není vtipný z jakýkoli hlediska, to prostě není vtipný. A teď tam jako mele úplný blbosti a teď jako nikdo mu to ani nelajkuje, jako, ale, ale, prostě rozumíš, ty se tam bavíš prostě o válce ty vole v Azerbajdžánu, a potím tím nějaký týpek ti napíše OK Boomer. A ty to ale to tam pětkrát. Jako furt to tam píše. Prostě pod všechny příspěvky napíše uh, Dan je starý, muž křičí na oblaky. Tyjo. A ty tam jako to píše takové věci. A ty prostě říkáš, a ty vole, jako prostě... Jako už mě jde trošku i strach. Že ta vytrvalost už je taková trošku jako... Až psycho. Až jako psycho, no. Jako, že prostě někdo se baví tím, že mě nesnáší. Furt, se mě, furt mě ale sleduje. Což jsou prostě... Ty, tyhle lidi jako fakt jsou jako... Já třeba lidi, co nemám rád, nesledu. No a oni to jako dělají. To jsem zjistil, že většina těch jako úderníků, twitterových a facebookových, že jako, co furt píšou mi, jako, že to máš ze Sputniku, viď? tak to jsou přesně ty borci, co na ten Sputnik chodí. Já si myslím, že polovina jako čtenářů Sputniku jsou lidi, co jako bojují s fake news. Protože a pak všude každému píšou, že čte Sputnik. A já, já většina lidí, co, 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 jim někdo říká, že čtou Sputnik, tak mi říkají, ty vás na Sputniku už nebyl. Já ani nevím, jak to tam vypadá. Já, prostě já, já čtu ty reflexy nebo něco, jako, jako, lidový noviny, prostě jako, a, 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 prostě, já vlastně, jako, co, co, to jako je za, za, nemoc, prostě. Hmm. Protože, jako, no já ti řeknu, to, jen, takže tyhle lidi bánuju, ale, no. ale, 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 vysvětlení, jo, k tomu, jako prostě, co, jak je ten rozdíl, jo, prostě, já, Představ si, že někde bydlíš, máš mlouvu prostě na to, že prostě tam můžeš bydlet, nijak ji neporušuješ a pak tvůj majitel toho domu zjistí, že si volil TOP 09 a vyhodí tě z nájmu. Tak to je Facebook versus normální člověk. Představ si, že teda ty bydlíš v tom nájmu, v tom bytě od toho borce a slavíš narozeniny svých dětí, přijde tam ožrlej strejda, který ho si nepozval, poblíží ti koberec a ošahává ti manželku. To jsou ty lidi, který já bánuju. Prostě toho týpka, jak vyhodíš z toho bytu, protože prostě se chová jako vado. Ale, ale prostě s ním nemá žádnou smlouvu o tom, že má nárok na to být v bytě, nebo že jste nějaký obchodní partneři prostě, nebo jako máte hmm. spolu nějakou uživatelskou smlouvu nebo co ne, ne, Jako prostě a když ho vyhodíš od sebe z bytu, tak může prostě jako jít k sobě do bytu a, a vlastně jako v tom domě může klidně bydlet, ale prostě nebudou to v bytě, že? A takže to je, a to si myslím, že teda je ve zkušenosti poměrně jako jasný příklad a myslím, že většina lidí to naprosto chápe, že to je takhle, jo, ten argument proti tomuhle tomu, že jako když, když jako někdy si někoho od někud smazal, že teda nemáš právo bojovat proti oficiální nebo jako korporátní cenzuře nebo něčemu takovým, nebo omezování svobody slova nebo politický kor, má blbost. Takže ten problém je, že vlastně Facebook nedodržuje tu smlouvu, kterou má s to, to je jeden z těch jako, aspektů té věci. ale říkám, výsledek že prostě, výsledek prostě je, že, že, můžeš být jako reálně, dneska se to opravdu děje extremistům, jako že, že opravdu smažou. Hmm. Ale prostě, ale opravdu jako už se to, už jako příklady toho, že tě jako opravdu jak 1984 zlikvidujou, jako úplně totálně. Už prostě dneska jsou, že všechny sociální sítě ti smažou prostě to. Máš webovou stránku, to, to, je přesně to, jako tak si založí vlastní, si založí vlastní Facebook, oni hosting ti zrušejí, protože prostě ty hostingové firmy jsou taky za, za Silicon Valley třeba, že jo. Prostě Výdejci si kre, jako kreditních karty, banka ti zruší účet. A to se stalo prostě. nějakým jako no, konkrétním extrémem, že prostě Jones fakt už je... Infowars, hmm. ten, ten, někde říkal, že měl asi 20 bankovních účtů, je mu ten biznis valil, že on má obrovskou sledovanost, měl prostě, takže smazali mu ty stránky odešať. A to je prostě příklad. Jo. Jones je prostě fakt jako blázen. Jo. No, jako prostě to, opravdu to, jako je, jasný, to je, snadný říct, jako dobře mu tak. Ale prostě, když to jde hmm. udělat jemu, tak to jde udělat jako zase každému. To už jde jenom o tom, jak, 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 jak se posune nějaký prostě jako standard. Jo? Prostě a, a, vlastně ještě, ještě, v době třeba, kdy jako se říká, že se zruší peníze, třeba, jo? že budeme platit hmm. jenom kartama. Tak prostě tady jako karetní firmy no má rušejí lidem karty podle jejich politických názorů a někdo se prosazuje, aby se platil jenom kartama. No tak jako kam to povede? Jo? A teď opravdu on říkal, že třeba 20, já nevím, x účtu, že má jeden poslední. Přitom jako on nikdy neměl problém, jako platil, protože vydělával. Takže nemá účty prostě zrušili mu všechny socky, tak oni si udělali vlastní apku, že, že jako nebudou, jako, tak jim tu apku vyhodili z těch obchodů, že Zrušili mu YouTube, tyjo, takže má prostě vlastní hosting, teď podle mě jim zrušili i hosting, že museli chvíli hledat hosting, jako, je, jako, Nějakým jiným borcům prostě rušejí úbry, že prostě jako, že jo, my nechceme mít takovýhle zákazník, jak ty zrušejí prostě taxík. Teď si vím, že v té sdílené ekonomice, až taxíky normálně přestanou existovat a budou jenom úbry nebo něco, tak ti prostě úbr zruší účet, co budeš dělat, jezdí na kole. Že na kolech se bude jaký na sdílených a jaký zrušit účet. Je prostě úplně to opravdu. A, a, takový lidi jako fakt jsou prostě, jo? Že, že, opravdu. A ty jsi, jsi třeba i nezaměstnaný, protože jako samozřejmě to všichni rozmáznou, že jako to ten borec, to je jako to. A ty prostě jako. Nebo ti firma řekne, že chce vidět tvůj Facebookový účet a řekne, že ho nemáš a proč ho nemá, no my ho zmazali, protože jsem extremista, ty Jo, prostě jako, to je fakt jako, že můžeš jít dělat do kotelny, no. Jako, jako že a teď spousta borců se určitě bude, jasně, já víš, že jo. Prostě se to děje. A jako podle mě opravdu je to nebe, nebezpečný trend. Mně přijde jenom to porovnání s tím strejdou, že mi nesedí jenom v jedné věci. A to, že když si pozveš toho strejdu na návštěvu a on se tam pak chová špatně, tak to bych připodobnil, když máš normálně soukromý Facebook a přidáš se někoho do přátel. Ale třeba ty máš ten Facebook úplně jako veřejný, že já ti nemám v přátelích, kouknu se, všechno vidím, všechno můžu komentovat. A to je, když a máš tak, otevřený dveře, tak to máš jak... všichni dál chápu, ale to máš jak kdyby si měl, nevím, meeting. Jo. Prostě tak máš nějaký meeting na náměstí, tam něco říkáš, ty vole, prostě hmm. přijde tam vozidla i borec a že tam hulákat, prostě, aby ty nemohl mluvit. No a tak v tu jako... chvíli by to asi řešila ta policie. Kdyby to bylo na veřejném místě, tak hmm. zaváš váš policie. No, ale... A to samý tady na té sociální síti vlastně taky by to měla. No tak když to už to, to bude sami na těch sociální sítích mám od té sociální sítě možnost taky toho borce vyhodit sám, že jo. Nemusím si někoho jako otrovat. Ale jako prostě, já to fakt dělám jako teda si myslím minimálně. Jo, jakože, zrovna teda s, daným přibáním, to jako bylo tak, že my prostě, že už tam jako byly, jako na něj jsou memy, že jo? jako že počkáme, až přijde prýbáň a vysvětlí nám to. Prostě, jak, a přesně to tak bylo. Já jsem napsal příspěvek o koťátkách a za chvíli on tam byl a začal mi vysvětlovat, že to, že to myslím blbý a že jsem idiot. Tak jsem načal příspěvek o autech a on tam byl za chvíli příběh a začal mi tam vysvětlovat. To jsem jako říkal, hele, to prostě jako tohle ne, fakt, jako tohle prostě, to už není normální, jako, to prostě jako já. Jsem... Takže ten dostal od bán. Jako a hla... no, tak, tak jsem ho jako smazal, protože to fakt, jako víš to a tak už to pak bylo jenom, že vlastně všichni čekali, až přijde a začnu se až s ním hádat, jo, prostě, mm. jsem to napsal. Chtěl se o tom třeba bavit, nebo chtěl, jsi, jako lidi se tam o tom bavili, ale pak už se to zvrhlo v to, že jenom všichni čekali, až přijde bo ona, bohu se hádat s ním. Jsem říkal, tak jako, a ty u něj máš ban? Nebo to nemáš? ne, ale ne máš... taky banuje. On, říká, že ne, ale myslím, že mi někdo říkal, že taky zabánoval. To... Ale mě to je úplně obrdele, jako to, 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 prostě, to, je tohle vůbec nemá s tím problémem ve skutečnosti společného, to je hmm. prostě úplně jako jiný level mně třeba přijde špatný to, že vlastně ty společnosti jsou úplně odtržený, že když se ti stane něco takového, dlho, že ti třeba retrospektivně smažou nějaký ty videa, tak se nemáš jako komu dovolat. Prostě nebo něco nějak to řešit a stalo se to x youtuberům a že ofety mu se to zrovna stalo, hmm. nebo komu, že zpětně mu smazali videa. A nejenom, že by mu to smazali, nebo něco, on dostal nějaký ty strajky, že došlo už k tomu zablokování toho no, kanálu. Že, málem, že ještě jeden a zablokovali no. by mu účet. Ale vlastně bylo to, že, že porušil nově nastavení pravidla, které předtím ale byly úplně v pohodě. No a zpětně zpět no, zpět mu to udělal. A to je nezákonný. Zpět zpět zpětně, dostal dva strajky kdyby je, je zažaloval, hmm. tak to vyhraje. Jako hmm. to je opravdu... Nez... A co my jsme konzultovali s právníkama, což je další věc, že ty lidi vlastně se těch toho bojejí, že mají pocit, jako, že... a, to je proč u nás jako ty soudy v jako s dobře nefungují, že trvají prostě věky a já jsem se, mě někdo dlužil peníze, někdo, a Hodně peněz. Nebo to přibáň. Ne, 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 ne. A jako hodně peněz mě dlužili za něco, co jsem jako udělal a, a měl jsem v smlouvu, kde bylo explicit, jako to vůbec nebyl problém. Ta smlouva byla jasně řečená, tady za tohle dostanete to tolik peněz. A bylo to hodně peněz. No oni mi nechtěli dát. Hmm. Mm. A já jsem říkal, tak to směšně, já jsem si najmu do, fakt dobrou právničku. A po x jako schůzkách těch stran, kdy mi vlastně i ten právník ten říkal, ty vole, fakt nevím, proč, co, co jim jako hrabe. Kdybys nás zažaloval, tak to fakt asi jako vyhraješ. Tak a ta moje právnička mi řekla, hele, to je jako je problém. Ten soud bude trvat tři roky, nebo prostě jako bude trvat dlouho jak prase. Vy tady máte prostě sice jako na papíře, že jako jasně, oni opravdu vám tady jako něco slibujou, ale prostě vy musíte říct přesnou částku, kolik vám dlužej. A to my nevíme, protože oni nám nechtějí jako vlastně zaplatit a říct, si jako kolik nám může. A teď, jako, a teď jako se to začalo hromadit. A mám jsem řekla, dohodněte se s nimi radši. Hmm. Já jsem byl jako v právu a, a několik právníků, jsem nebyla to jediná, jsem jako měl tuhle jednu, ale prostě jsem se o tom pak bavil radši se s někým jiným, řekl, jo, hele, to bude prostě se z toho, bude to teda strašně dlouho, bude to strašně vyčerpávající a pak možná ani nevyhraješ. <laughs> Jo, prostě jako, že ne, nebo, nebo, i když vyhráš, tak to z nich pak stejně nedostaneš. Nebo co taky, jo, prostě, že oni se odvolají, nebo nebo co, a zase to bude dalších hmm. pět let a to. No a to je jako problém a ty lidi se to jako bojí se s někým soudit, jo. Obzvláště, když to no je to no. nějaká nadnárodní korporace, která má tu prachu. Že? Ale ve skutečnosti nějaký právník nám říkal, že vlastně to je relativně triviální a že vlastně s Facebookem by se mohl soudit i prostě v novém městě nadmetují. Metují. Hmm. že Facebook, novým městě nadmětují a bude to řešit novým městský, novoměstsk, novoměstsk, soud. Prej. Nevím, jestli si tady je v novém městě zrovna soud, ale, ale protože oni mají sídlo v, v Irsku, že hmm. jo? A, a jako to právo evropské se dá řešit prej. Ale jako nejsem právník, takže možná jako to. Nevím. Tak taky tenkrát, že jo, uh, Brothers měl vlastně ten jeden svůj kanál postavený na tom, že tvořil nějaký druh obsahu, který byl zrovna tak jako in, vydělával jim spoustu prachu a z ničeho z na den prostě YouTube, řekl, takovýhle obsah už tady nemůže být, protože je prostě nějak závadný, dívají se na ně děti a my nechceme. A v tu chvíli jim vlastně ustřihli jako nějaký jejich biznis, který jim generoval tady kolik statisíce, ne miliony měsíčně. Se ze dne na den prostě lusknutím prstu, se změnily pravidla a všechny jejich videa smazali. No, víš, koho? já jsem třeba včera zabánoval, to je to jako ve podobný příklad. Prostě, normálně jsme se bavili, o, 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 o vás, jestli byl dobrý nebo špatný. Hmm. Já zastávám názor, že teda to jako je jeho ten, jeho bratr, ten, ten jeho bratr, co ho zabil, to... že byl vlastně to... lepší Může a že vlastně to... dobře je udělal. <laughs> ale, ale, uh, no ale každopádně, Lidi se o tom začali bavit, byli tam lidi, kteří mě jako vysvětlovali, že jsem jako mimo, někým to bylo líto, prostě a normálně jsme se jako zase normálně bavili, někoho jsem jako poslal do ale jako byla tam v celku jako zajímavá diskuze, někteří lidi mi tam i něco jako zajímavého napsali a přišel nějaký člověk, který nám že jako debil. A teď jako nic, ale já jsem mu napsal, jako, že děkujeme za pár argumenty a teď on jako, na, jako zase napsal, že jsem jako debil a že to jako vlastně ani nemůžu potřeba argumentovat na no takhle debilní jako názor. Pak tam teda hodil nějaký názvy knížek, který podle mě, to se mi dost často děje, že mi někdo hodí nějaký knížky, tak já a, a počítá s tím, že já nebudu číst, jo. A když si to fakt potom najdeš, tak zjistíš, v těch knížkách je potvrzení to, co ty tvrdíš, a ten člověk ani nečet, třeba, že, že jenom najde někde na Google prostě nějaký prostě jako knížka o svatém Václavovi a tady to je napsané. A nepočítá s tím, že bys to měla reálně si to zjišťovat, jestli to tam fakt je napsané, No a pak můj kamarád, který, jako mu na tohle tam jako napsal, jako že teda je docela ostrý na to, jako že teda jako a on tam říká, že jsem všichni debilové, A on jako se ho zeptal, jako co má jako za, za, za vzdělání, že on teda, že má dvě vysoké školy a že je jako, že, že je docela úspěšný jako v biznisu a že to asi nepřipadá jako, že je úplný debil. A, co, a, pak, a, pak, se vygooglil toho člověka že a zjistil, že on dělá na nějakém úřadě, nějaký prostě, na, je, asistenta na LinkedInu, normálně prostě měl veřejný profil hmm. na LinkedInu. A on dokonce na tom, v té no firmě, nebo to bylo, někoho znal, tak mu zavolal, znáš to je to týpka, on mi tady píše, že jsem debil. <laughs> a Borec jako napsal, že to není pravda, ale jako nevím co, to byl jeho veřejný profil a byl to on stejný jméno, stejná fotka prostě a bylo tam napsaný, že tam pracuje a byl to veřejný profil. No a a Borec ho nahlásil za, šik, za kybersikanu. Hmm. A jeho zabánovali na sedm dní. Prostě týpek nejdřív mu nadával, že je debil a že bude mít debilní děti, to, to, to mu tam jako psal, ten, ten, tenhle ten, co jako vlastně pak... Ten můj kamarád jenom teda říkal, hele, jako já mám lepší vzdělání než vy. Našel jsem si vás tady na LinkedInu, prostě jako a na to, na to, jako co děláte, docela machrujete teda s tím vzděláním. To bylo všechno. A za to dostal bán 7 dní protože prostě Borec, a podle všeho to vypadá, že Borec jako měl třeba víc účtů, nebo něco nahlásilo z víc účtů, takže a prostě se rovní Že to stačilo k tomu panu, hmm, jako, a, že a teď fakt víc jako to. Účtu. A mám, jako mám screenshoty, Borec mi to posílal, hmm. že tam má jako uvedený A ty dů, jsi mu to opatil, že uvedený to důvod, dů. A tak toho taky. jsem zabánoval, protože člověka tam nechci, že? aby mi jako hmm. kamarádi kvůli němu dostávali banány a ještě on jim prostě nadával. Takže to je přesně ty... ten příklad jako člověka, který to No. K tý cenzuř, cenzuře, tady mám jenom poslední věc. V toku Talku u si řekl vyjadřování na Facebooku, si připodobňoval k tomu, jaký jako to výdání v hospodě, což já souhlasím, že tam jsou stejné plky často, ale jediný rozdíl tam vidím, že když to říkáš něko, někomu v hospodě, tak víš, komu to říkáš, kdo tě slyší a tak je a, jako a na pravda. Facebooku třeba u tebe to ale, jsou tisíce. Ale ne? tak jako, ano, to je, to je jako pravda. Já už se trošku jako víc hlídám teďka, jakože, jakože opravdu už to začíná být takový, že uh, to, na druhou stranu mě přijde, jako jo, takže prostě se víc hlídám a už trošku bych řekl, že tohle to je, už to vlastně ne, jako platí to, ale je to jako vlastně se snažím to být trošku opatrnější. No. Ale, ale taky jste dneska říkal, z toho sporu. Ale jo, ale, jako, že, jo, ale jo. trošku, jako, když už něco píšu, tak teďka opravdu dost často si jako dávám víc, víc záležet, aby hmm. jako, aspoň to nebylo nějak jako, úplně debilní. Ale furt jako jo, prostě podle mě se to strašně jako přeceňuje. Jo. Prostě někdo něco napíše, tak se jako plete. No jo, no. Tak mu napíše, že se plete, On třeba napíše, že se neplete, ne, a já třeba jako jsem schopný, já, já, tam dávám edity, jo? když někdo napíše, že fakt jsem debil a že jsem něco posral, tak já do toho příspěvku já ho nemažu, nebo někdy ho smažu, aby prostě, protože opravdu občas někdy třeba přestřelím, napíšu nějakou píčovinu, hmm nebo ani ne blbost, ale vidím, že prostě ten efekt toho je jako negativní, že prostě ne na mě třeba, jenom že prostě někoho třeba poškodím a vlastně si to nezaslouží, tak to pak smažu. Jako to, a, a, někdy napíšu, že a někdy pak jako se třeba i omluví, fakt se to stalo. A, ale, ale primárně jako tam napíšu edit. Když teda něco měním, že se změnila situace, tak napíšu edit. A ani to těm lidem jako ve nestačí, takže oni tě napadnou kvůli něčemu, ty se za to vlastně omluvíš, nebo uvedeš to na pravou míru, hmm. a oni stejně se s tou dál, jako, že prostě. A, jako je to fakt tak strašně trapně vyhrocený. Jo? Že, že, že... A já... já vlastně tohle moc ani nedělám, že bych jako někomu cizímu les na profily a psal mu tam, že je debil. Dost nějak moc často. Jo? Prostě to už musí být. A teď vidíš, prostě, že někdy lidi, to je prostě jejich život. Že to je prostě jejich jako náplně jejich života. Prostě bojovat prostě s voličema babiše tím, že jim lezou po profilech a píšou jim, že jsou voliči babiše. Oni to jako vědí, že jsou voliči babiše. Jako... Jako... a když jim někdo bude psát, že jsou, a pointa ještě toho celého příběhu je, že jo? když jim budeš jako psát, že jsou debilové, tak jako je nepřesvědčíš, že jako by neměli být. Když někomu řekneš, že, že je debil, tak jako ta diskuze jako tím jako končí, ne začíná. Jo, prostě to teďka jsme taky měli s nějakým elfem. Jako opravdu, že to je zástupce elfů a teď tam. Ty... A veřejně se k tomu přiznává. A kvůli té naší petit, jo, to byl jako jeden z mála, že, jako, že myslím, že to je nějak to. A možná si se třeba dělat prdel, jako že... Ne, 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 to, byl smrtelně, nebyl smrtelně vážný, a, dokonce měl nějaký článek v novinách a tak. Ja. A zase můj kolega tam z té petice tam něco napsal a on ho nějak jako napad. A pak tam zase začal házet nějaký prostě nálepky, nějaký izmy prostě. Úplně prostě, jako to tam jako od boku začal sázet prostě nějaký urážky takovýhle. A já jsem ho teda jako relativně ostře jako teda jsem na něj vyjel. A on jako, že takhle si diskuzi nepředstavuje. Já říkám, diskuze skončila v okamžiku, kdy vy jste tady mýmu kamarádovi začal říkat, že nějaký prostě fašoun. Protože není. Jako, to je člověk, to je co se chce pohledat. Je to úplně normální, slušný, chytrý chlap. Jako. A vy, aniž byste vůbec jako, k tomu vám zadal nějaký důvod, jste ho okamžitě urazil. Prostě. A to je prostě mega urážka. Tohle to není žádný, jako, že ha, ha, když to někomu řeknete. To je prostě sprostota. Protože, jako, a vy, vy, ve vaší jako, bohorovnosti jste takový hovado, že vám ani nedochází, že to je velká urážka. prostě on to je, tak já mu to přece můžu říkat, to je jako jeho postoj mě přijde a on to není, jako, takže mu to nemůže říkat a je to urážka jako prase a vlastně je to skoro zažalovatelný tohle i dokonce. Jako, to už jako, když jako o někom říkáš takovéhle věci, tak už to je, a jsi jako veřejně činná osobnost, jo, a prostě máš tam nějaký followerů a tohle, tak to není jako do pohody takovéhle hlášky prostě házet prostě do, do placu. A pak ještě se jako vohánět tím, že jako chceš vlastně diskutovat, jako nechceš. Jako, takže těm lidem jako nedochází, že tím, jako, tím že budou jako ječec prostě, hmm. ty jako nespůsobí to, že on změní názor. Prostě nespůsobí. Jako, bude ještě víc nasranej a bude ještě víc neznášet. Takže já teda nejsem taky zrovna jako ultra typ, <laughs> a, ale jako o těch hezech přemýšlím a vlastně hnusnej jsem na lidi, u kterých jako který jako nechci přesvědčit. To je že prostě opravdu jako. Ale rozumíš, nemůžeš psát o voličích 30% obyvatel této země, nemůžeš prostě psát, že jsou a myslet si, že oni začnou díky tomu volit někoho jiného. Jo, prostě můžeš útočit hmm. na Babiše, dejme tomu, když teda ti vadí Babiš, a nemůžeš urážet jeho voliče. Můžeš poukazovat na to, že on je špatný. Ještě navíc, jako když to tady děláš jako kolovrátek, furtěl stejná věc, který už jako pět let, no, osm let to nefunguje, tak jako možná by to chtěl jako, když, Změní jako, když jako někdo nepochopí, že jeho taktika 8 let nefunguje a furt ji vede dál, tak ty vole, to už je fakt jako trapný. Taky tak, tak, jako, vlastně nebudeš poslouchat. Ale, ale, jako, jako prostě nemůžeš, já prostě opravdu jsou strany, do kterých se taky jako vysírám, ale nevysírám se jako do těch jejich voličů. Já spíš jako ty voliče se snažím upozornit, že, jako tohle, že volej někoho. Fud jako doufám, že ho volej třeba omylem, že by se si mysleli, že nějaký jiný, než jako on ve skutečnosti je, a snažím se jim jako říct, hele, ty vole, jsou to blbci, volte radši někoho jiného, protože vás podvádějí třeba. Jako, a neřekneš, vy jste blbci, že volíte. Prostě, jako, třeba jsem to někdy udělal taky, ale jako, nemyslím si, že bych to, že bych to jako programově nějak se snažil dělat a, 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 hlavně se to teda vnitřně nemyslím, že to je dobrá strategie. Tak pokud člověku ujedou nervy, že, tak jako, udělá chybu a takhle se zachová třeba, ale, hmm. ale prostě není to rozhodně dobrá strategie jako, na, na, to jako, změnit náladu ve společnosti. Prostě, tím se takhle taková hrotí. Že, prostě. Kromě svého osobního Facebooku, tak občas dáváš statusy i do jedné skupiny, kdy jsme všichni, my tři, co jsme tady na Facebooku a to je Praha číslo jedna. To je naše oblíbená skupina. A já mám otázku přímo k centru tady. Co ti nejvíc vadí na centru? Ty tady žiješ, my tady máme kancelář. Momentálně, a to mě teda fakt šokovalo teda, když pominu parkování a, a mě vadí to, jak to ta jedna strana, jak to ty zelený vlastně, který v té Praze mají docela vlastně jako minimálně nějaký jako vliv na nějakou skupinu lidí, jak to jako hrotě a jako tam je úplně jasný, že oni fakt jako bytostně nenávidí auta. To je prostě, hmm. oni jako vždycky říkají, i ty borci v tom automatu vždycky jako říkají, že ne, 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 nám auta nevadí, vadějí prostě. Naprosto jim nevěřím, že jim nevadí, nesnášej auta. A z těch jako diskuzí s nimi to je úplně jasný. Prostě tam ti stačí napsat, že máš auto a oni ti začnou hejtovat, proč nemáš kolo. Já říkám, protože mám děti, protože jsem měl psa, protože prostě jezdíme prostě často pryč tyhle, protože prostě mám auto, protože prostě potřebuju k životu, je to prostě normální a nestím se za to. A oni začnou napadat, já auto nemám, to já jde se bez toho žít, a to můžete si vlakem. Prostě. A ty jako, a říkáš, no tak tenhle člověk nenávidí auta. Prostě. To není jako, že bych chtěl míň aut, to nesnáší auta prostě. A, tě, a, a to, a většinou, když se s nimi pak začneš bavit, tak oni nejdřív říkají, že jim to nevadí, a pak začnou teda, pak jako z té diskuze vyplyne, že fakt jako tě nenávidí, protože máš auto. Tak Kort, da, a, když máš dvě, a, a teď, a, <laughs> kdyby jenom. <laughs> a ještě jaký. <laughs> no. Ale, ale uh, ve skutečnosti ten problém zase je úplně někde jinde. Já jsem si pak dělal mapku třeba té malé strany, kde tam jsou parkovací místa. A to, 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 to jsem někde, buď to jsem, to jsem možná v tom svém uh, jednom videu jsem to ukazoval. Že jsem jako říkal, OK, jako, mě taky jako sere, že jsou všude zácpy a taky chápu, že, že to není udržitelný, jako, že by byly všude hmm. furt jenom auta, že jako něco, nějak se to řešit jako musí. Ale pak se podíváš na plán. Jako, a teď jako, vlastně všichni tyhle aktivisti útočejí na lidi, na normální lidi, kteří normálně tam bydlejí a potřebují nějak normálně fungovat. A že jako mají auta, že jsou kreténi a že se mají odstěhovat někam za město. A teď jako jsem to začal počít, jako počítat. Když se odstěhuješ za město, tak je to pro přírodu, pro ekologii, pro všechno desetkrát horší, než když máš auto a bydlíš ve městě. Protože prostě ty tam dojíždíš, vytápění rodinného baráku je mnohem horší než to, strávíš cestováním. I, i kdyby jsi jel vlakem, tak je to vlastně horší, než když prostě seš ve městě a jedeš kilometr autem. Protože ten vlak prostě, když jezdíš 20 kiláků má zpátky každý jeden nebo něco, tak prostě jako to je horší, než když jezdíš 2 kiláky autem. Prostě. A, a, takže prostě celý to jako prostě vlastně najednou začneš počítat. Říkáš, tyjo, to, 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 řešení, které oni nabízí, je blbý. To, prostě, to, je jenom taková nějaká vágní prostě jako nenávist a naivní představy, že se něco nějak vyřeší. A teď jako jednou si uděláš teda třeba mapu parkovacích míst na malé straně a zjistíš, že jako tři čtvrtiny parkovacích míst nemají lidi, co tam bydlejí, ale ambasády. Hmm. Jo, že by se jenom americká ambasáda má prostě 100 parkovacích míst, to ty vole, to je pomalu, jsou pomovo, parkovací místa, co tam jsou pro, pro, pro rezidenty na, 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 na malé straně. Prostě na té malé straně je strašně málo parkovacích tam, tam, jsou jedno, jedno náměstí a pár ulic, tam je to fakt strašně málo. Takže jenom jedna ambasáda zabírá komplet jedno náměstí, Druhý náměstí zabírá druhá ambasáda, ty menší. Prostě. Německá a americká ambasáda zabírají dvě náměstí. Komplet jako obsazení jejich vole prostě parkováním. Plus mají parkovací místa, parkovací dvory. Teď si tam budou nějaký podzemní parkoviště prostě jako pod, pod, pod Petřínem. Prostě, oni mají jako prostě totálně jako nad, nad převahu nad těma lidma, co tam bydlejí. A co to jako by měl ten politik řešit? Že bude mít prostě ambasáda z toho parkovacích míst nebo lidi, co ho volej? Jo, prostě, A ten problém je najednou někde jiný. Problém nejsou ty lidi, ty nezabírají většinu těch ulic. Ty zabírají ty, trošky trosky toho, co pro ně zbylo. Většinu těch ulic zabírají tyhle ty instituce. Jo? A, a, teď, jako, kdyby to někdo chtěl reálně logicky řešit, tak začne říkat, OK, je fakt jako potřeba, aby německá ambasáda měla před, před, svým barákem 20 parkovacích míst? Když tam prostě pro rezidenty zbývá 10 parkovacích míst potom? Nebylo by lepší, kdyby německá ambasáda třeba neměla žádný parkovací místa, když mají vlastní parkoviště ve vlastním dvoře? Jo, prostě a, a ale s těma lidma se nedá dohodnout. A, my jsme, a teď to bylo vidět. Já jsem tam začal prudit v té skupině, protože tam byl jediný názor, tam byl, jako že tohle je špatně a nikdo se neodvážil nic říct. A já jsem začal prudit, pak tam se prudit pár dalších borců a pak se najednou ukázala ta tichá menšina, která teda, teda většina, ta mlčící většina, že najednou prostě se tam objevilo prakticky úplně stejně lidí, kteří jako nemají ten stejný názor, jako ty borci co hmm. tu skupinu založili. Akorát se báli něco říct. A když viděli, že, někde, že, tam jsou lidi, kteří něco říkají, hmm. tak tam si taky něco říkat. A najednou teďka najednou tam opravdu je, když už tak nějaká diskuze. A je tam pár lidí, kteří zase něco napíšeš a začnou na tebe štěkat, jedovatě a fakt jako urážlivě do tebe začnou jako rejt prostě. A tak to je ale, no. ale to jsou ty největší by sluníčka, víš, jako hmm. že, že, prostě nejsprostější jsou ty, ty se nejvíc vohánějí těma ideálama, mně přijde. Jako, Ž, že, já jsem teďka třeba dával, a co se prostě reálně stalo, že my jsme cestou do školky jsme měli mrtvolu. Mrtvý nahatej chlap ležel ve křoví a děti se na ně koukali. Hmm. A prostě permanentně se tam válejí prostě různý jako, jako existence, i třeba nám před barákem a to. A opravdu tam policajti sbírají i nekční stříkačky. A hlavně to město je tak jako hnusně zubož, jakože to, když jedeš do Německa nebo i do Polska třeba, tak jako říčí, že ty města jsou mnohem líp udržované, že prostě tam někdo poseká trávník. I jako u, i jako Lubeňského mostu. Ja, prostě u Libeňského mostu jsou džungle. To je prostě džungle v to je centrum města do prdele. To v Polsku jako nevidíš tohle, že by prostě uprostřed města, u mostu, kam po kterým denně přejede prostě milion prostě lidí. Bylo prostě džungle a v ní bydleli jako lidi. A kadili tam prostě okolo, já nevím co prostě. Tam prostě ta, ten most je třeba taky na spadnutí, ale tu trávu tam jako posekají, aby tam ta džungle nebyla. A to v Praze, opravdu na malé straně, jsou zákoutí, kde to je opravdu jak za komáru. Tam prostě vohlá, lucerna, rezatá, rozkopaný lavičky, prostě rostou tam při vystrávníků. A tam to je místo, kde prostě 100 metrů od, od nejrušnější turistické třídy je zákoutí. A já jsem to tam dal třeba. A teď mě tam lidi začali nadávat, že je to tam skvělý. A já se to koukal, říkám, ty jim se... Zase, jako... když tohle srovnáš třeba s LA, tak na to jsme ještě jako no, s hodně dobře, dneska, no, jako, ale že jo, s LA dneska, že jo? Hmm. To je jako prostě LA před ale jako je jako bizarní, že to prostě ta malá strana, tam jsou samý ambasády, že by hmm. se, prostě jako hmm. fakt jako výstavní Tam je to jako docela, docela dost... A stejně vidíš, že to město se nestará o veřejný prostranství. A pak se dělá taková ta politika líbivá, jako že pro, pro, ty prostě aktivisty se dělá takový, že takhle nahodíme nějakých pár laviček a zakážeme tři parkovací místa a budeme se jako dělat, že takhle jsme zlepšili těm místním život. Hovno. A místní jsou všichni proti tomu, že? Jako prostě všichni, a a do té skupiny právě spousta mých sousedů tam jako přestala chodit, protože to začalo jako vadit. A takže jako tam vlastně pak najednou zase vznikne taková ta bublinka, že tam všichni plácají po zádech. Ale já s kým se bavím, jako ve svém okolí, tak ty tam říkali, já už tam nechodím, to se nedalo ty keci poslouchat. A te... Jak ty jsi říkal třeba o tom problému, tak my jsme vždycky řešili hlavák, jak vypadá, nebo Václavák, že jo? No, a řešili jsme to s policistou, když jsme natáčeli Černotu a oni nám říkali, že před lety byl přesně také politik, který se to snažil dostat pryč z toho centra. A jediné, co se stalo, tak dobře, dostali z toho centra do nějakých okrajových částí Prahy, jenže tam na to ty policisti nebyli připraveni a najednou tam bylo daleko víc narkomanů, daleko víc bezdomoců, který tam kradli a teď ty policisty tam na, tam na to nebyli připraveni. se tam dojíždět zase. Dojíždět z toho vrátil, takhle, takhle, takže se to zase vrátilo a oni říkají, jo, víme o tom, prostě vypadá to tady blbě. Je to fakt hrozný, že když sem přijede turista, vystoupí na hlavu a vidí tohle. Ale my je tady máme aspoň pod dozorem. Oni tam prostě sedí na těch hlavičkách, vypadá to blbě, ale tam jsou fur policisty, Jak vypadá Vácavák? Na Vácaváku, kolik je policistů? To je jako neuvěřitelné. Mně přijde, že tam je víc policistů než narkomanů, prostitutek a všeho. Ale vyřeším to. No, jako takhle mi to dává smysl. Vypadá to blbě. Samozřejmě, řešení by bylo je dost, tak ne dostat pryč, pomoct těm lidem, aby, aby nebyli v takové situaci, ty samozřejmě, který chtějí si nechat pomoct, je spousta lidí, kteří ani nechtějí, když jsme se s nimi bavili, ale, ale, věřím tomu, že když je dostali do toho okrajového, já nevím, tady na Prahu 10, 11, tak prostě najednou ty policisti tam z toho byli zoufalí. ale Ona... Hele, třeba Giuliani v New Yorku hmm. se tohle podařilo vyřešit. Já jsem zrovna byl, já jsem byl v New Yorku, když, jako když po 11. září, co to je, co to bylo 2001, to je nebo kolika? Mm. To, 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 19 let, ty mm. a tak já jsem fakt byl, jsme zrovna dělali dubbing na Mafii jedničku tam, tak jsem tam letěl jako nahrávat do studia. A to tam byl u Giuliani, a New York byl strašná žumpa předtím. V těch 80. a 90. to bylo strašný peklo. A tam už jako nikdo nedoufal, že to podaří zvrátit. Bajduje ty to tam zase začíná znova, že ty mm. tam ten starosta mm. je úplně šílenec, prostě to je magor totální, to bylo neuvěřitelný. A, a, tak jsem jako přijel a tam byl borec, pro, jako takový hulič, jako trávy, a já jsem taky jen hulil a a tak on jako na letišti mě hned dal jako pitel trávy a prostě a, a, a ty, jako nějaký vychytaný jako metody, že měl třeba kovový cigáro, do kterého si narval trávu chodil jako, že hulí cigára, hulí trávu, že takové věci tak jako po ulici. A ten, a ten, mě, ten mě říkal jako, že je neuvěřitelný, že jako zmizeli všichni bezdomovci. A měl takový konspirační teorie, že ten Julian je někam prostě odvez do nějakých jako táborů prostě a něco. A, ty, a on nikdo nevěděl, co udělal. Hmm. ale oni udělali to, že, že, začali prostě to město opravdu být nekompromisní, měli takovou tu nulovou teranci, říkali, že tady nebude, jakože šli po vlastně drobných zločinech. Hmm. Protože říkali, že když jako vidíš, že někde je rozbitý okno, tak jakomu já, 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 oni to říkají. A když prostě vidíš, že je někde bordel, tak jako ti normální tam dělat další bordel. Hmm. Jo, jo, jo. A oni prostě přesně potom začali jít, že netolerovali nic prostě. A opravdu během pár let to jako město změnil k nepoznání. jakože bylo nejbezpečnější město v Americe a předtím bylo nejhorší město v Americe. A opravdu to zvládnul. Ale potom, samozřejmě, když se to jako spravilo, udělal svou práci, tak zase vyhráli demokrati, protože začali říkat, že je moc brutální a tak. A zase se to začalo odváčet zpátky. Že potom jako. Takže prostě, ale jako, ale jako jde to zjevně. A ne... A jako co s jako, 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 já nejsem žádný prostě sociolog ani prostě jako sociální pracovník, moje žena by the way, jako tohle, na tohle má školu, ale, ale a v, s těma bezdomocema tak jako dělala a já prostě mě jako třeba vadí, že lidi prostě vidějí někde člověka, který tam leží rozplácli a řeknou hmm. si, že to je bezdomoc a nepomůžu mu. Já jsem takhle, to, to mám takovou zkušenost, že jsem byl před Karlovou univerzitou, na, jedničce, že U divadla prostě tam ležel fakt úplně ve, za dne přímo u vchodu Karlovy univerzity, tak borec. A vypadal, že je mrtvej. A borci ho normálně překračovali. A teď já ještě s vyholenou palicí tenkrát se, s bojovým plemenem jsem tam šel, nějaký jako skinhead jsem vypadal. A teď jsem ho tam začal nějak řešit, jako pane, to. No a teď prostě nikdo, nikdo za půl hodiny prostě se tam netá. Tak já jsem ho nějak pro, prokřísil, on byl teda na káry byl, ale nemohl chodit. A, on byl, a byl to nějaký 60 letý děda, tak jsem mu zavolal záchranku, a ty jsem schválně čekal, a policajty, že jo, teda, a ty jsem schválně čekal, jako, jak se k němu budou chovat. A ty se k němu chovali naprosto profi, byli jako fakt v, v pohodě, prostě borci. Dravotníci taky, a to teda nebylo, to jako bych řekl, jako easy. Hmm. A Boris teda fakt byl nějaký, že ho odvezla záchranka, že ty policajti to nevřešili, že je ožrali vodu na záchytku. Byl fakt nějaký, měl kolaps. Tyho. No a za půl hodiny, co tam ležel, rozcapený uprostřed chodníku, tak ho normálně ani ho ty lidi neobcházeli. Takže já nejsem člověk, který by byl, mě ho bylo strašně líto. A já mu říkám, proč vy jako nechodíte já vím, že jsou, žena právě dělala v těch různých jako charitách, na různých stáže. tam chodila. Tak říkal, ty tady máte nějakou tu loď, a tam máte prostě armádu spásy a tohle hmm. a on říkal, no, tam jsou všude schody, já mám v prdeli nohy a tam nemůžu chodit, tak radši jsem na ulici. A teda taky kalí, jo. Že? Jakože tam taky nemůže chodit, protože kalí. Tam se nesmí kalit, jo. Ale, ale jako vlastně mi ho bylo strašně líto, a nevím, co se s tím jako nádělat. dělat. Ale hmm. jako nepřijde mi normální, aby prostě se na Václaváku prodávaly drogy. Jako takováhle situace prostě s těma bezdomovcema, s narkomanama je to jako extrémně složitá a úplně jako neřešitelná. My no. ti vlastně můžeme říct menší případ, kde to šlo. A my jsme byli v romských osadách na východě Slovenska a byli jsme přímo Luník 9, to je sídliště, jestli no. znáš. A tam to vždycky bylo strašný, prostě bordel, drogy, ne, zničený byty. Pak přišel nový starosta, který byl Rom a ten úplně změnil všechno, co se do té doby dělalo, že začal tím, že nejdřív tam udělal osvětlení, aby bylo vidět i v noci, prostě to snížilo kriminalitu. Další věc udělal kamerový systém, potom vyvez ten odpad, ono se to vždycky vyváželo, a jak se to vyvezlo, jak oni začali házet z okna znova odpadky, takže se to tam nakupilo, a jak to vyvez, a byl tam ten kamerový systém, tak on začal koukat na, na ty záběry a řešit každého, kdo něco vyhodil. Okamžitě, jak, jak to vyhodil, tak konec nájemní smlouvy. On koupil i ty byty, protože nějaký byty nebyly města, že je nemohli vyhazovat. Jak to koupil, tak řekl, kdo vyhodí něco, já to uvidím na těch kamerách a okamžitě jdete pryč. A najednou, prostě už je to rok, dva, je to vyvezený. Není tam jediný bordel. Samozřejmě tam, kde to ještě není vyvezli, tam to pořád je, ale jak funguje ten kamerový systém a ten přístup. Oni měli třeba nedoplatky za vodu, mm. tak on zaved, že ne, že se to bude splatit zpětně. Oni mají kreditový systém, že si zaplatí na kartu, kolik, kolik potřebují vody a pak jako takhle čipují. Takže teďka strašně šetří. Prostě najednou to funguje. Ty lidi začali šetřit, protože to mají jenom takhle vyšší. No, ale to, že, že... ale některé ty věci jsou prostě nepopulární. Mm. Že? Plus jako je pravda, ale zase, jaký tady máme trust, jo? prostě že Zase to o těch politikách. Jo. Půlka z nich se slibujou, jako, ale vlastně jsou to idioti a buď to, to a nedokážou a, Anebo prostě slibujou a jenom prostě jako vlastně jim nejde to vyřešit o to, jenom prostě hmm. slibem nezarmoučí. A druhá půlka jako zase to chce razantní řešení, ale taky jsou blbci, kteří jako vlastně nemají to řešení a nejsou schopní ho udělat. A pak jako, jako prostě... Já nevím, no. Jako, když jsme se brali na to prezidenta, jo, tak jako lidi... Z, on byl z Teplice, že Kubera byl. Jo. Tam, tam... Kubera mě přišel jako takový týpek, minimálně ten jeho obraz na venek. Jo? Prostě hmm. jsou lidi z Teplic, který mu nemohli přijít na jméno, to vím jako. Ale jako opakovaně byl neustále volený, takže asi to zase tak hrozný nebylo. A jako to byl přesně ten týpek, který vlastně říkal věci tak tak, jak no robin, to, tak, tak to je. Jako, jak to jako oblíbená hmm. hláška, taková trošku trapná, ale, ale, jako vlastně byl takový, jako, že se moc tím ne nežiníroval. A v tom městě zjevně vládnul se docela dobře, když jako asi šestkrát po sobě byl starosta, žeho, nebo, nebo, co primátor, nebo co on byl. A, jako, a vlastně mně přišlo, že má přesně takový ty jako řešení, které hmm. zjevně fungovaly, protože prostě to jako fungovalo. Myslím, že v Lito myšli to docela dobře byla, nevím, jestli je furt, ale byla docela dobrá radnice, že to město je fakt jako hezký a docela ho tam ty jako borci jako to. Ale prostě je vidět, že ve jako já mám ještě skupinu Facebooku Zlatý český prasičky a, o architektuře, protože to mně přijde, že je další jako úplně otřesná věc této zemi, že prostě hmm. my jako nemáme bohužel vkus. Prostě ty komunisti to z nás jako vymazali. Teď prostě nejsou pozitivní vzory a tam jako dáváme takové věci, jako že prostě Borec má secesní vilu a zazdí půlku v oken i tom To jsem viděl zrovna. To mm. jo, prostě, a to by, by do, já jsem chtěl jednu i takhle koupit ve svém rodném městě, jsem viděl týpka, krát nádherná. Já nevím, co to je, jako to je taková ta uh, horská sece, nebo selská sece, nebo co to je, že takový dřevěný, hmm. jako ty horské chaty, takový vyřezávaný, Evo, to tam jo. u nás stojí ve městě, má to nějaký týpek tyhle Přesně, balkonový, plastákový dveře do toho nazdíl. Ty, ty to dřevo samozřejmě hněje, hmm. ty, jsi do to, ty půlku oken, ale ne půlku oken, jakože každý druhý. On, tam, máš prostě metr, takovýhle okna, jak máte tady vy, že velký metr a půl vysoký okno. On ty okna 70 čísel prostě od zkrátil, zkrátil. Ty vole. A dal tam plastiákový čtvercový okna, do těch se do se Proč ty vole? Proč to neprodá a nekoupí si byt v paneláku, když je debil? Proč to nedá někomu, kdo to? Ale ono komu, jo? Každý Čech ti řekne, to je lepší zbourat, než to opravovat. Hmm. A vůbec nemáme žádnou úctu k tomu, že je něco pěkný hmm. a že to stojí za to, aby to bylo pěkný. A teďka já jsem dával prostě nějaký obrázek, jako nějaký úplně odpůdivý místnosti, kde měl někdo hranatý plastový okna s těma zlatýma mřížkama, prostě plastovou ploucí podlahu, sáděl kartonový zdi, do toho nějaký uh, odpůdivý, že dřevěný žaluzie, který se k tomu Ikeovýmu primitivismu vůbec nehodili. A toto měl jako pískovcový krp, ty vole, jako takový, jakože románský ty vole totální prostě jedna taková, taková, taková blitka, taková blitka dohromady. Prostě úplně jako vezmeš nejvíc si odporující věci a dáš je do jedné místnosti a řekneš si, že to se mi to povedlo. No já jsem to jako napsal. A ty tam bylo spousta lidí, a co ti na tom jako vadí? Říkám, ty vole, všechno mi na tom kurva vadí. To nejhnusnější místnost, jakou jsem vyle za poslední rok viděl, ty vole. A spousta těch lidí jako nechápala, co je na špatně. Jenže problém je, co se tady dneska staví, že jo? Kostky. Prostě jako já prostě opovrhuju moderní protože jsou prostě diletanti, hlupáci, prostě, který jako mají vymitou hlavu ze školy, že nejkrásnější věc je kostka, eventuálně z betonu a ještě skleněná. A když teda jo, jako chceš jako že jsi jako borec, tak to obložíš modřínovými fušničkami. A, nebo plechem, takovým tím zinkovým vl, z, z, po, pokrouceným plechem. A přiznáš jako tu hrubost toho plechu, že je to pokroucený. A ty to, a teď prostě třeba žena koukala, že koukala nějakou chalupu, že bychom si pronajali někde teďka, když prostě vole, epidemie. A našla nějakou nádhernou vesni, jako vesničku na horách, kde všichni borci mají ty chalupy vypiglovaný roubenky, ty vole. A nějaký snobák z Prahy si tam koupil pozemek a že si tam postaví barák. A staví mu to nějaký prostě top architekt. A co pak tam asi tak mezi těma roubenkama myslíte staví, ty vole? Kosku. No ono to je takový, že tam je i možná nějaká šikmá jedna hrana, jo, prostě, ale totální odpůdivou blitku, prostě, která se vůbec nehodí. A teďka on to má super. On bude na tom kopečku koukat na ty roubenky. Ale všichni ty borci z těch roubenek budou koukat na tu jeho hnusnou šedivou sračku. Prostě. A prostě ty si říkáš, proč? proč já, jsem, já, jsem, byl třeba na malý straně přesně barák, někdo rekonstruoval prostě barokní barák. A vlastně docela, tak bylo to ještě rozkopaný, já jsem přemýšlel, abych bych tam koupil byt. A teď tam Borec jako prováděl, vypadal docela rozumně, a teď tam byl takový takový dvůr, a ten dvůr mě vlastně zvedlý patro, že pod tím byla nějaká prostě nějaká, m, užitej prostor nebo něco, a na tom takový domeček, jako vlastně terasa s domečkem, jak někde v Sazínkově, jestli pamatujete ten večerníček, jakože by se ukomíná, takhle byl přilepený jako malý domeček. ty to je super, tak bych jako byt a testu terasu a ten domeček. on říkal, no a víte co? Do toho domečku přijde ještě taková Skleněná koska. A teď já jsem říkal, mám mu říct, že je kreten, tu mám mu facku, ty vole, nebo mám se tvářit, tak už jsem si to nevšiml. Ty, ty máš barokní, nádherný barák, máš tam nádherný barokní, romantický zákoutí prostě. A on mi ještě řekl, no, památkáři nám za to dej pokutu, ale my na to seremí zaplatíme, asi se to tam dáme. A já říkám, ty vole, proč si někdo kupuje barokní barák, když tam chce dát skleněnou, betonovou, funkcionalistickou kosku? Co je na tom pěknýho? Prostě či, co se tím zlepší? Prostě nic. Kup si ty vole na pozemek a tam si stavej kostky prostě do zblbnutí. prostě proč chceš jako likvidovat? Teď na malé straně na Kampě prej, koupili pozemek hmm. vedle toho Sokola a budou tam stavět no moderní barák. Já jsem nepodařil, se mi zatím zjistit, mě někdo říkal, že prej tam je koupený pozemek, že tam budou něco stavět. Sadím se, že to bude zase nějaká hranatá šitka. I ty komunisti, tam je na, na kampě je barák, který komunisti postavili pro Mohoritu nebo pro koho. A měli respekt k té malé straně, že to navenek udělali, že to vypadá jako malostranský barák. Má to pavlače, okna dřevěný a je to vevnitř panelák. No, má tam jsou panelákový podlahy, panelákový dveře, panelákový futra, panelákový patra vysoký a zvenku to vypadá jako malostranský barák. Dneska prostě ambice každého architekta přijít do nějakého hezkého místa a tam si, tam si udělat ten svůj zářez. Nemusíte se mnou souhlasit, já prostě v opravdu moderní architektorou, 90% moderní architektury hluboce povrhu přijeme, že to primitivní, prostě trapná, neoriginální, Hnusná věc. Mně jako. se, jako. docela líbí, když se skombinuje vlastně ta nová architektura s tím starým, že se to zasadí třeba plácnu. Uh, já nevím, jak se jmenuje ta budova na Národní třídě, je tam Drn kafe, jmenuje se to Drn? Ta budova? Ale ten Drn, tak to drn mi přijde, dobře, tam se třeba zachovává že jo, jedna, jop, jedna stěna té historické budovy a pak vnitřek je vlastně tejně nový, si myslím. A ten Drn je fakt jako, že tak to je stavba baroku, hmm, roku, hmm, prostě, hmm. Ba, ba, ba. To se mi jako třeba a, jako líbí. Až ale když, možný. to jako, když jsem viděl ty vizošky, tak jsem říkal, proč prostě ten borec? v nějakém reliefu té ulice postaví takovou jako organickou věc, která vlastně úplně ten jako relief té ulice jako rozhodí, než jako je zvykem. A vlastně ještě druhá věc je, jak dlouho to vydrží. Protože tyhle skleněno betonové experimentální materiály, baráky, prostě, když se o ně nestaráš, tak jsou za, jako za, nějaký pátek jako strašně hnusný. Víš, jako všechny brutalistické budovy, které jako bylo v 60., -kách, 70. -kách, nebo kdy to byl děsnej hit, jako dělá brutalismus, jenže prostě potom ta věc je úplně totálně nepoužitelná, úplně odporná, že jo, začne tam všechno reznout a zanese se to bordelem a nedá se to prakticky udržovat ten barák, protože je prostě divnej. A, a, a jako, takže jako tyhle ty jako moderní věci, to je ještě druhá, co? ty prostě ty barokní, renesanční nebo gotický baráky prostě tady stojí prostě 500 let a prostě furt stojí, furt jsou stejný a furt se s nimi má něco dělat. Zatímco když si necháš udělat jako prostě nějakou skleněnou takovou kravinu, tak ona se ti začne za 30 let rozpadat a, a prostě, a bude to stát strašný prachy. A, a, on se s tím ani nepočítá, že to vydrží díl, mě přijde. Že prostě to je takový, jako, že jo, se, až jsem rozpad, to začne rozpadat, to zbouráme, stavíme jednou kosku. Nebo je co a co říkáš je... třeba na Vitaur, jak je? Tomážo, no, to má, že jo. Já a Kristian tam koupil by myslím, že jsou. Soukup... počkej, to je to jsou. Na, Kráci, na Kráci, takhle to do, do tam... je úplně hyperodporný. Hmm. Jakože ten, Teď ještě teďka si postavili borci, já nevím, si ženty nebo někdo, na Rohanském ostrově, takový tam jsou obdelníky ty vole. A to je tak jako, to nemá vůbec žádný význam. To se někdo udělal kostku a teď si říkal, čím tu svoji kostku jako o zvláštním, tak na ní udělám obří šedočerno-bílý obdelníky, takovou jako hnusnou šachovnici. A ty obdelníky jsou k ničemu, nemá to žádnou funkci, jen taková obrovská hnu... a já kolem toho každý den jezdím. A fakt, se mi ten... to je fakt jeden z nejhnusnějších domů, jaký tady v Praze vzniknul, podle mě. Úplně samoučelná hnusota, prostě. A Hlavně to by ale udělalo pětiletý dítě. To není, jako ještě nejlepší je, že máme v, tě... já... v takovém baráku kancel, že jo? A ten je ještě jeden z těch lepších, teda jo. Ten barák je úplně zfušovaný, nic tam nefunguje. Fouká ti tam v oknámach, chčí je ti tam střechou pravidelně, když zaprší, tak přestanou jezdit na dva měsíce vejtahy, ty vole. Jako prostě... Jako tam u vás, jo? Jo, to úplně zfušovaná prostě věc, mm. ty vole. A teď prostě, když se ště, a, to jsme, a to, je ještě z těch baráků nejlepší v té Praze, co, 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 jako bylo k té dispozici. My jsme byli třeba prostě v Rustonce, jo? A tam prostě to je obrovská nudle. Černá prostě kostka, obrovská, dlouhá. A tam má uprostředka recepci. A teďka, bude, tak jdeme. A šli jsme teďka chodbou 100 metrovou nebo 50 metrovou chodbou. Bez oken, bez ničeho se bílá, chodba. A jdeš prostě 50 metrů, kam? kam jdem? Tak ve sklepě, ty vole. A jdeš k vejtahu. A oni, aby ušetřili za recepce dvě, protože ten barák je dlouhý, tak třeba dvě recepce, tak udělali jednu prostředku a z té recepce prostředkem toho baráku vedou dvě chodby k vejtahu, ke těma dvou jako šachtám těch vejtahů. Kde nic není, tam jsou okna, nic prostě. Chodba holá prostě. To se koukáš, říkáš, co to kou... A když, když, ta chodba má třeba, já nevím, 500 metrů čtverečných, tam by mohly mít nějaký prostory, že jo, vydělávat na tom. A oni to takhle vymysleli, aby ušetřili za toho, co přijde. Já nevím, co, proč. Tak protože... jestli tam možná třeba nejsou za těma jako nějaký technický místnosti. Ne, nej, tohle tohle takový... fakt bylo, to fakt mě přišlo že čistě jenom, že to, Teď prostě, jako, to, to, nedává logiku, ty, ty, stavby jsou fakt jako, když co se dá pokazit na betonový kostce, kterou navíc po té pravze už stavil prostě 50, protože všechno jsou betonové kostky. Všechno se na tom dá pokazit zevně. I na po 50. to, to, zajímavý, to blbě. Prostě, jak jo? ty jsi řešil tu rybářskou restauraci za Karlovým mostem, ty jsi to taky dával no, no. ten příspěvek, že já vím, že oni to dávali, město to nabízelo, kdo tam chce co udělat, ať, ať, něco navrhnou a nic neprošlo. Že jo? A u tebe lidi hlasovali a stejně nejvíc jako tam vyšlo, že restauraci. A já no. si říkám, to tam nikdo hmm. tu restauraci, že by se tam udělal, vždy, tam vždycky Navrlo, bylo... Já jsem dokonce viděl ty, ty konkrétní návrhy, jako no. kolik, kolik to mělo stát a tak jsem viděl, to tam. že tam. A to je zase takový prostě všichni jako galerie, ty vole. Na malé straně galerie, ty vole, tři predele, že prostě. Komunitní centrum. 100 metrů od toho baráku jsou dvě komunitní centra. Jo? prostě, jako teď nějaká bába, prostě, že tam uděláme pro ty narkomany, právě, že tam bylo jako nějaký centrum. Kam ty vole na kampě, kde jsou turisti, ty vole. vedle je mateřská školka. Uděláš centrum pro narkomany v nejdražší části Prahy, který je nejdražší cena pozemku, prostě všeho, největší kulturní jako nějaká přidaná hodnota. A ještě tam jsou vedle děti, tam uděláš centrum pro narkomany. Ty lidi jako nemají vůbec soudnost. To jsou prostě... a navíc jako prostě už vidím narkomany, jak se budou chodit do, prostě na malou stranu, prostě v a stříkačky, prostě jakože že. No, oni tam bohužel na nějaký svůj nevyměňují se. na, na, zej, tam na no prostě, jakože, ne, mně přijde, že jako opravdu to, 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 jako že je to zvláštní, že takových lidí jako ten Kubera jako je tak strašně málo. Přitom jako ty věci, co on jako říká, s ním vlastně každý souhlasí, každý, je to jako bizar, že prostě novotnej třeba, jako já ho fakt nemám rád, ale on dělá úplně banální věci. Hmm. A všichni ho za to zbožňují, protože jako vlastně nikdo jiný ty banální věci neumí udělat. A ty si říkáš, jak je doprdele možný, že nikdo jiný ho nenapadne úplně takováhle banální věc. Jako, že prostě... Že nikdo není tak jako nemá ty koule na to zvednout, to a to sám. Já to že on, prostě on jako... udělá to sám, protože ví, že jako byrokraticky by musel řešit tady nějakou firmu, tohle, tohle, pak by to udělal jako na 30%, tak si to představuje on. Tak on prostě ještě si na tom udělá PR, což je super. A prostě on zvedne to prodělá to sám. No. A ukáže vlastně všem, jako, jak jednoduše to jde. No, ale a, to to, to je o tom, co jsme mluvili na jako dřív, že, prostě, že ty Češi jsou strašně jako ko pasivní konzervy, hmm. že dokud nevidějí, že něco jde, tak to neskusej. A to, já jsem třeba toho příklad, jako, že, že my jsme, já, my jsme, přesně, mě každý říkal, na tebe tak někdo čeká na tom západě jako s těma hrama, jako to víš, že jo, to víš, že ty to tak dokážeš. No tak, tak a podívejte. Jo? A najednou všichni zase dělá hry. Protože prostě, aha, ono to vlastně jde, no tak to jdeme dělat taky, že jo. No ale zase, začali něco kopírovat. Kdyby mě chtěli kopírovat, tak, musí, tak by jim to cvaklo, že já jsem už dvakrát uspěl s něčím, co šlo přesně proti větru, že to nebylo, že jsem nic nekopíroval, a dělal jsem něco, co všichni říkali, že nikdo nebude chtít. Jo, prostě, že to je, když už někoho kopíruješ, tak ho a aspoň jako opravdu dobře. To znamená, a Vávra s něčím uspěl a uspěl s něčím, o čem už všichni říkali, že je to úplná blbost. Asi taky musíme dělat úplnou blbost. Jako. Ne, hmm. ne, že budeme dělat to samé, co Vávra, nebo, nebo něco hmm. prostě. Jo. A tady takhle všichni uvažují. I ty prostě podělaný youtubeři, prostě, co dělají většina z nich? Pranky ty vole, a challenge ty jo, a já ne, a ne, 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 kraviny prostě. Když se kouknou, co máte největší youtuber na světě, tak to udělat taky, že, prostě. hmm strašně neoriginální. No. Jakože prostě, to je zajímavé, že prostě 90 lidí jedině co dělají v životě jako, jako kopírou něco jiného, že vlastně nemají vůbec vlastní, vlastní názor na nic, že jenom kopírou. I to, co si myslejí, vlastně mají z druhé ruky, že to není jejich vlastní myšlenka, že to někde slyšeli a vlastně se jim to líbí, ale není to z jejich hlavy. Uh, proč bydlíš vůbec na Praze 1? Proč Praha 1? Ale... A pořád si v pronájmu nebo už vlastním? <laughs> jsem pořád na nájmu, ale a koupil to, to, jsem si byt a teď ho jako uvádím do, na Praze Uvádím ho do původního stavu po ruským oligarchovi. A je to někdy tam, kde je spoustu mramoru. Mám spoustu zbytečního mramoru. Mám teďka, Takže i zlatý, zlatý, zlatý zlato tam rámečky, ještě nedali, ale ve ne, to tam ještě ne. nedali a mělo tam být. A jako fakt. Umíš si a, představit, že by si žil i jinde, než ale na Praze jako jedna, jesně, nebo v Čechách? Jako jasně, jako mně se v Čechách vlastně, jako přesto, jak tady furt jako hejtu, že tady spoustu věcí špatně, tak mě furt přijde, že tady nejsou tak špatně, jako jsou jako už jinde. Jako. Ale že vlastně ty Češi, to, že jsou taky konzervy vlastně ve spoustě věcech jako na druhou stranu dobrý, jo, že tady nepřebírají tak rychle ty dementní trendy vody nut, jako, že, který pak se ukážou třeba bohužel až pozdě, že to je na hovno. Ale, ale já když jsem, jakžto, tak já jsem z malého města a v Praze teda bydlím už asi 20 let, a když jsem se teda jsem chtěl nastěhovat, tak jsem říkal budu bydlet na Hračanech v nějaký věži. To jsem jako byl můj cíl. A bajdaj jsem i takovou zónu. našel, že tam byla k nájmu. Tak to, Ale to jsem nějak tam nastěhoval. Proto nestěhoval. jsme i navrhovali předtím a potom jsme to téma té prezidentské kandidatury jo? <laughs> No takže jako většinou, když si jako něco řeknu, že udělám, tak to pak jako nějak jako v zkušenosti udělám. No, to je jako pravda teda, že, jakože, teďka když chodíme na hrad s dětma, tak už říkám, děti, a tady budeme jednou bydlet. <laughs> no my jsme, <laughs> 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 je to tak rok zpátky malem pronajali jednu věž na Karové mostě. Hmm. Tam šla pronajmout, akorát tam nebylo nic, tam nebyla elektřina, tam nebyla aho, voda. Aho, Juditina věž, nevěž, no. to byla. A na které straně to je? Na té straně právě na no malý. Na u tebe, u tebe. A tam my jsme tam... pro starou Prahu, ne dole kam, Jo, jo, no, no, přesně, no, to, no, no, no. to je ono. Tak oni se pronajímali. Ne? No, my jsme byli, uh, oni jsou na tým, my jsme byli právě v tom patře, jako ještě pod nima, než se jde po schodech nahoru. Akorát tam nebylo nic, to, vlastně to nešlo nějak využít. Tam nebyla elektřina, tam hmm. nebyla voda, tam prý. Ale to je velká nevýhoda těch starých baráků, no. do cestu, jako, že právě máš jako krásný starý barák, ale když tam jako přijdeš začneš přemýšlet, jak bys s ním jako žil, tak to vlastně nejde. Hmm. A v tom ti ty památkáři strašně házejí klacky pod nohy, ale pak přijde nějaký kreten, začne tam bourat vlastně a dělat tam plastáky a toho jako vlastně nechají, nebo mu to projde. Hmm. My jsme bydleli, a to je taky na žalobu, když to budu říkat konkrétně, jo? <laughs> tak ne nekonkretizuj, no. Hele, bydleli jsme v bytě, na Malostránském náměstí. Uh, od jedny jako celebrity, dá se říct, jako, jako VIP člověka jsem tam měl pronajatý byt. A tam my jsme měli třeba černou původní černou kuchyni, že opravdu jsme měli komoru v tom bytě, kde byly saze prostě z 16. století na stropě. A než nemohlo se to jako přemalovat, památkáři by prudili. Měl jsem původní barokní dlažbu, měl jsem původní barokní dveře s kovanýma klikama. A ten by byl jako super luxusní, jako to paráda. A památkáři prudili do té osoby, co to jako vlastnila, že má špatný odstín dřeva těch dveří. A že nesmí Původní, jo, nebo... no ne, že ona prostě rekon... renovovala ty dveře a hmm. oni prostě říkali, že jsou moc jo. málo hnědý. nebo co. Ona nenatřela je na růžovou, nebo co. Prostě měla hnědý dveře, dřevěný, a oni jako prudili jaký odstín těch dveří. O dvě patra, Jeden z těch lidí, který tohle měli na starosti, tohle tu bozeraci, v městském bytě, který měl doživotně v pronájmu, za to, že ho zrekonstruuje. Pro sebe. Hmm. Si na střeše vybudoval mansardovou střechu, terasu, jacuzzi, rostla mu tam nějaká bříza nebo palmička a pravidelně tam dělal nějaký orgie. To se mu potkával ve Vejtahu. A měli jsme Vejtah, což by the way, taky bylo díky němu, protože prostě jinak se Vejtahy nepovoluje, že to narušuje hmm. rást toho. Takže prostě na jednu stranu s, s borci buzerujou s takovou jako kravinou a na druhou stranu prostě ten borec, který jako vlastně hmm. součástí jako mašinerie má na střeše na malé straně bazén. A vůbec jako kde se bral ty a jezdil měl, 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 měl Ferrari nebo Lambo. Nebo Maserati měl možná nebo co ještě to. Prostě Kdyby to bylo, takhle to měl nás Ferrari, šodí, tak typů pa, pane Janečka. Ne, ne tak ten, to, to, je taky soused, že, ale, ale, jako, ale, prostě uh, ty jako rozumíš, jo? Jako, že, že, tady jako chráníme památky úplně, hmm. úplně, jako brutálně, jako, že prostě ne, až jako extrémně, což mě vlastně zase tak strašně nevadí, protože jsme na druhou stranu strašně hovada, takže ty lidi opravdu jsou schopní jako něco dojebat, hmm. ale za druhou stranu ty pravidla jsou tak debilní, že ty lidi se to snaží vojebat, protože snaží tomu vyhnout ty šikaně. Že jo? Prostě, to je fakt jako tristní, no. jako a, nejoblíbenější obchod je tady IKEA, no, prostě. A já si pak dám fotku prostě svý pracovny, která je prostě naprosto old school, ty od hmm. 19. století prostě. A co jsem si jako udělal, no, jako, že jsem, prostě, jsem, ne, nebylo to, jako jsem, jako, jako jsem přišel do hotového. Pak dám hmm. jako fotku, všichni, že to je nádherný a tohle. A prostě říkám, no a ani to nestálo vlastně víc peněz, než když jsem udělal z té IKEA. Hmm. Jo, prostě to jsem dělal v době, kdy jsem neměl ještě to, co mám. a, a takže jsem prostě jako vlastně šetřil docela. A, takže tak jde, akorát ty lidi nemají zase ten vzor, takže oni vědí, že všichni chodí do IKEA, tak chodí tak všichni do IKEA. A kdyby někdo jim ukázal, že vlastně to nedělá líp, tak by to třeba dělat, a oni prostě netušej. Jako to je, to, je, to je, že ty Češi pořád jsou ještě ve, ve, ve fázi, že se prostě netušej, co vlastně de, všechno jde a, a, nemají rozhled, nebo já nevím. Ale to tak, na to jako mrzí, no? že vlastně všude všechno je strašně hmm. jednoduchý, sterilní, ne, ne, já jsem taky říkal, že Bodec si udělal sádrokartonové obložení prostě v nějaký starých chalupě a Borec. A co jsi tam jako měl dát? Říkám, no ty vole, co tam asi tak kdysi bylo? Kdy pak vymysleli sádro a jak je starý ten barák? Hádejte jako. No to by tam muselo na dřevo, říkám. Hmm. To je jedna možnost, skutečně je dát tam dřevo. Dokonce jsou třeba materiály, které nejsou dřevo a vypadá to jako dřevo. A pořád by to bylo lepší než sádl karton. Jo, prostě, ale nikdo jiný nezná nic jiného než sádl karton, protože to je jednoduchý, že jo? No, a levný, no tak já myslím, že s tímhle můžeme skončit ten hlavní díl. Si <laughs> to bylo trošku negativní, ale zvedneme to v bonusu. Máme Sorry. tady ještě několik otázek, nejenom ještě od nás, ale od našich Patreonů podporovatelů, který se podle mě to je rekord. Tolik otázek na žádného hosta jsme ještě neměli, takže to budeme muset probrat. A uh, myslím si, že ani na něj, ani, ani na něj to otázek nebylo. Takže tobě děkujeme, že jsi k nám dorazil. Bylo to skvělé. Vám děkujeme, že jste so, se na nás. Co so to bylo skvělý To, <laughs> to uvidíme v komentářích. <laughs> já, já, doufám, že jo. Vám děkujeme, že jste se na nás dívali a pokud budete chtít slyšet ještě bonusové otázky v našem bonusu na Patreonu, tak se určitě podívejte tam. Máme tady třeba otázku, jakou, jaký má Dan názor na legalizaci marihuany a třeba do čeho si zainvestoval nějaký akce Tesly nebo kryptoměny, ale to až bonusu, to Dan ještě teďka nezapojí. Tak jo, díky moc. Díky. Mějte Čau. Ciao. Čau. Jaký máš názor na legalizaci marihuany? Já jsem dřív hulil, v zásadě volným pádem letí kilometr dolů, ty a tam jako to nějak začnou pomalu brzdit a teď jako, když to jako dosedne, tak to pak ještě jako vyletí 10 metrů ze zpátky, jako to takový, na tyhle, no. jak se to napruží. A on a to říkal, a říkal, říkal ty to je nejlepší věc od vynálezu prostě sexu, ty A jako jste úplně všichni debilní, že to nechápete, ty To my jsme se jednou zasekli na chvíli, teda jenom ve výtahu tady, který jezdí tady z národní třídy, takový ten, ten pro ty handicapovaný, aby vyjeli z metra. paměti jsem často za idiota, protože prostě něco někdo řekne někde a za půl roku to na mě vytáhne, já si to nepamatuju, tivo. A teď jako často to může být i tím, že jsem třeba nedával pozor, a je to fakt moje chyba, ale to se těžko u, borce s Alzheimerem takhle se to blb, blb, bl, jako rozeznává, kdy jako to je prostě jeho chyba, kdy to je prostě jenom ztráta paměti. Já to je ještě poslední dotaz. No, tak, tak to už rychle, to už, rychle, to už rychle, rychle, rychle. Co plánujete za novou hru?